MND, Moravské naftové doly, vás vítají na podzimní plynárenské konferenci. Aktivity skupiny MND navazují na více než 100letou tradici těžby plynu a ropy u nás. S těžbou plynu se začalo v České republice kolem roku 1910, kdy kbelský občan objevil na svém pozemku hořlavé plyny. O 9 let později již vzniká na starém toku řeky Moravy první průzkumný vrt, který dosahuje hloubky 217 metrů. V poválečném období dochází u nás ke sjednocení všech existujících ropných rafinerií a vrtů. Moravské naftové doly vznikají v roce 1969. V roce 1982 vyvrtali MND v obci Jablůnka doposud nejhlubší vrt u nás, a to do hloubky 6502 metrů. Od 90. let MND postupně vytvářejí skupinu společností se širokým záběrem činností od průzkumu ložisek po jejich navrtání, těžbu, skladování plynu a obchod. Od roku 2014 nabízejí energie napřímo odběratelům z řad domácností a dnes dodávají energie více než 250 000 zákazníků. MND své aktivity dále rozvíjejí o využití nových technologií. U vytěžených vrtů mapujeme potenciál ve vztahu k využití geotermální energie. Prověřujeme možnosti výroby zeleného vodíku v našich provozech. Rozšiřujeme naše energetické zdroje o slunce a vítr. Připravujeme ukládání CO2 do horninových struktur. V Anglii se podílíme na budování výkonné geotermální elektrárny pro botanickou zahradu. MND. Energie pro dnešek a budoucí generace. Net4Gas je silná a stabilní společnost. Garantuje efektivní, bezpečnou a spolehlivou přepravu zemního plynu. Zaměstnává více než 500 zaměstnanců. Net4Gas je součástí strategické energetické infrastruktury České republiky. Významně přispívá k posílení energetické bezpečnosti a spolehlivosti dodávek zemního plynu nejen v České republice, ale v celém středoevropském regionu. Net4Gas je výlučným provozovatelem přepravní soustavy v České republice. Zabezpečuje mezinárodní tranzit a vnitrostátní přepravu. Ročně přepraví okolo 45 miliard metrů krychlových zemního plynu. Zákazníkům poskytuje spolehlivé a bezpečné přepravní služby 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Net4Gas disponuje sítí plynovodů v délce přes 3800 km. Energetické trhy propojuje už od roku 1971. Přepravní soustavu neustále modernizuje a aktivně se podílí na vytváření budoucího modelu evropského trhu s plynem.
Net4Gas patří k nejvýznamnějším energetickým investorům v České republice. Projekt plynovodu Gazela v hodnotě 10 miliard korun byl jedním z nejrozsáhlejších investičních projektů v České republice za posledních 30 let. Díky společnosti Net4Gas patří Česká republika mezi klíčové země, které se podílejí na zajištění energetické bezpečnosti Evropské unie. Net4Gas je odpovědným a seriózním partnerem. Jako dobrý soused dlouhodobě přispívá k rozvoji lokalit, ve kterých působí. Podporuje vysokou kvalitu výuky a vzdělávání, pomáhá zlepšovat sociální vazby a kvalitu života. Společnost Net4Gas je v České republice jedním z největších firemních dárců v oblasti ochrany přírody. Net4Gas jako významný středoevropský provozovatel přepravní soustavy bude hrát aktivní roli při propojování a integraci evropských trhů s plynem ve prospěch českých i ostatních evropských plynárenských zákazníků. Net4Gas. Connecting Markets. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Je mi velkou ctí a potěšením přivítat vás na slavnostním zahájení 28. ročníku Podzimní plynárenské konference, kterou jako tradičně pořádá Český plynárenský svaz. Mé jméno je Martin Slabý, jsem předsedou Rady Českého plynárenského svazu a budu vás mimo jiné provázet i druhým blokem naší konference. To první, co bych rád udělal, je poděkování. Chci poděkovat vám všem, kteří se téhleté naší velké akce zúčastníte. Zejména chci poděkovat přednášejícím za jejich aktivní účast, za jejich přípravu a musím vyzdvihnout i poděkování našim zahraničním účastníkům, kdy v tom prvním bloku budeme mít skutečně hvězdnou sestavu z výkonných ředitelů Eurogazu, Gas Infrastructure Europe, Markogazu, Ensogu, z Evropské komise. Tato konference, tahle první část konference se bude hrávat v anglickém jazyce a bude překládána. Rozhodně musím také poděkovat partnerům. Generálnímu partnerovi Moravským naftovým dolům a hlavním partnerům firmám Net4Gas, Gaznet, Pražská plynárenská distribuce a EGD. Také bych chtěl poděkovat všem mediálním partnerům. Konference se podruhé koná online. My jsme o tom, zda bude online nebo osobně, museli rozhodnout už před Vánoci roku 2021, když jsme ještě jednou nohou stáli v covidu a druhou právě probíhajícím režimu dodavatele poslední instance po pádu Bohemia Energy. Pevně věřím, že příště už se setkáme osobně a moc se na to těším, protože to osobní setkávání má nenahraditelnou přidanou hodnotu. Evropská unie, ale řekl bych spíš všechny evropské státy, průmysl, občané, plynárenství prožívají těžké časy. Geopolitická krize nás zasáhla v té možná nejcitlivější fázi transformace a jistě to nebylo náhodou. Už v zimě letošního roku jsme museli dát konferenci téma, název, nadpis. A rozhodli jsme se použít plynárenství v kontextu doby a to rozhodnutí bylo správné, protože doba od zimy letošního roku je natolik překotná, že každé téma, které je aktuální dnes, může být už zítra překonané.
Proto i ta témata, která tady dnes probíráme, budou opravdu reagovat na aktuální vývoj té situace na energetickém trhu, situace, která nás všechny tak pálí. Těmi nejdůležitějšími tématy, které si musíme probrat, tak je diverzifikace. Diverzifikace zdrojů zcela určitě. Soběstačnost, jak udělat Evropu co nejvíce soběstačnou. Jak to udělat udržitelně, aby to jak lidé, tak průmysl přežili ve zdraví. A samozřejmě nemůžeme opominout téma dekarbonizace, které před náma leží a které je velkým úkolem do budoucna. Je příznačné, že právě soběstačnost a diverzifikace právě s tématem dekarbonizace jde velký kus cesty společně. V dnešním programu budeme mluvit o tématech, která se skutečně s těmi otázkami dnešní doby potkávají. Začneme evropskou energetickou politikou. To je právě ta mezinárodní část, která bude vedena v anglickém jazyce. Určitě přijde na řadu téma Repower Europe. Budeme se bavit o gas package, tedy plynárenském balíčku. Nemůžeme nezmínit Safe Gas for Safe Winter, to je to evropské opatření úspor, které by nám mělo pomoci překlenout nadstávající zimu. V druhém tématu bezpečnost a spolehlivost dodávek zemního plynu. Zde budeme hlavně se bavit o bezpečnosti a spolehlivosti dodávky do středoevropského regionu, do České republiky. Velmi jsem zvědavý na téma metamorfózy obchodu s plynem. Jsme svědkem selhání trhu nebo naopak potvrzením jeho fungování? To je téma, které dnes rezonuje na všech setkáních, kterých se účastním. Zítra potom si máme pokusit odpovědět na otázky, jestli je plyn perspektivním palivem nejen pro domácnosti, jestli je vodík tím pravým mostem k soběstačnosti a nízkouhlíkové budoucnosti. Budeme se bavit o tom, co udělat pro akceleraci výroby biometanu jako významného domácího zdroje energetického plynu. Naše konference patrně otázky tady a teď nevyřeší. Určitě nám ale pomůže utřídit si myšlenky, zaujmout pak racionální stanoviska v diskuzi domácí i evropské. V lepším případě je pak i aktivně prosazovat. Potenciál konference je v tomhle ohledu značný. Máme více než 600 přihlášených, kteří budou s námi sledovat program konference a právě těchto 600 přihlášených, ať už jsou to technici, odborníci, lidé ze státní správy, veřejnost, možná i laická, si spolu s námi ty myšlenky budou tříbit. Závěrem tedy mi dovolte ještě jednou poděkovat vám všem za přízeň, přednášejícím za přípravu aktivní účast a pořadatelům za čas a úsilí, které přípravě věnovali. A teď už jen popřeju 28. ročníku Pražské podzimní plynárenské konference mnoho zdaru a předám slovo Lukáši Pokrupovi, výkonnému řediteli MND Energie AS, jako generálnímu partnerovi konference. Lukáši, máte slovo. Martine, děkuju. Vážené dámy, vážení přátelé, vážení pánové, dovolte i mě vás přivítat na podzimní plynárenské konferenci jménem MND Group, generálního partnera. Téma energií v současné době hýbe světem nejen odborným, ale i veřejným. Proto jsou diskuze nad nimi právě v těchto dnech naprosto zásadní. A já jsem rád, že MND je generálním partnerem plynárenské konference právě v době, kdy ten trh se opravdu mění a nevíme dne, ani hodiny, ani zítřka, jakým způsobem ten trh, kam se dostane. A já jsem si jistý, že právě podpora jakékoliv odborné debaty o aktuální situaci na energetickém trhu je zcela na místě. Dovolte mi pár slov představení činností naší skupiny MND Group. Letošní ročník plynárenské konference nese název Plynárenství v kontextu doby. Jsem přesvědčen, že plyn má u nás nejen svou historii, ale i svou budoucnost. Na více než 100letou tradici těžby plynu v MND navazujeme a pokračujeme průzkumu a následně těžbě plynových ložisek na Moravě na více než 2000 km čtverečních.
Rozsah naší činnosti v rámci M&D Group je dnes ale podstatně širší. M&D je unikátní tím, že zahrnujeme činnosti od těžby po dodávky energií koncovým zákazníkům. Ročně realizujeme 4 až 5 průzkumných vrtů do hloubek 1500 až 3500 metrů. V roce 2021 jsme vytěžili v České republice 90 000 metrů krychlových ropy a 89 milionů krychlových plynů. Aktuální denní těžba se pohybuje kolem 270 metrů krychlových ropy a 270 000 krychlových metrů plynu. Dovolím se zmínit i naše aktivity na Ukrajině. Málo kdo ví, že těžíme právě i na Ukrajině a v roce 2021 jsme vytěžili 110 milionů krychlových metrů plynu právě na Ukrajině a dnes denní těžba se pohybuje okolo 340 000 metrů krychlových plynů i zde. V rámci skupiny pomáháme i energetické soběstačnosti a stabilitě České republiky vlastními podzemními zásobníky. Jejich celková kapacita je 320 milionů metrů krychlových, což si možná dokážeme přeložit, že bychom dokázali obsloužit až 340 000 domácností v České republice po dobu 1 roku se spotřebou 10 MWh. A to není málo. Na těžební část navazujeme tím, že M&D patří k významným obchodníkům s energiemi. A to nám přispívá do celkového obratu skupiny více než 118 miliard korun. Logickým vyústěním našich aktivit je nabídka plynu a elektřiny českým domácnostem, v rámci které se zakládáme na dobré zákaznické zkušenosti a zde si troufám říci, že jsme lídrem v oblasti zákaznické péče právě domácnostem. Co říci závěrem? Logicky věřím, že plyn je energií pro dnešek i budoucí generace. A já se velmi těším na debaty, které zde 2 dny budou dneska tady s námi a posunou ty naše myšlenkové pochody zase o kousíček a se o krok dál. Takže užijte si 2 dny plynárenské konference. Děkuji za pozornost. Díky. MND, Moravské naftové doly, vás vítají na podzimní plynárenské konferenci. Aktivity skupiny MND navazují na více než 100letou tradici těžby plynu a ropy u nás. S těžbou plynu se začalo v České republice kolem roku 1910, kdy kbelský občan objevil na svém pozemku hořlavé plyny. O 9 let později již vzniká na starém toku řeky Moravy první průzkumný vrt, který dosahuje hloubky 217 metrů. V poválečném období dochází u nás ke sjednocení všech existujících ropných rafinerií a vrtů. Moravské naftové doly vznikají v roce 1969. V roce 1982 vyvrtali MND v obci Jablůnka doposud nejhlubší vrt u nás, a to do hloubky 6502 metrů. Od 90. let MND postupně vytvářejí skupinu společností se širokým záběrem činností od průzkumu ložisek po jejich navrtání, těžbu, skladování plynu a obchod. Od roku 2014 nabízejí energie napřímo odběratelům z řad domácností a dnes dodávají energie více než 250 000 zákazníků. MND své aktivity dále rozvíjejí o využití nových technologií. U vytěžených vrtů mapujeme potenciál ve vztahu k využití geotermální energie. Prověřujeme možnosti výroby zeleného vodíku v našich provozech. Rozšiřujeme naše energetické zdroje o slunce a vítr. Připravujeme ukládání CO2 do horninových struktur. V Anglii se podílíme na budování výkonné geotermální elektrárny pro botanickou zahradu. MND. Energie pro dnešek a budoucí generace.
Net4Gas je silná a stabilní společnost. Garantuje efektivní, bezpečnou a spolehlivou přepravu zemního plynu. Zaměstnává více než 500 zaměstnanců. Net4Gas je součástí strategické energetické infrastruktury České republiky. Významně přispívá k posílení energetické bezpečnosti a spolehlivosti dodávek zemního plynu nejen v České republice, ale v celém středoevropském regionu. Net4Gas je výlučným provozovatelem přepravní soustavy v České republice. Zabezpečuje mezinárodní tranzit a vnitrostátní přepravu. Ročně přepraví okolo 45 miliard metrů krychlových zemního plynu. Zákazníkům poskytuje spolehlivé a bezpečné přepravní služby 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Net4Gas disponuje sítí plynovodů v délce přes 3800 kilometrů. Energetické trhy propojuje už od roku 1971. Přepravní soustavu neustále modernizuje a aktivně se podílí na vytváření budoucího modelu evropského trhu s plynem. Net4Gas patří k nejvýznamnějším energetickým investorům v České republice. Projekt plynovodu Gazela v hodnotě 10 miliard korun byl jedním z nejrozsáhlejších investičních projektů v České republice za posledních 30 let. Díky společnosti Net4Gas patří Česká republika mezi klíčové země, které se podílejí na zajištění energetické bezpečnosti Evropské unie. Net4Gas je odpovědným a seriózním partnerem. Jako dobrý soused dlouhodobě přispívá k rozvoji lokalit, ve kterých působí. Podporuje vysokou kvalitu výuky a vzdělávání, pomáhá zlepšovat sociální vazby a kvalitu života. Společnost Net4Gas je v České republice jedním z největších firemních dárců v oblasti ochrany přírody. Net4Gas jako významný středoevropský provozovatel přepravní soustavy bude hrát aktivní roli při propojování a integraci evropských trhů s plynem ve prospěch českých i ostatních evropských plynárenských zákazníků. Net4Gas. Connecting Markets. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte i mě, abych vás přivítala při zahájení podzimní plynárenské konference. Já, i když tenhle panel bude v angličtině, tak si dovolím začít v českém jazyce. Omlouvám se tímto našim drahým hostům ze zahraničí. Pár organizačních pokynů. Konferenci jako takovou můžete sledovat na YouTube kanálu Českého plynárenského svazu, a to nejenom dneska, ale i v následujících dnech. To znamená, pokud vám nějaký z bloků vypadne, tak o nic nepřijdete. Následně budou jednotlivé bloky k dispozici opět na YouTube kanálu Českého plynárenského svazu, případně na micrositě Českého plynárenského svazu, který se věnuje podzimní plynárenské konference ppk.cga.cz. Na slidech najdete i fotky následně z konference a některé zajímavé přednášky, které tady uslyšíte v průběhu těch 2 dní a intenzivních diskuzí. Důležité je, že ta konference je míněna především pro vás a proto je hrozně důležité, abyste se do ní zapojili. Budeme hrozně rádi, pokud budeme moct odpovídat na dotazy, které vás doopravdy zajímají, a proto je důležité, abyste využívali nástroj, který jste už byli zvyklí využívat ze všech našich předcházejících konferencí, a to je Slido. Ten důležitý hashtag je PPK, případně QR kód se zobrazuje i dole. Takže určitě budeme hrozně rádi, pokud se zapojíte do samotné konference jako účastníci prostřednictvím samotných dotazů. And now, if you allow me, I will switch into English and let me welcome our really guests that we are extremely honored that are participating today at our event. We have representatives
of the key umbrella energy-related organizations in Brussels that really are extremely busy in these days, not only in shaping the future of the gas in Europe, but also trying to provide safe deliveries of gas for the upcoming 2-3 heating seasons. So as they are extremely busy, I'm so thankful to all of them that they accepted our invitations, and today they will give us their feedback. I think it is to the benefit of all of us that we can discuss with people that are either drafting the legislations or are somehow taking notes and clues how to fine-tune the legislation itself. So let me introduce you all the panelists. I will take it in the alphabetical order. The first of them is Bojana Achowski, who is Secretary General of Gas Infrastructure Europe. Then we have Liam Nolan, who is the president of Marco Gas. Piotr Krush, Director General of ENTSO-G. Then we have representatives of European Commission, Katerina Sikov-Magny, who is Director for Green Transformation and Integration of Energy Systems. Welcome, Katerina. And last but not least, we have James Watson, Secretary General of Eurogas. Welcome, all of you. I'm really sorry that you could not be here in Prague with us today. I hope you had a slightly better weather in Brussels than we have here in Prague. But despite the bad weather, we have at least time and opportunity to concentrate on the future of gaseous solutions. At the beginning of the conference, when we prepared the program, we were all hoping to discuss the future, long-term future of gas ahead of us. We were focusing on hydrogen, on biomethane, how to prepare the grids. But I understand that the majority of now is consumed with the current issues, the legislation that's been drafted and adopted in terms, dates that we have never seen before. And I have to congratulate all of you that you are really doing a great job in providing safe gaseous supplies to all of us in the upcoming weeks and months. And I think that is also one of the reasons that the markets are still as functioning as they are, and that we can still light, we can heat our homes, and hope it's going to stay like that for the end of the season and for the future. So I'm not important. You are the ones that are really important and have great information to all of us. So in order not to lose, to waste the time, I would pass the floor already to Bojana Achowski to present the stance of Gas Infrastructure Europe, not only to the issues that we are all discussing from early morning till late night, like saving the gas, probably joint gas purchases, probably price regulations that's ahead of us, but also having or giving us a longer-term vision, what comes next. Not only this and upcoming season, but how to prepare for the longer-term future of the gaseous solutions, as gas is supposed to stay for us with Europe for several decades. So, Bojana, the floor is yours. Thank you very much for inviting us today. So the recent events that we are having have led us really to reshuffle the way we manage our business. And this is the way that we have been working on a new time frame that presents how the gas industry will help to overcome the winter that is ahead of us, and also the next winters. And when beyond towards the establishment of a climate neutral and, of course, very much secure economy. I'm representing Gas Infrastructure Europe. We're an association with 70 members, 27 different countries, and we, of course, represent the pipelines, the underground storages around Europe, and also the European LNG terminals. Today we realize, let's say, the security of energy supply is really like oxygen. You don't realize it until you don't need it when it's gone, right? And that's what Europe, its energy diplomacy should be all about, because boosting the European autonomy, it needs to be relied with a mix of local energy production, preferably, but not exclusively renewable, a different variety of sources, high diversity of energy carriers, different origins, of course, different rules, and solid governance for the imports that we are having.
because Europe has very much focused mainly on ruling the internal market, but has mostly abandoned international trade. And this is something that needs to be changed. Our gas infrastructure operators have what it takes to support that. Now, looking ahead, indeed, the plan is to decarbonize those parts of the economy which is very difficult to be electrified. And so the growing demand, let's say, for renewable and low carbon gases means we will need to import, we need to transport, we need to store and export large volumes of gases in a very different variety of different forms. Within and outside Europe, of course, this is what we've seen. And the good news is that we can do that. And the time frame that everybody is talking about now is really the short, the midterm, and the long term. So I will start, of course, with the short term, which means until and after this winter. So overcoming, let's say, the current energy crisis keeps us awake the night. Let's say those are the most important things that all the European citizens would like to find an answer. So for us, the three most important fixes that we need to talk about today on the short perspective is really to start with the fact that we need to have a find new alternatives for the gas sources. That could be done via imports of LNG from US, from Qatar, or LNG off-takers with extra LNG in their portfolio via pipeline from Azerbaijan, for Algeria, or to increase the domestic production of natural, of renewable, and also low-carbon gas. So the LNG terminals that are working with us are already enhancing such kind of options on increasing the import capacity for the coming winter at places, let's say, where it can serve the wider European market. The second thing which is important is that we really need to secure the gas stocks. So last year we have showed really the crucial role of the underground gas storage when we talk about balancing the supply and the demand that we are having in Europe. We need, of course, enough capacity, enough gas in stock ahead of the winter, but also this is something important to secure the routes, to fill them and to use them when it's needed, because we should not forget, of course, that the storage is that provides the half of the European supplies of when we have a cold winter day. And the third important thing when we talk about the short-term perspective, we know that the European gas mix moves away from Russian gas. And so the infrastructure operators very much needs to change, let's say, the flow patterns from the traditional import and the transport routes. Our good colleagues from ENSOC will bring this data, and the individual TSO will very much adapt the commercial offers and operations to change these flow patterns. And this is really a massive, massive effort, because to peak from tens and tens of gigawatts to be rerouted in a very short time frame it's a very big challenge. It's a challenge which also illustrates the very big and impressive capabilities of gas as an energy carrier. And basically, there's no other carrier that can transport such vast amounts of swiftly from A to B, but then also to Z. When we talk about the medium term should be 23, 25. We need to approve the current situation with the small investments which are needed. And here, the two things we need to understand and to concentrate is that in Europe, we need to benefit from the additional gas. We need to amend the existing and to build additional gas infrastructure that, of course, also should be ready to fulfill the decarbonization fields and also to ensure the well-interconnected and integrated European gas market. We see today that the big problems are between Eastern, Western Europe, and the Digo now towards Southeastern Europe, because the Russian gas flows from east to west, where Norwegian delivers to, and LNG are coming inland. And then in the south, you have North African gas that comes in, that it's mainly the LNG terminals are situated there, where you have the Iberian Peninsula. So the missing links, it's in the middle of Europe. That this is where we are going to have a kind of a support, and you have definitely some of the bottlenecks. So in general, basically the landlocked
countries don't have the sufficient connections to the LNG ports to replay the pipeline supplies. And this is important to understand for the investments which are needed. The second thing, when we talk about the midterm perspective, is that we need to accelerate the decarbonization with biomethane and hydrogen production indeed. So the massive ramp that we see on biogas means that the substantial investments are also needed. The substantial investments also need a long-term perspective. And this is where, let's say, the policy needs to leave a little bit of a room, also in the long term, for biomethane, for enhanced methane infrastructures that we are having. And to help really to speed up the uptake of the hydrogen, the gas infrastructure operators, we really need to adapt the assets that we are having. And this is the European hydrogen backbone where there is coming in. The vision that all these companies are having from 28 countries is to plan to build 28,000 kilometers of hydrogen pipelines by 2030, and then to double it by 2040. But the numbers for hydrogen are also important to take a look, because the future hydrogen infrastructure will be mixed of 60% repurposed of our already existing infrastructure. And then there are the 40% of new hydrogen pipelines. Of course, that will have their costs, is between 80 to 150 billion euros by 2040. And this, of course, have a large reflects the uncertainties of the compensation of the costs. But the repurposing, which is very important here, of the existing gas infrastructure will very much save up to 90% of the costs of building, let's say, a new hydrogen infrastructure. So to put this in a perspective, it's just to give you an example, because a single hydrogen pipeline can transport 10 to 20 times more energy than an electricity cable, based on the same level of investments. Third thing, which is very important, is the long-term perspective that we should have after 2025. And we need to design, let's say, a new gas supply framework for the energy transition. A couple of important things here when we talk about the long-term perspective. For sure, we need to secure a new LNG for Europe, because after 2025, new future-ready LNG terminals are coming online. So additional production is needed, and Europe can only secure that with long-term contracts with key producing countries. And there's no way around that, because the imports for liquid hydrogen for these LNG terminals will be necessary to complement the domestic hydrogen production in a similar way as the natural gas imports we are having today. We can indeed import hydrogen via liquid hydrogen, ammonia, e-methane. And if you really want to recognize which gas, which imports is coming from where and outside Europe, here that we need to emphasize that the international system of guarantees of origin and certificates, which will, let's say, be able to capture the carbon footprint, the different LNG sources, and has to create a market-based solution creation. We also need to foster the renewable outside Europe. As we mentioned, this renewable perspective is very important in long term. So the neighboring countries that we are having, the potential partners around the world, we need to have them on board at early stage when we talk about the uptake of hydrogen. So here we should think about acceleration of the European Mediterranean Energy Cooperation, more concretely with MICREP region. For example, the third important thing in the long-term perspective is that we, as gas infrastructure operators, should continue to complement the European hydrogen backbone and to make room for additional renewable and also for low carbon gases. For that, we'll also need to build, let's say, completely new import routes. So all these European hydrogen backbones that we are having, for example, Spain, for example, France, for example, Germany. And I think these 3 points should be very further developed. So when we're talking about all this perspective, midterm, short-term, long-term, improving the gas market framework in such perspective is really, really important, and it's a top priority. On the same time, talking about security of supply and enhancing the decarbonization.
So the development of the hydrogen economy, when we talk about decarbonization, is very important, and it's a key. And our infrastructure indeed will be a backbone of this new ecosystem. So to finalize, what we would like to mention today is to focus on a couple of important points when we talk about the political will, which is very important when we talk about, let's say, boosting all this hydrogen economy, and also the proper regulatory framework that we should keep in mind. So I will start first with the synergies. The synergies has to be exploited. Indeed, the good news is that we, as an existing tool that we are already there for natural gas, can become hydrogen ready. So you need to have a guarantee, a level playing field across the different member states, and then the free vertical unbundling models should be very much extended to hydrogen network operators. So we think in this perspective that legal horizontal unbundling should be removed, and the unbundling of accounts needs to ensure sufficient transparency between the TSOs and also the hydrogen, let's say, operators that we will see in future. The second thing is the value chain approach. The development of the hydrogen economy will bring along, let's say, the whole value chain. And here what we would like to emphasize is that we need to have a very clear establishment of some of the definitions. For example, what is very important for us as an operators is basically that hydrogen storage facility should refer to large facilities, so except facilities receiving only minor amounts of hydrogen blending. The second thing, which is a key, is that the hydrogen terminal should include not only liquefied hydrogen and ammonia, but also should be extended to other hydrogen carriers, such as methanol and the different solutions. The third thing is that investments, of course, financial rules and tariffs designs must be very much looked at. They should provide a possibility and enable investments to guarantee a cost-efficient development of hydrogen infrastructure, because investors seek certainty. This is very important for them, the very proper signals we will give here. And the member states should be also have the option to allow the financial transfers between regulated services within, let's say, this gas and hydrogen. And the last thing I would like to emphasize here on the regulatory perspective that is needed to boost this hydrogen market is the integrated planning. And this is something that has to be enforced, right? Because the sector integration will make it easier for all of us to optimize and to also support, modernize the energy system that we are having now. Because we need to have a proper investment in hydrogen that will be made within a long-term perspective in the terms of the future demand, let's say. And all the operators, being storage, LNG, TSOs, should become obligatory participants in this planning process. So these are the concepts that I really wanted to bring forward today. Indeed, in the perspective of security of supply, we are very much focusing on the short term, for example, but the medium, long term, and the very proper political will and regulatory development in these perspectives are important. And at the end of the day, if everything is done right, this energy crisis could be really an accelerator, let's say, for the wind, for the solar electricity, for biomethane, for hydrogen. So in this perspective, this crisis that we're seeing right now could be a catalyst for our continent, let's say, to reach all these long-term climate goals that we are having ahead of that. And I'm quite sure about that. But in the meantime, we as the infrastructure operators, we are very much happy to support and committed to support Europe with the data that we are having and with all our expertise. Thank you very much. Thank you very much, Bojana. You just reminded me of one thing. When I entered the gas business, after years with state administration and electricity business, everybody was curious why I'm going to that boring sector. And as you said, all the challenges that are ahead of us, not only short term, but also in the medium term and long term, and how holistic
all the challenges are interlinked, definitely gas is not a boring business, not at all. I think that we would love to be bored at least for 2 days to somehow overcome the sleeping gap. But never mind. I think it's extremely important, and I have to echo what you said about the challenges that are ahead of us in Central and Eastern Europe, in landlocked countries, where the challenges of substituting Russian gas inflows are extremely challenging, not only in the actual volumes, but especially in really overcoming the infrastructural bottlenecks that are still there in Europe and we did not address in the past because there was a specific mindset. So definitely this is important, but I also would like to echo what you said, that despite we face a really severe security challenge, how to really provide molecules of natural gas to our homes for the upcoming weeks, months, and years, we should not somehow forget about the longer-term vision. And if we want to prepare for a longer-term decarbonization vision for the gaseous solutions in Europe, we have to start now. The time is now, and that's why I'm extremely happy that we have Liam Noah with us, who is representing the most relevant institution, I would say, in Europe that is responsible for the gas codes and standards, and he and his colleagues are going to provide for our safety in the upcoming years. So definitely this is one of the questions I would have for Noah, what to do, how to prepare, and what are the homeworks ahead of all of us to provide for the safe future and longer-term future of gaseous solutions in Europe. The floor is yours. Oh, Liam, sorry. Can you hear us? Sorry. Yes, thank you very much. Thank you very much. You have the slides, if I'm correct. I have. Thank you very much. So I'm going to just share them now. It works. So, thank you very much. Okay, it's a great pleasure to be speaking at the conference here today, particularly, in the circumstance when the Czech Republic is holding the presidency of the EU Council at the moment. It's a very welcome to be speaking with you all today. So, as Lanka just said, I'm with Marco Gas, Liam Nolan, President of Marco Gas, and in today's presentation, I'm going to give a summary of just a little bit about Marco Gas itself, talk about Repower EU, the European Commission's plan to deal with the after effects of the invasion of Ukraine by Russia, and also talk about the decarbonisation, the hydrogen gas package, and also an area then to focus on, which is a particularly important topic for the European gas industry, and that's in relation to methane emission regulations, and then just pull that together in some conclusions. So just a little bit quickly about Marco Gas. Marco Gas is a technical association of the European gas industry. We have 28 members across 20 different countries, made up of national gas associations and European associations and other organizations that are interested in the natural gas and renewable gas industry. The organization was founded in 1968, so it's even older than I am, and will be celebrating its 55th anniversary next year. We have a number of working groups and standing committees focusing on gas utilization, on gas infrastructure, and an important area of sustainability. We also, in the recent years, have been focusing on what we call new gases, so biomethane, hydrogen, synthetic natural gas. And we've also recently set up a working group in relation to sector integration. So we have, I'll invite you to visit our website, where we have a knowledge hub with a number of technical publications there for people to view.
So, and just the slide is just to give some of the organizations that we're working closely with at the moment. And as we said earlier, it is a very busy time for the gas industry, and all these organizations are fully engaged in the future of the gas industry. So just initially, just talk a little bit about Repower EU. So within the plan, there's 35 billion cubic meters of biomethane is projected by 2030. Also plans to much increase the hydrogen output from including 10 billion cubic meters of hydrogen from domestic sources here in Europe, and an additional import of another 10 billion cubic meters. And Marco Gas fully supports these measures that the European Commission is taking to reduce our dependency on Russian gas imports. And already these targets, in terms of renewables, increased from 40% renewables in the Fit for 55 package up to a headline figure of 45%. And this situation, even before, was challenging in terms of the targets under Fit for 55, but even more challenging now when you've added the urgency and of the Ukraine situation on top of the urgency of the climate needs of the planet. So speeding up this transition is going to mean stimulating more investment and more activity in our efforts to make sure this transition happens. But it's not going to happen in one winter or not even 2 winters. This is going to take a while to do in terms of the renewable side of things. And the acceleration means that, adaptation of existing networks, there's more work for us to do there, and work that needs to be done quicker as well. In terms of diversification, which is an important part of the plan to reduce the imports from Russia, when we think about the diversification, we shouldn't just think of the different energy sources, but also the diversification of the supply routes and the technologies. In terms of cross-border capacity, we've seen recently the announcement of the opening of the Baltic pipeline, pipeline from Norway via Denmark through the Baltic Sea to Poland. We've also seen an important pipeline linking Poland and Slovakia. So this capacity is building. Also, in terms of diversifying the transport of energy, there's a lot of focus on LNG, and we see in the Netherlands recently the Eemshaven terminal taking its first delivery of LNG in September. And we also see FSRUs be popping up around Europe as well, particularly lots of plans in Germany, where 5 are planned in the near future. So a lot of activity in that area. There's also opportunities in terms of taking advantage of sector coupling operations as part of the plan as well. And just to highlight the Recovery and Resilience Facility, which is I suppose, a plan and a facility that was there after we came out of COVID, and we thought that the worst was over at that time when we came out of COVID, but we didn't know what was ahead of us at that time. But that facility is still at the heart of delivering Repower EU, and really is an approach for coordination and planning of finance and efforts at a national and European level in terms of the various national and infrastructure projects that are needed. So just in terms of energy saving, obviously saving energy is a first port of call. If we can save energy, that's the right way to approach things. And it's critical in terms of critical demands from various member states and how we define them. The balance between critical and non-critical demand in various countries are different, and it's important that Europe maintains its solidarity between the energy systems and between the countries as part of this plan. And users at the domestic level and an industrial level will need more information in terms of energy saving. That's happening.
but then also in terms of how they will, if there is curtailment in the future in an emergency situation, how do they stand and what's the scenario that they can face, to know that ahead of time. So just to talk about the hydrogen markets and the decarbonisation gas markets, a little bit on that. The deployment of low carbon fuels is likely to emerge in parallel throughout Europe. So we're likely to see various renewable gases being developed along the same time. And then also in different parts of Europe as well, different paces of development as well. But what I think is critical is that the industry is stepping up to these technical challenges and the existing infrastructure will have an important part to play in the transition period. Progressively, natural gas infrastructure will be complementary to that transition, and we'll see slowly natural gas and fossil gas being replaced by biomethane and other low carbon gases. In Market Gas, we've contributed to this analysis in terms of our studies, in terms of technical assessments, in terms of both the infrastructure and the safety area. People will be aware that a lot of the skills within the gas industry today, the focus on safety and the safety culture, how we design, build, maintain, and ultimately decommission infrastructure has a lot of parallels and similarities with the future renewable gas industry as well. And so these skills will be brought to bear in the future as well and can be leveraged. And I think it's important to understand as Europeans that we have a huge asset in terms of, and valuable asset in terms of the existing gas infrastructure, and are in a unique position to leverage that for the future and for the transition to renewable gas networks, including hydrogen for the future. So just methane emissions, just a little bit on the background of methane emissions. This is a very important topic for the European gas industry. At the moment, about 0.6% of the total greenhouse gas emissions in Europe come from the gas industry. That's about 4% of methane emissions, but although those figures might sound small, it's still a lot of gas, and it's still a priority for the industry to make sure that can be minimized. And a lot of progress has been made in recent years in terms of minimizing the gas emissions. But it's a complex area in terms of the measurement, the calculation, the modeling, and the quantification of the gas. And indeed, there's a new standard which has been developed now by SEN, which is based on a Market Gas technical document from some years ago. So the industry has been working in this area for a number of years, and validation and verification of methane emissions is an important part to ensure that there's transparency and the data in terms of the uncertainty is reduced. Reporting is another important area, and it increases transparency, but it's important in terms of the regulations that there isn't duplication of reporting or duplication of verification, and that there is commonality in terms of the reporting, and that it's understood in terms of the national authorities, national competent authorities, and at the European level and at the international level, that there's a consistency in reporting to allow the industry to deliver this process in the most efficient way. Leak detection and repair is, again, another area that could be developed further in terms of possibility for maybe the European Commission to give a mandate to SEN to develop a standard in this area, looking at the different methodologies for leak detection and repair. The industry is also making great progress in terms of reducing venting and flaring. But again, it's important that when we look at these type of issues and approaches, that we focus on the areas and put our resources into the areas that really make a difference to the methane emissions, and that we're not spending huge effort that's disproportionate in terms of the materiality of the methane emissions. So we get the best leverage that we can in terms of the resources we have to reduce methane emissions.
The industry is also, looking at innovative technologies and methodologies. Market gas is helping the industry disseminate information on best practice, looking to help European policymakers understand how the industry today operates and how best to improve the regulations, and providing insights to the standardization bodies like SEN, and exchanging information with international organizations as well. So there are costs, and it's important that as I said, that we these costs are recognized by the regulators and the authorities, that the regulators support the industry in its efforts in this area, and in terms of frequency of reporting and verification, that these methodologies are not disproportionate, and that the focus is on maximizing the reduction of the methane emissions. So there's some of the benefits are listed here, and in the interest of time, I won't go through them, but just to say that Market Gas and the other industry associations like NSOG, GIE, GERG and others, and Eurogas are all working together in terms of methane emissions and putting the industry views forward in terms of methane reductions in the energy sector and those regulations. And certainly it's very important for the industry's voice to be heard at this stage, so that the best regulations can be brought forward. So inclusion, just to say that Repower EU is the right approach for the current situation in terms of dealing with the situation that we find ourselves in, and it requires continued solidarity among the member states and the industry players. There's many technical challenges, particularly due to the urgency of the diversification of the energy sources in the short term. Hydrogen and the reduction of methane emissions will be essential part of the energy policy and the delivery of the decarbonisation package. The industry, as I said, has long-standing experience in terms of reducing emissions. Even before climate change, safety in terms of reducing emissions was a very important driver in terms of the industry. So the industry bodies have a crucial part to play in terms of shaping those regulations and advising. And hydrogen, biomethane, and other low carbon gases, which are relatively new but increasing, will mean that the greater efforts are needed by the industry to transition towards the decarbonisation grid. And the existing gas grid has a very key and important part to play in that future. So thank you very much. Thank you, Liam, really a lot for your presentation. I think that the work you are doing on information gathering, further elaboration, standardization setting for the preparation to new gaseous solutions, especially for hydrogen, is extremely important, and we all value it, even here in the Czech Republic, extremely strongly. I'm really happy that you highlighted another topic that is not echoed that much in the media, as everybody is pre-consumed with the current situation. Nevertheless, it still has a relatively fast-track adaptation process within the European legislation, and that is our commitment to reduce methane emissions till 2030. The legislation was, I would say, quite dramatically moved forward by the French presidency, and I think we can expect trialogues already happening during the Czech presidency of the European Union. And the methane emissions regulation definitely have a huge impact, or will have a huge impact, on how we operate the grids, but also other parts of the infrastructure. And it has to be addressed thoroughly, and I think it's extremely important that you have the opportunity to exchange the best practice and the real evidence from the field with the representatives drafting the legislation itself. So thank you very much for this. Now I would pass the floor to the gentleman whose organization is extremely busy with doing all the data analysis, simulations, and consulting European Commission day and night, and gas coordination
coordination group, focusing on reshifting the gas flows, calculating solidarity, crossing fingers for all of your calculations that you are not making mistakes, and also on the same time providing us for the safe future for alternative models. So Piotr, it's up to you and the organization you represent, NSOG. So thank you in advance and looking forward to your contribution. Good morning, Lenka. Good morning, everyone. First of all, I would like to thank for this kind invitation to this very timely event and congratulate you the discussions we have today. I hope that my presentation is visible to all of you and I can start my intervention. Yeah, first of all, the first phrase I think is very relevant to all of us in the panel, that we are extremely busy. And to set the scene a bit, of course, when we were planning this 22nd year, we were thinking strongly about the package, about the future, but nevertheless, the present is now. And indeed, there are many things happening that are surely interacting the trajectory and the goals that we have put forward as the industry. On NSOG, I will say just a few words. As an organization strongly embedded into the European legislative framework, we are of course responsible for providing network codes, transparency tools. We developed each 2 years a very important piece of work, which is called 10-year network development plan that is serving then many European processes. On the top also, we provide the outlooks, winter and summer outlooks. So for years, the most, and you use this word, boring pieces of our work never read by the market. Suddenly, since last year, they are very, very much consulted by everyone. I would say it's a bittersweet satisfaction because they are only read when we miss this air that Bojana said, so we cannot breathe anymore, and then we look for any solution at hand. On the top of that, I think that since already sometimes we have embraced the vision and the need also for infrastructure to transition in a pace that will support our future goals in Europe. As we are fully aware, we are all heading to zero carbon economy in 2050. And also the networks have to go that way in order to underpin the development of the future zero carbon economy in Europe, which we view as now will be strongly based on energy system integration. And we are also quite sure that there will be still place for molecules and electrons in this future. That's why in the course of years, we have proposed a setup of the activities that look at the future of gas grids, so how to decarbonize them, how to discuss it and how to discuss optimal conditions for such developments of the networks for them to underpin the future development of hydrogen, biogas and low carbon gases. Discussing openly with all the stakeholders on board, be them from investors, regulatory side, along the value chain. What is also mentioned here, I think it was also echoed in Liam's presentations, that no big strategy will go with success without proper discussion about technical issues. That's why we have to discuss also gas quality issues for hydrogen, guarantees of origin, all the aspects that will then rule the management of the networks. What we also want to provide for the market is also to supplement the European processes of development of different hydrogen projects via visualization platform. And then to put also support to many of the alliances that are being set up. And on the top of that, discussing our tasks, it's worth mentioning that already this year TYNDP edition will already include an important number, over 100 hydrogen projects that were put forward by the project promoters. Nevertheless, I think that as we sit here and as the winter is approaching, we really cannot seriously talk about our long-term perspective without really looking at the short-term security of supply. And I think it was also echoed in your introductory remarks and by the colleagues that if we are not properly managing this winter, the next one, and maybe even the further one, we are really in difficulty to provide for the transition of our networks and our assets. Because we know that if there is no security of supply, then our industries, our citizens,
our economies are under huge pressure, and there will be no space about planning the long-term goals. That's why, as it was said, already since the last autumn season, NSOC has embarked on a very intensive work with policymakers, stakeholders on a different forums. As you mentioned, gas coordination group, various analyses, preparing assessing our preparedness for the last winter, and then going also through the summer season, how to provide for filling up the storage for the coming winter, knowing that our supplies are at danger. What I can also inform you is that we are today on the third day of gas year, and from our data, which we also work together with GIA, we know that our storages in Europe are filled about 90%. So I think it's also very good news, minding that in the regulation, this fast track regulation that was proposed by the Commission, we were aiming at 80%. So it gives a bit of positive message when we are entering the winter season. Nevertheless, it's also worth mentioning, and I want to put also this occasion to give a big credits to NSOC team and also to all the TSOs that gathered during since the start of war, during the meetings that were held each day, during which they exchanged the current situation with the gas flows. The mechanism, which is called regional coordination, has worked perfectly. So indeed, we have this 24/7 communication that we exchange information. We also plan how to deal with certain or sudden activities and try to do all the tabletop exercises that already can handle some of the difficult situation in a real time. So we also develop the tools, and the tools that are used. Of course, you all use one transparency platform. We also provided some visualization charts to see what are the current flows, and on the top of that, a number of outlooks that were also quite heavily consulted and used by our policymakers were issued, like an yearly outlook, which was also a part of the discussion on the regulations, how to decrease the demand during the winter, which we are basically facing. Nevertheless, looking at the longer perspective, and here I think that it's also very important to discuss the discussion about new gases, about hydrogen, in a framework of current situation. Since some time, we acted in a framework created by European Hydrogen Strategy, by various national hydrogen strategies that were presented by the member states, that were building blocks for planning the future for this new vector of energy, this new gas. We see that with the new goals and the goals that are also related to the crisis situation with Repower Europe, and here it's very important to mention that not only short-term security of supply, but also our transformation towards new gases will be used as a tool to decrease our dependence on Russian gas supplies. And with new goals, we also have to work now together to provide for a really sound basis for infrastructure to be able to really deliver these goals. And as it was also mentioned, it's very important to say that gas assets are already there. They can be used. They can provide for many synergies to speed up the processes to ramp up the hydrogen economy. We see that already with the Repower goals. We see that also with the corridor projects that can also include vast areas of existing gas assets that can be repurposed at a fraction of new investments and be used in a long term to underpin for new economy. New economy and new energy system. It's very important to say it's not only infrastructure, but to be successful, we have to decide all along the value chain, vertically and also horizontally, because we have to know what is the geography of the new production, where will be the imports, and where will be also the downstream for new energy. And of course, the interlinkages between molecules and electrons will be crucial in order to plan well the ramp up of green hydrogen in Europe. And as I mentioned before, we have to be aware of all the technical standards that are in place to provide safety and stability of the operation, not mentioning the securities of supply all along the process. To be more illustrative, as you can see, we now
have these tasks ahead of us. And I think that sometimes pictures say more than 1,000 words. So you see what is at stake now, apart from delivering short-term, addressing short-term inefficiencies in flows and developing the project that will serve security of supply in short and medium term to bring additional volumes of gas for us to cope with the difficult situation. We already have to look how to put together this bottom-up approach with the infrastructure we are planning, with the high-level objectives of the corridors and supply corridors to Europe of new gases like hydrogen. And this is where we see our role to step in and to work together to map the needed infrastructure and the map processes to be more efficient and to meet the targets. Moreover, we will meet the targets also being supported by new regulation. And as you know, we are now seeing the development of new regulatory proposals that were put forward under hydrogen and decarbonized gas package that will then set the scene for the new market. And we really welcome the package that includes already renewable and low carbon gases, that focuses also on security of supply issues, and gives a robust framework for the methane emissions. And here I can only confirm that all the associations and all the members and all the representatives of the industry are working together to make this story a success story, to really show that Europe can deliver on the targets in time and give also the signal to the rest of the world in handling methane emissions. I would say for the package that of course we see it as a step towards establishing new market, but what we would say in general that we would like to see the package also enabling to deliver synergies, meaning that we should do our utmost to use the existing assets, the existing solutions as a cornerstone of the new infrastructure setup for hydrogen. Why? Because it will be much way cheaper to repurpose the existing assets. It will be also very easy for the companies that are already handling a lot of pipeline transformation. And what we are facing now is need for speed and providing for this also, I would say, infrastructure leverage for developing the hydrogen economy. We know from the past that once the infrastructure is there, it's working and it's set to stay for a long time. It also gives a lot of security and clarity for the investors that are now embarking for the new mediums for the businesses, for the industry, and for the end users. To shortly sum up, what factors of success we see for the energy transition, with the particular respect for the infrastructure. As I said before, we have to engage all together all along the value chain. I think this is very proper. Even if we discuss now security of supply, we have to cooperate closely all along from upstream to downstream, discussing with producer, discussing with importers, but also discussing with the ones who will use the new commodities in order to set up the optimal framework. The framework also relates to the regulatory area. And here, as I said, what we would like to see is that long-term clarity that will govern the future setup of the hydrogen economy. And here I can say that we welcome the third package approach that is also giving the principles that were successful for developing the gas market so far. Synergies are there. We already work with different actors. We look closely at the energy system integration, how to put in place necessary investments locally, but also in a backbone. And to finish with what we started, security of supply is a key throughout the process. We cannot forget, and we cannot find ourselves in a situation that we are facing now, also designing new markets. So we have to be aware that security of supply and the aspects of maintaining sustainability and stability of our network will be of crucial importance for our economy all along the transition way. And here I would like to start my short introduction. And thank you very much once again.
Thank you, Piotr, once again for all the work you are doing as NSOG for all of us and also for your presentation. I think that you really correctly highlighted that we are all facing an existential threat that is a result of the decision taken outside of the European Union. We have to cope with it. And it's extremely important that we show determination, we prove solidarity, otherwise we will lose the credibility as the sector of the consumers in the market, and that's extremely important, not to endanger the whole European system, the solidarity and the credibility of the pan-European market. So it's extremely challenging. And so far what we could observe is that we are working jointly to provide for the resilience of the system as such. What I heard, and you echoed basically also the contributions of Liam and of Bojana, is that once we prepare for the decarbonizing future, for admitting new gaseous carriers into our pipelines, into our infrastructure, be it biomethane and especially hydrogen, we should do it wisely. We cannot allow for excessive costs. Otherwise, this would be extremely challenging. We have to do it wisely. We have to have a robust and stable regulatory framework. And what the last weeks and months has shown us is that the gas market, European gas market, cannot live on its own, and it has tremendous impacts into all the spheres of the economy, and especially there is a strong correlation between electricity markets and gas markets. So these are extreme challenges to every single one of us, but I think that the biggest headaches have people in European Commission. So that's why I'm extremely happy that Katrina was so eager to participate at our today conference. I saw that you were really listening patiently to everything what has been said so far, and I'm definitely sure that there is going to be a discussion after the end of your presentations, including after James. So, Katrina, could you tell us what are the ideas within the European Commission? What is ahead of all of us? So what can we expect in the upcoming weeks or even upcoming hours, as everything is extremely speedy these days. So to focus on 2 or 3 weeks in advance makes absolutely no sense, I would say. So Katrina, thank you once again that you are here with us today. We really value it a lot. And could you tell us what's in the heads of the European Commission and what you have prepared for all of us for the upcoming weeks? Thank you. Many thanks, and good morning, ladies and gentlemen. Very pleased to be here today to discuss a very topical issue, and also thanking already my co-panelists for many good and interesting points. Of course, too bad that we cannot be in Czechia, but we have to be connecting remotely. But in these busy times, that's actually quite an advantage. But let's first, before looking into the future, let's look a little bit into the past. And as my co-panelists and have already said, the current energy crisis, the Putin's war in Ukraine, are putting big pressure on all consumers in Europe, on citizens and companies, which many of them cannot afford the increase overall in the energy bills. As the winter approaches, there is a risk that the situation gets worse with a further tightness in the market and the possibility that Russia will further extend the disruptions that are already affecting 13 or 14 member states. This is why we as the EU need to strengthen our preparation for the coming winter, and we have been working all together very hard to achieve this. So first of all, the preparation for the winter is based on the various tools that you know very well, and many of them have already been mentioned, including the Repower EU plan, the storage regulation, and the demand reduction regulation as the most recent ones. Firstly, the Repower EU has set the objective of becoming totally independent of Russian fossil fuels by 2027 through diversification of supply,
development renewables and energy efficiency. This will certainly not be easy, considering the depth of the dependence created over the years and the impact on the EU economy. This will require significant efforts, concrete action, coordination, and above all, solidarity among EU member states and its near partners. It's only by working together, and now with all governments, industries, utilities, and our international partners, that we can succeed in this endeavour. Together with the member states, we have set up the EU energy platform as the cornerstone of our strategy to diversify away from Russian fossil fuels and to improve security of supply ahead of next winter, but also beyond. It is our strong belief that establishing long-term cooperation and partnerships with our trade partners is essential to support the delivery of gas and later hydrogen to the EU. It is important to remember here also that we do need infrastructure, but we do need it very fast when it comes to gas. I would like to underline here that if we are successfully phasing out Russian fossil fuels by 2027, we need to act today and not in 2028 or 2029. And in parallel, we of course need to invest in renewables and energy efficiency more than ever. But then looking at the second piece in this puzzle, the gas storage regulation that set a target of at least 80% of gas filling in storage by November 2022. The implementation of this regulation is already showing its success, as we have already more than 85% of gas in storage at EU level, with 12 member states exceeding 80%. We are working very closely with the remaining ones who have not yet reached the target in order for them to be in the comfortable position then by November, 1st of November. Thanks to these measures, the European energy system has been resilient and has been able to replace Russian gas already to a large extent by continuing to supply member states. Of course, these measures are not enough. As the heating season is approaching, they will need to be complemented by measures on the demand side. For this reason, the Commission adopted in July the Save Gas for Safe Winter communication, which is accompanied by a demand reduction plan and regulation. Two major tools that considerably strengthen our preparation for the winter. The regulation sets a target of reducing gas demand by at least 15% at the moment on a voluntary basis, but if an EU emergency or alert is being declared, this measure would become binding. What I would want to say here is that, of course, as much as each of us can save in gas consumption already today, whether the regulation is binding or not, the better it will be, because that gas can then be used in the wintertime when it gets colder than today. This, of course, does not mean that the winter after this one will be safe, so we need to continue on these measures also for the years to come. If we then look at electricity for a short while, because the price of gas is of course affecting prices in electricity, because we still use a lot of gas to produce electricity, and of course need to also phase that out in due course. We have seen electricity prices at record levels, in some cases tenfold from what is the usual level, and this is becoming unsustainable both for people and industry to sustain, and therefore also for our economy. A rapid and coordinated EU response has thus therefore been required to preserve the macroeconomic stability of the EU. And this is why on the 14th of September, the Commission adopted a proposal for an emergency regulation
to address these high electricity prices. And last Friday, the Energy Council adopted it so that it can then be implemented. This regulation introduces common measures to reduce electricity demand and to collect and distribute the energy sector surplus revenues to final consumers. So in a way, it decouples the high gas price from electricity price by setting a revenue cap on inframarginal electricity production, and which is then to be channeled back to consumers through lower tariffs. But we need to continue the work, and I'm sure you have all read also the conclusions of the Energy Council, which also discussed the need of a cap on the gas sector. What form of this cap, price cap, or could take is still under reflection. There were many views expressed by the ministers in that meeting, and we are currently working with all member states to come up with a plan in the next weeks to come. I have to disappoint you in the sense that I will not be able to tell you today what will go into that plan because we are currently working on it. But before closing, then a couple of words on decarbonization of gas. So I want to recall that the Repower EU envisages, as colleagues have already mentioned, additional 10 million tons of renewable hydrogen produced domestically in the EU, complemented by 10 million tons of imported renewable hydrogen from outside the EU. Here, the important point is, therefore, to put in place these additional renewables so as to be able to produce these additional tons of hydrogen. And that is quite a challenge, and I'm sure we will all work together to make that happen. The biomethane target was also mentioned, so 35 billion cubic meters by 2030, which can directly replace Russian gas, and which is also available across the EU through waste or agricultural manure and similar. But putting in place these ambitious objectives requires action at least at 3 levels. First, investments. And here our hydrogen strategy is an investment agenda. At EU level, we are expecting investments in the range of 350–500 billion euros for the production, transport, storage, and dispatch of hydrogen to the different end-use sectors. So quite an investment challenge, which we all need to work hard to make it happen. When it comes to the legal framework, secondly, we are on track with the hydrogen and gases decarbonization package, which was presented December, almost a year ago, and which proposes new rules to implement and to promote and to incentivize the use of renewable and low carbon gases, make their penetration into the sector faster than it would be the case otherwise. This proposal is now being discussed by the co-legislators, and we expect to enter into the trialogues quite soon. Thirdly, the Commission also published, as was mentioned last December, the first ever legislative proposal on methane emissions reduction in the energy sector. Methane, as we all know, is a far more potent greenhouse gas than CO2, so it requires urgent action. And we are working also in the context of our international partners. We are in the EU with this piece of legislation also leading the international action to tackle emissions. At the COP26 UN climate conference, we launched the Global Methane Pledge in partnership with the United States, whereby over 100 countries committed to reduce their methane emissions
of 30% by 2030 compared to 2020. So we do expect now to work very fast on the interinstitutional negotiations on the methane regulation together with the Council and the European Parliament, so as to get the agreement and get the measures to be implemented, the sooner the better. So we do count on the support from all stakeholders, be they from the gas sector, be they from the electricity sector, be they from the political sectors, to work together in order to deliver fast on these important objectives. The role of the industry will be key to ensure decarbonization of the gases sector, and I rely on the cooperation of all of you to make this happen. Many thanks for your attention. Thank you, Katrina, once again very much. I saw a slight disappointment at James' face, not knowing what's going to come with the price regulation. I think we are all curious. But before I give floor to James, I would like to make a small commercial for all those that are listening to us. Do use Slido if you have any questions with hashtag PPK, so that we can, once we finish the introductory remarks, we can go and answer the questions you are really interested in. James, you are in a specific position because your members are also suppliers, retailers, and I think that besides all the other issues that have been currently discussed, there is quite a substantial potential change in the ways we trade gas or we price gas ahead of us. And it's not easy. Katrina correctly mentioned EU platform for potential joint gas purchases and many other new things that are emerging in the market. So besides all that has been addressed, it would be probably really good if we could hear your opinions, or not only James's opinions, but also Eurogas, but you can really use yours, presentations on what do you think on it. The floor is yours, James. No, thanks very much, Lenka, and it's great to be back at the Czech Gas annual conference. I wish you were also in person. And yes, thanks very much for the invitation. I've listened with great interest to the presentations we've had so far. And I would just like to sort of tell a story, if you will, about the situation that we were in. I would go back a few years and start with the point that ACER made, the regulators of Europe, to say that the gas markets in Europe are one of the best functioning energy markets in the world at that time. And I think this is probably a very fair comment. The gas markets that the European Commission created were working very well. Unfortunately, Russia decided to invade Ukraine, and in the process of this, weaponized gas. And as such, I think we've seen unprecedented turmoil in our markets. The war has led to prices that we couldn't possibly have imagined within the market. We have seen destruction of pipelines, possibly up to sabotage. This is absolutely unimaginable even a year ago, were I to sit there with you all. And so this has thrust the security of supply of gas really into the spotlight. This is a reality that we are now facing. Europe is at war. We may not recognize it because there may not be bombs falling us here in Brussels, but there are not that far away in Ukraine. And our solidarity and support and sympathy for the Ukrainian people has led to certain political decisions in Russia to, if you will, try to make our lives as uncomfortable as possible. In Eurogas, we remain fully supportive of the Ukrainians. We support our member Naftogaz of Ukraine, and we respond very much to their requests for support to keep their system running as much as is possible in the face of great difficulty with an enemy in their land. Nevertheless, I will say this, whilst our market has, of course, been plunged into turmoil, the European Commission have not, and have risen up to the challenge. Katrina, I think I've never known so much legislative and non-legislative activity in a year. My hair is usually relatively dark, as you can see, but if you get close now, you can start to see the grey hairs appearing, because I don't think I've ever had to face such a legislative onslaught. But it's for a good reason, and we can't really argue with it. In Eurogas, we support the Repower EU initiatives, particularly strongly on the biomethane initiative to get to 35 billion cubic meters, which you've mentioned, Katerina. We hope, and I say we have to say hope, we hope the European Parliament and the Council will get behind it. That is a lot of hope.
We fully support the idea of hydrogen, though you will going to have to let me question you a little bit, because we can see the domestic production, 10 million tons, 2030, this makes sense. The 10 million tons of imports, however, leaves a lot of details to our imagination. Is it envisaged that these will be imported by pipeline from North Africa, Algeria, Morocco, or from Azerbaijan? Or are they to be brought by liquid carriers, or different carriers, some sort of methanol or ammonia? Because you will know very well there's only one ship in the world today that carries liquid hydrogen, and that goes from Australia to Japan. And we only have 7 years to 2030, really, 7.5. We might be generous to ourselves. So in Eurogas, we have to ask the question about the 10 million imported, because it's not clear to us what the plan is here. And I'm sorry if it's been made available to others, but we don't know it. And we would be very keen to understand how this infrastructure is going to be used and how it's going to be built and delivered. Domestically, we're pretty sure we can do it. We don't know how the 10 million tons of imports will be achieved. And we also supported the LNG swing. Definitely quickly reduce Russian gas. Let's go for LNG. That will also require us to build infrastructure. Boyana, Piotr have mentioned that they know full well that we will need to have LNG terminals and increased pipes. The big discussion today about MidCat. These are the things that we have to reorganize. Indeed, Boyana mentioned this new west to east view. There's no doubt about that. The EU-US task force at the end of March, which also came from REPowerEU, where Ursula von der Leyen and indeed President Biden came together and agreed that there should be 50 billion cubic meters of US LNG every year coming from the US, we also fully support. However, we also think that there needs to be a bit more clarity on what the long-term future of natural gas is in the European Union, because in the staff working document that came with REPowerEU, there is a forecast of about 120 billion cubic meters of natural gas by 2030. That is today essentially what we get from Norway, Algeria, Azerbaijan, and LNG in any case. And then there's a question of whether you need the extra 50 BCM on top. And I mention that because it is difficult for my members, who are essentially buyers, they are the buyers of natural gas, to sign the long-term contracts we need with the US to meet those 50 billion cubic meters targets. And also that will help us control prices. And that is one of the things where we think we need a bit more clarification. Is it truly the intention to reduce gas from around 380 billion cubic meters today to 120 within 7.5 years? This seems massively ambitious, but also probably unrealistic. But this also then spreads contagion in the markets, because we're not sure how long can we sign long-term contracts for. Is it for 7 years? We won't get much from the US on that. They're commercially minded. We need 15, 20-year certainty, which means we need a re-evaluation of the staff working document that was produced with REPowerEU and those forecasts for natural gas. Otherwise, we can say we're very, very supportive of the REPowerEU initiative. As I mentioned, we think this is a good direction. After that, we've seen some really strong and fast moves from the European Commission, which we were able to support. I think that we are very much moving forward in Eurogas on joint procurement. Touchy issue. I mean, it wasn't something we've always supported in the past. However, this is an emergency situation, and we recognize the needs, especially of countries like the Czech Republic, Slovakia, not having borders with the sea, so difficult to get LNG. So we fully see that. We see our members from these regions also asking for more action on joint procurement. And so we've set up a round table in Eurogas where we meet with the American suppliers regularly, and we talk to them about what can be done. And the upshot is that we generally can support in these emergency situations joint procurement. We look to the European Commission to move forward on that. And not all players are going to be involved, and that's why I think it was necessary that it's voluntary. But there are specific areas, Southeastern Europe, Central Europe, where this will make a lot of sense. And some of the bigger players will be willing to get involved. And so I do think that there is an increasing urgency to move forward with the joint procurement for those countries that need it. I also think on the storage, really, chapeau, one of the fastest pieces of legislative work that we've seen. We're already getting to 90% levels, around about 90% levels as an average in Europe already. That's pretty good. I know it's not shared equally across Europe, but in fact, the very fact that we're there comes down to the requirements of the European Commission. And so, really, again, good activities. Storage is one of the best ways we have of reducing the influence of Russia upon what we do. So storing the gas has been a very, very good mechanism, and certainly one that was available to the European Commission that they did. Of course, all countries don't have the same storage capabilities, just like they don't have the same access to LNG.
And that's why I would come back again to say that this is where we have to look at things like joint procurement in these emergency situations. The next chapeau is, of course, for the Save Energy for a Safe Winter. Katrina's mentioned it. 15% gas reduction, fuel switching. Who could imagine that Eurogas would be saying that we could support such things? But in an emergency, we see no choice. This is exactly what we need to do. We need to reduce the amount of gas that is being consumed. And these things have been done in record time. They are being done in record time to help us, help consumers as well, help industry in Europe. And we have to think in those terms. Industry has made a lot of effort to reduce its demand, but it's always not clear how much more they can actually do. So again, we say, these are the targets we support. We have to look how each industry can deal with this. And indeed, I think the European Commission has done a good job at trying to identify priority sectors that will need gas and which ones were less priority. Obviously, can't keep everybody happy, and we are coming out of COVID. But nevertheless, these are the directions that we have to go. The council regulation you've also mentioned, so I won't touch on it too much, but fully support the 10% and 5% targets on electricity generation reduction, in particular the peak period, because our members tell me that if you reduce a kilowatt hour of electricity in this period, you can probably save 2 kilowatts of gas. So in essence, the saving electricity is saving gas. I know the electricity sector don't like to talk about it that much, but gas is still powering the electricity sector quite majorly. And so when you are saving in peak hours, it's peak hours where gas is really there, and that's where we need to save. So again, quite correct in the focus that there has been. On the financial side, Eurogas has been open to the inframarginal caps, and we see the necessity of that in a way to pay for the measures that have to be paid to help consumers and industry. Also, the solidarity contribution from the fossil fuel sector, we are open to that. Maybe some members have raised the question whether it should be 20% or more, but in essence, the direction is understood because of these, again, emergency situations. And I think that is where we would say that from an emergency situation, all of these activities make sense. In the background, we have the revision of the gas directive and gas regulation, which set the market up over time. We are supportive of those, and I think of the way that things are progressing, we also understand that therefore there will be a long-term market beyond the emergency measures. We would say the same for the electricity market. We are sympathetic to the ideas of reform of the electricity market in Eurogas. It's a broad position. But we do think that, again, there are things that we have to do immediately for emergencies, but we must also take a careful view of what the long-term interference in markets should be. Because as I said, outside of war, the markets have functioned. When war is upon us, it's very difficult to see how we can manage to keep the markets functioning because we're not in a normal situation. I would like to know more about price caps, Katrina, but it's okay. I understand you can't tell us. It's an incredibly divisive issue. We have many polarized views within Eurogas, and we have no position on it yet. We are working on it. So you have my sympathy at least, because I know how difficult it is to try and begin negotiations between 27 different countries and even beyond. So yes, we do see the difficulties in that, but nevertheless the importance of it. And of course, the liquidity support, it's the sleeping, shall we say, the sleeping ogre. If we don't get this right, then we can have a serious financial contagion and the inability of my members to actually buy gas because getting collateral is extremely difficult. As prices have increased, many companies simply can't afford it. And you are seeing many companies have been nationalized in the last few months. And I'm not just talking about one or two. There are many companies that you perhaps don't see that all need the support of governments that didn't need the support a year ago. These are all casualties of war, if you will, but that is because of what has been waged against us. And the weaponization of gas from Russia has had these unforeseen consequences. And therefore, we need those kind of actions, and we need that liquidity support. And we strongly, strongly urge the European Commission to move forward in that. I know you are. I know you've worked with ESMA, but we would need to see something relatively quickly to avoid which could be an avoidable shortage. And I think that's also the uncertainty that leads to contagion. I think I will stop there because I've probably covered quite a lot of issues. But in principle, I think that we have to say one thing that we do believe very strongly. We are in an emergency, but we must not lose sight of the midterm objectives. We must continue to renewablize and decarbonize the gas sector. REPowerEU has done a very good job of taking up the idea of targets that Eurogas and GIE, you can say that very clearly because we are together in this, believe very strongly that we need to set those targets, and we welcome that. These are the type of directions that we need to avoid uncertainty about what the future of gas is. The sooner that we can build renewable
and low carbon gas infrastructure and develop that, the sooner we can achieve the objectives of REPowerEU, which also involve reducing dependency on Russian gas as quickly as possible. Lenka, I'll stop there. Probably overran a little bit, but hopefully it's got 15 minutes for a bit of Q&A. Anyway, thanks again for the invitation. I hope you found that useful. Definitely, and don't worry, we all get our gray hair, but at least we can cover it. But for many, it's sexy to have it. You mentioned several issues that are extremely important, and because I already look at the tablet, I'm paying attention to you, but I was looking at the questions that we were receiving. And quite a few people are interested about the EU purchasing platform and its stake. You mentioned it that the times has changed. I remember discussions a year ago when for the first time the European Commission presented something like potential for joint gas purchases, and everybody was really quite skeptical, to say at least, about the institute, about the times are changing and we are really facing an unprecedented situation. I was present at one of the discussions focusing on the future of potential joint gas purchases as a voluntary tool that you correctly mentioned, and there were two contradictory opinions, both supportive of the platform. The one was focusing on really short-term imminent action taken for eliminating the pressure on the markets for the upcoming heating seasons for the obligatory gas storages. So we should think short-term and act extremely fast. The other vision was more echoing your worries that you actually pronounce, and that is there is a huge unclarity how much gas we will need in the future. And it's that therefore it's extremely challenging, especially for smaller players, to commit for, let's say, 15 years contracts for the new gas purchases. So that's why a joint action coordinated whatever by the European Commission, even maybe linked with a liquidity assistance, that would be vital, could be a preferred option by the second group of the potential supporters of the event. So my question is both to Katrina, if there are already any visions of when and how the joint purchasing platform could start working, and maybe a question for Piotr. In your works as NSOG, you definitely have to cope with the gas flows, not only on a really short-term basis, but also for a longer-term basis. And how do you see or calculate the gas rationing within different parts of Europe? Here, talking on behalf of the Czech Republic, once the situation is overcome, we still see a potential for increases of gas consumption because of coal to gas switch for district heating. I understand that in many other regions of Europe, this definitely will not be the case because you have solved the problems. So the two questions, both for Katrina, for Piotr, and maybe Bojana, if Gas Infrastructure Europe has an opinion on the joint gas purchases, it would be also welcomed. Thank you, Lenka. The platform has already started working. So I think that is the first point I wanted to underline, and has met with all the players in different parts of Europe, has established 5 regional groups that have looked at what is the situation, what gas is there, what are the short-term infrastructure bottlenecks, and also then how to address these and how to allocate the gas that is then coming from very different directions than it used to come in the past. So the platform has been very active on this side already. And then when it comes to the joint purchasing, that is has been mentioned by many and has been endorsed by the large majority of the ministers, for instance, in the Energy Council meeting on Friday, is something that colleagues have also been working on. It requires certain legal provisions to be put in place. But here, what I would want to underline is that first we need a European approach whereby different member states, or more particularly the different companies, are not competing for the same gas and then increasing the price because of these competing bids, if you wish. So that's why it is of utmost importance to get our acts together and work together also in terms of, I mean, it doesn't need to be everybody purchasing together, but at least having a joint approach on how to go about to the global market
in getting the gas we need so that we get it at the best price for all of us. That work will be launched very soon. There are already many discussions ongoing with the member states and the companies in the member states that are, of course, the ones that are buying the gas on the global market. So that's hope it answers your question. Thanks. Now, about the future of gas, how much gas will we need? What is in your calculations, Piotr? Well, this is. I would like to maybe start with the first question to Katarina. I wanted to say that it will be also very important to, as we mentioned, that we should work together all along the value chain, because we will also have to, on the infrastructure-wise, together with LNG operators and together with TSOs, also discuss about how to make this joint purchasing platform a success. So how to make together that this gas that will be purchased probably in majority cases via LNG can be effectively flowed to the landlocked countries. So this is also an exercise that we will also have to look at. On the well, let's say on the long term and short term, and our analysis, of course, we are now more into discussing how to satisfy the needs of the countries in a short term in terms of crisis. And this is where we are serving with the outlooks. So basically, what has to be done during the winter time, during the incidents where we are lacking really huge portion of the supply from the eastern direction from Russia. And this is something that we'll already have to address. On the issue you rightly mentioned, we look at the certain pathway or scenarios for the future in our TYNDP. So there we also have to take into the considerations that in some systems, well, irrespectively of the current situation, in the mid-run there will be a strong importance still of gas to substitute for heavy emitting fossil fuels, especially with some kind of lock-in or installed capacities, like in particular member states where you have a lot of district heating, for example. So these are the matters that we are projecting in our TYNDP scenarios. We have 3 pathways, and they, in a short and midterm, include also these avenues for the member states with gas. And then we look at the adequacy of the existing networks. What is also quite important to say that, of course, we will have still some projects that are let's say gas related, but all of them will be hydrogen ready. And as I mentioned before, this edition already of TYNDP is focusing also very strongly or mainly on hydrogen assets that are being now proposed by the promoters. Thank you very much. Maybe I will now give a floor to Bojana, and maybe then coming either to you, Piotr, or to Liam. And the question from the audience is, and sorry, I will read it. What's your opinion on missing distinction between hydrogen distribution and hydrogen transmission in hydrogen and gas decarbonization package? Well, that's indeed a very, very interesting question. So basically, we talk about the hydrogen already, right? So for us, it's more about, let's say, the fact that there is very important to emphasize on the backbones, right? And this is something that we are going to work a lot on that. And basically, also the question is, as also was mentioned by Piotr, that we see already that some of the elements of third energy package are very well working in that regard. So basically the proper regulatory framework on the perspective of how, let's say, the future hydrogen system is going to be developed is extremely important, right? Indeed, we see that, let's say, some of the good solutions that we were having about and working well on the market for natural gas should be implemented when we talk about the future development of the hydrogen system. Yeah, if I can come in on that, I think it's a very good question. I think it's very important not to forget about the contribution that the gas distribution network can make to decarbonisation. I'd point you to a study, Ready for Hydrogen, Ready for H2, which is a collaboration over 93
distribution companies, DSOs, right around Europe, expressing the view that they are ready to make a contribution and that their networks are compatible with hydrogen. Largely, the distribution networks are polyethylene pipe, and that makes them, I would say, very ready for hydrogen. And I think it would be important not to overlook the contribution that sector can make, and the fact that they are willing to make a contribution as well. Thank you, Alain, for that. If I might just also jump in and just add, because the representative distribution system operators in Eurogas, we're very strong. We agree with all the other representatives, SEDEC, GEODA, and GD4S. We want to see a strong differentiation between distribution and transmission activities with distinct and tailored rules for hydrogen DSOs and TSOs. We think that's missing, and we talked about the long-term market when I intervened. That's one element that we should have there, and we think that very strongly that basically the rules for hydrogen should be the same as they were for natural gas, and we haven't really understood why there is any specific difference in the way that this has been approached this time by the European Commission. So from a DSO perspective, we definitely want to see that differentiation. We want to understand the different rules. Of course, I can go on to say that we don't necessarily support the idea of vertical ownership unbundling of hydrogen distribution infrastructure, where there are integrated DSOs. And we also question the requirement for horizontal legal unbundling of hydrogen and natural gas distribution activities. So that in this area is probably, it's very interesting because Eurogas in general can see a lot of very useful things being done in the gas space, but this particular area is the one which gives us the most pain because it's for our distribution system operator members, it's giving them pain. And so I think that it is very important we get clarity through the trilogue process that will inevitably follow the European Commission, European Parliament and the Council's positions. But we definitely want to see some differentiation between DSOs and TSOs. There will be different ways of dealing with hydrogen and different uses for hydrogen, yet both grids will still have a role to play. Thank you. Sorry for jumping in, Lanka. No, I just wanted to make a commercial for the tomorrow session because there is a representative of Czech DSO participating at the project that Liam has mentioned, Ready for H2. That was the only way, but what you said is definitely much more worth than my commercial. I have quite a tricky question, so I'm looking to all of you who is going to be the volunteer. And the question is, does the increase in LNG imports not contradict the EU's green policy? What is the polluting factor of the transportation? I don't know whether it's Bojana or whoever. Well, I can start because in essence, as buyers, as Eurogas is also buyers, we say that, yeah, this is an issue that people raise. And they say that if we are going into long-term contracts for LNG, that we are going against the direction of travel. I disagree. We have very clearly stated in the gas directive, no, maybe gas regulation, sorry, I see I haven't been paying enough attention to that. 2049 is the cutoff date for long-term contracts that are unabated. That's 2049, that's 27 years from today. If we sign, I can say this because it's public, ENGIE sign an agreement with Next Decade for 12 years. That's well within line within that. We understand that the overall consumption of natural gas will decline as we head towards 2050. We are also trying to diversify away from Russian gas. And that's very clear too. So we don't see it as a contradiction. There is an expectation that natural gas will be there for that duration of the next 27 years. And after that, it has to be abated. So in essence, there isn't a contradiction because the overall volume is expected to decrease, the amount of biomethane and the amount of hydrogen to increase, including biomethane imports and hydrogen imports, I might add. And therefore, LNG, I think it's the way the European Commission, that maybe Katrina also wants to know, the way they would see this is that LNG contracts can also lead to bio-LNG contracts or to hydrogen contracts. So in a way, it's paving the way to support the energy transition. We are not simply adding these 50 BCM of US LNG, for example. They are to replace, whilst we also reduce the amount of natural gas. So yes, we do get the question, Lenka. It is relatively controversial, but I don't believe that we are doing anything that is contrary to what the objective is of net neutrality, carbon net neutrality by 2050. I think I'll stop there. I just one remark during the discussions on the potential of joint gas purchases.
there were conditionalities raised by some of the member states, taking that if we go to sign a, let's say, 20-year gas purchase contract, we should have a clause there that would have requirements either on renewable gases or low carbon gases increase during the duration of the contract, gradual increase, but that's just one of the things. Okay, then going through the, or do you want, Katrina, do you want to react on anything that has been said? Thanks. Yeah, maybe rapidly on the last point that indeed when taking measures now, we need urgent measures now to be able to phase out Russian gas rapidly, and that means replacing it by other sources of gas, but also then of course working on renewables, working on energy efficiency, etc., etc. So we will have a couple of years quite challenging ahead of us, where we all need to move fast. But then by doing so, we need to keep the long term in mind, as James also said. And here we are working very actively. The platform is working very actively with our international suppliers, our international partners, who are also keen to decarbonize their economy and their production structures. And here the question of contracts for LNG that then can be turned into renewable hydrogen or biomethane and similar are of course of the interest of both partners, be it EU or the supplier country. So we need to work on this in parallel when getting the replacement gas for Russian gas now in the very short term. Thanks. Thank you very much, and I think that were quite a nice concluding remarks made not only on behalf of the European Commission, but maybe for all of us from the panel. I would love to thank you once again to all of you that you found time for us to share your opinions, your points of view. And on behalf of the Czech Gas Association also, I would like to thank you for all the works you are doing day and night, also during the weekends, for providing for a safer future for us and basically maintaining the resilience of the gas infrastructure and gas solutions. So I hope that next year we will be able to meet, hopefully in presence here in Prague, and hopefully we will have by that time a few more nights to sleep, and we will congratulate ourselves that we have overcome safely the heating seasons and we are well prepared for the one that will be ahead of us. So thank you once again, all of you, for participating, for sharing your opinions, and looking forward to meeting you sometime in person, either in Brussels. So thank you very much. Thank you very much. Thanks. Bye-bye. Thank you. Bye.
MND, Moravské naftové doly, vás vítají na podzimní plynárenské konferenci. Aktivity skupiny MND navazují na více než stoletou tradici těžby plynu a ropy u nás. S těžbou plynu se začalo v České republice kolem roku 1910, kdy kbelský občan objevil na svém pozemku hořlavé plyny. O 9 let později již vzniká na starém toku řeky Moravy první průzkumný vrt, který dosahuje hloubky 217 metrů. V poválečném období dochází u nás ke sjednocení všech existujících ropných rafinerií a vrtů. Moravské naftové doly vznikají v roce 1969. V roce 1982 vyvrtali MND v obci Jablůnka doposud nejhlubší vrt u nás, a to do hloubky 6502 metrů. Od 90. let MND postupně vytvářejí skupinu společností se širokým záběrem činností od průzkumu ložisek po jejich navrtání, těžbu, skladování plynu a obchod. Od roku 2014 nabízejí energie napřímo odběratelům z řad domácností a dnes dodávají energie více než 250 000 zákazníků. MND své aktivity dále rozvíjejí o využití nových technologií. U vytěžených vrtů mapujeme potenciál ve vztahu k využití geotermální energie. Prověřujeme možnosti výroby zeleného vodíku v našich provozech. Rozšiřujeme naše energetické zdroje o slunce a vítr. Připravujeme ukládání CO2 do horninových struktur. V Anglii se podílíme na budování výkonné geotermální elektrárny pro botanickou zahradu. MND. Energie pro dnešek a budoucí generace. Net4Gas je silná a stabilní společnost. Garantuje efektivní, bezpečnou a spolehlivou přepravu zemního plynu. Zaměstnává více než 500 zaměstnanců. Net4Gas je součástí strategické energetické infrastruktury České republiky. Významně přispívá k posílení energetické bezpečnosti a spolehlivosti dodávek zemního plynu nejen v České republice, ale v celém středoevropském regionu. Net4Gas je výlučným provozovatelem přepravní soustavy v České republice. Zabezpečuje mezinárodní tranzit a vnitrostátní přepravu. Ročně přepraví okolo 45 miliard metrů krychlových zemního plynu. Zákazníkům poskytuje spolehlivé a bezpečné přepravní služby 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Net4Gas disponuje sítí plynovodů v délce přes 3800 kilometrů. Energetické trhy propojuje už od roku 1971. Přepravní soustavu neustále modernizuje a aktivně se podílí na vytváření budoucího modelu evropského trhu s plynem. Net4Gas patří k nejvýznamnějším energetickým investorům v České republice. Projekt plynovodu Gazela v hodnotě 10 miliard korun byl jedním z nejrozsáhlejších investičních projektů v České republice za posledních 30 let. Díky společnosti Net4Gas patří Česká republika mezi klíčové země, které se podílejí na zajištění energetické bezpečnosti Evropské unie. Net4Gas je odpovědným a seriózním partnerem. Jako dobrý soused dlouhodobě přispívá k rozvoji lokalit, ve kterých působí. Podporuje vysokou kvalitu výuky a vzdělávání, pomáhá zlepšovat sociální vazby a kvalitu života. Společnost Net4Gas je v České republice jedním z největších firemních dárců v oblasti ochrany přírody. Net4Gas jako významný středoevropský provozovatel přepravní soustavy bude hrát aktivní roli při propojování a integraci evropských trhů s plynem ve prospěch českých i ostatních evropských plynárenských zákazníků. Net4Gas.
Connecting Markets. Více než 150 účastníků, desítky přednášejících a ukázky moderních technologií. Takový byl Den plynové mobility 2022, který se uskutečnil 7. září v pražské Michli. Na akci pořádané pro odbornou veřejnost Českým plynárenským svazem byly k vidění moderní technologie z oblasti plynové mobility, jako jsou osobní vozy na stlačený zemní plyn a vodík, tahače na skapalněný zemní plyn, vozidla komunálních služeb, lehké užitkové vozy nebo přenosné i stacionární plnící stanice. Druhý ročník Dnu plynové mobility se zaměřil zejména na představení tzv. Zelených plynů pro dopravu, jako je vodík, a zemní plyn s příměsí biometanu v podobě bio-CNG a bio-LNG. Své plány na rozvoj technologií a další investice představili účastníci z řad technologických a energetických firem, veřejné správy a společností z oboru automotiv. Bez využití vodíku a biometanu Česká republika nemůže, podle Českého plynárenského svazu, plnit své závazky ke snižování emisí v dopravě. Význam plynové mobility do budoucna potvrdili i zástupci odborných garantů akce ze Sdružení autodopravců Česmat Bohemia, Svazu dovozců automobilů, CZ Biom, Svazu měst a obcí České republiky nebo České vodíkové technologické platformy HITEP. Všichni ale jedním hlasem dodávají, že pro dosažení maximálního potenciálu plynové mobility je nezbytná podpora státu v duchu zachování technologické neutrality a racionální spolupráce mezi veřejnou správou a komerčním sektorem. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Vítám vás u předávání cen časopisu Plyn za rok 2021. Dříve než se dostaneme k samotnému vyhlášení výsledků, dovolte mi krátký pohled do současnosti. Co se týká časopisu Plyn, vychází jako čtvrtletník s tematickým zaměřením. Vydává ho Český plynárenský svaz. V letošním roce jsme se zaměřili na několik témat. Březnové číslo bylo zaměřeno na plynárenské vzdělávání, neboť právě podpora plynárenského vzdělávání je jednou z klíčových aktivit Českého plynárenského svazu. Červnové číslo se dotklo investic do plynárenské infrastruktury a na co bych vás především chtěla upozornit, je vodíkový speciál, který vyšel v září. Snažili jsme se odpovědět na otázky, které plynárenství trápí a musí na ně najít řešení. Je to především samozřejmě z pohledu vodíkových technologií a využití, ať už z hlediska plynovodu, kogenerace nebo vodíkové dopravy. Pokud by vás zajímalo toto číslo, určitě neváhejte a podívejte se na naše webové stránky, kde je toto číslo k dispozici. Nabízíme ho jak v elektronické, tak tištěné podobě. S ohledem na aktuální vývoj v energetice a velice dramatické změny samozřejmě klademe důraz i na bezpečnost dodávek plynu. A nejinak tomu bude i v tom připravovaném 4. čísle letošního roku, které cílí na emise a regulaci emisí. Samozřejmě o vodíku bude ještě řeč. V rámci programu Podzimní plynárenské konference mu bude věnován samostatný blok v rámci zítřejšího programu. Časopis Plyn se zkrátka snaží být aktuální. A nyní mi dovolte pozvat sem ke mně pana předsedu redakční rady časopisu Plyn Jana Žákovce
a požádat ho o pár slov. Děkuji. Dobré odpoledne. Odborný plynárenský časopis Plyn vychází nepřetržitě od roku 1921. Patří tak k nejstarším odborným technickým časopisům u nás. Po celou dobu své existence monitoruje a připomíná plynárenství jeho úlohu. Ze začátku to byla vlastně výroba svítiplynu, posledních 50 let se jedná tedy zejména o zemní plyn, ale jak říkala již Zuzana, čekají nás další výzvy, nové plyny, ať už se jedná o vodík nebo biometan. Toto i další výzvy pro budoucnost plynárenství jsou samozřejmě obsahem letošní plynárenské konference. Nyní mi dovolte poděkovat jménem Rady Českého plynárenského svazu, jménem redakční rady i jménem všech čtenářů. Děkuji všem autorům za příspěvky do časopisu v roce 2021. Gratuluji oceněným autorům za jejich články. Zároveň děkuji za práci redakční radě a v neposlední řadě si dovoluji poděkovat tady Zuzaně Pěkné, která má časopis na starosti. Jak vyzvat další autory? Dovoluji si oslovit veřejnost plynárenskou, aby neváhala, zejména pokud se jedná o mladé plynaře, případně techniky, aby do časopisu přispívali, neváhali psát, sdělovali nám nové informace, sdělovali nám svoje poznatky z praxe. Co říci na závěr? Časopis Plyn je tady více než 100 let. Přeju časopisu Plyn hodně dobrých informací, aby nás informoval, co je v plynárenství nového, jak se plynárenství vypořádá se současnými i budoucími výzvami. Přeju časopisu Plyn hodně autorů a samozřejmě hodně čtenářů. Ať se časopisu Plyn daří. Já děkuji za tato slova a myslím si, že je ten nejlepší čas přistoupit k samotnému vyhlášení výsledku. Cenu docenta Tomáše Keclíka získal článek zaměřený na objímky na ocelovém potrubí a já tímto zvu Lukáše Pařízka, autora, aby si přišel převzít cenu. Gratulujeme. Děkuji. Chcete-li něco dodat? Budeme rádi. Tak já bych chtěl poděkovat zejména Českému plynárenskému svazu, firmě CEPS, společnosti SVUM a také fakultě ČVUT za možnost tento článek napsat. Děkuji. V kategorii nejlepší původní článek se na prvním místě umístil příspěvek věnující se korozi plynovodu a já jsem velice ráda, že jeho autor, pan Otakar Člupek, vážil cestu a přijde si cenu převzít. Tak já vám velice gratuluji. Děkujeme. Mikrofon je váš pro krátké poděkování. Jestli můžu teda jenom krátce poděkovat jednak všem hodnotitelům, že vybrali zrovna ten náš článek, což do jisté míry asi svědčí i o tom, že i protikorozní ochraně je věnovaná teda patřičná pozornost. A zároveň bych teda chtěl poděkovat spoluautorovi, který zaplať pánbu revidoval některé takové ty suchopárné technické věci a celý to převed do podoby, která byla srozumitelná a akceptovatelná. Takže díky moc. Děkujeme. Na druhém místě v kategorii nejlepší původní článek se umístil příspěvek s názvem Příprava vodíku přímým rozkladem metánu a za autorský tým VŠHT přichází cenu převzít pan Milan Bernauer. Já vám gratuluji. Můžete něco dodat? Já bych chtěl poděkovat časopisu Plyn za to, že nám umožnil vůbec tuto publikaci a samozřejmě za to ocenění, kterého si moc vážíme. A to za celý autorský kolektiv jménem docent Fíla a docent Bernauer. Takže vám děkuji. A já ještě doplním, že na třetím místě se umístil článek věnovaný výstavbě nového vysokotlakého plynovodu
metodou pluhování. Jeho autorku Vladimíru Šetkovou tímto zdravíme srdečně na dálku na jih Čech a za všechny jí gratulujeme. Samozřejmě je třeba říci, že součástí těchto ocenění je i finanční ohodnocení. Co říci závěrem? Vše již bylo řečeno, ceny byly předány. Nicméně chtěla bych ještě jednou poděkovat všem, kteří do časopisu Plyn přispívají, samozřejmě všem čtenářům a prosím, sdílejte informace, sdílejme informace, protože časopis Plyn je tu pro vás. Děkujeme za pozornost. Děkujeme. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Sešli jsme se po obědě a po slavnostním předání cen za nejúspěšnější články v časopise Plyn. A naším prvním tématem je bezpečnost a spolehlivost dodávek zemního plynu. Toto téma nám, plynárenským společnostem, bylo vždycky dáno. Bezpečnost a spolehlivost byla jednou z prvních našich starostí. Ostatně tím, kdo nám to dává, je i sám energetický zákon. Už na podzim roku 2021 ovšem slova bezpečnost a spolehlivost dostala podstatně jinou, ostřejší a konkrétnější náplň a s eskalací 24. února roku 2022 se ten způsob nahlížení na témata bezpečnost a spolehlivost ještě konkretizoval. Dnešní diskuze tedy bude zejména o té bezpečnosti a spolehlivosti, která souvisí s nedostatkem plynu způsobeným nedodávkou ruského plynu, s opatřeními, které nás čekají, abychom tohle dokázali zvládnout. Na dnešním panelu máme několik diskutujících, celou naše sezení zahájí Radek Benčík, výkonný ředitel pro provoz z Netforgazu, našeho přepravce, který bude mít přednášku na téma bezpečnost a spolehlivost dodávek zemního plynu. Za sebe tu mám ještě poznámku, zda budeme mít v letošní zimě v České republice a střední Evropě dostatek plynu, tak abychom vydrželi do jara. Dalším diskutujícím potom bude Petr Koutný, ředitel provozu a údržby ve firmě Gaznet. Dále Lubor Veleba, jednatel RV Gas Storage. A potom zde měli sedět ještě tři pánové René Neděla, náměstek ministra průmyslu a obchodu, pan Martin Puchel, předseda představenstva operátora trhu s energií a Blahoslav Němeček, partner z Ernst & Young. Bohužel o víkendu došlo k tomu, že byli nenadále povoláni na úřad vlády a právě od 13 hodin nyní tihle tři pánové zasedají na úřadu vlády a řeší ty palčivé otázky, které my tady budeme řešit také. Za náměstka Nedělu by se tady měl během příštích minut objevit pan ředitel Zaplatílek a posílit ten náš diskuzní tým. Takže to na úvod a nyní bych poprosil Radka Benčíka, aby se pustil do své prezentace. Tak, děkuji za slovo. Já ještě poprosím, jestli mě budete ovládat prezentaci, nebo jestli budu mít ovládač. Děkuji. Tak, teď už snad máme úplně všechno. Bezpečnost a spolehlivost dodávek, tak jak už tady Martin Slabý uvedl, je téma, které je velmi aktuální, které je, myslím si, pro všechny z nás v tuto chvíli téměř na denním pořádku a které nás provází a evidentně bude provázet nejenom v těch následujících hodinách, ale určitě dnech, týdnech a mám obavy, že i v těch následujících letech. Je to téma, které
se mění, protože když se podíváme, a určitě se v těch diskuzích i v té prezentaci úvodní k tomu dostaneme, tak bylo asi ten náš pohled na tuto tématiku jiný v minulosti, v nedávné minulosti a určitě je jiný z toho dnešního pohledu. A to je asi věc, na kterou bych se chtěl zaměřit v úvodu toho dnešního povídání. Pak bychom určitě se chtěli zastavit, nebo chtěl bych se zastavit v nějakém krátkém ohlédnutí, co to znamená z dnešního pohledu, jak rok 2022 a spousta změn, které přichází těmi novými situacemi, s novými výzvami, novými požadavky, co to dělá s bezpečností dodávek, co to dělá s tím, jak musíme reagovat nejen dnes, ale do budoucnosti, jaký je aktuální stav, co to dělá se zásobováním nejenom v České republice, ale vlastně jak to ovlivňuje i okolní státy. Určitě bezpečnost dodávek nesouvisí pouze s letošním rokem, ale daleko více než v minulosti ovlivňuje i tu krátkou budoucnost, samozřejmě i ty roky následující. V tom letošním roce jsme velmi intenzivně diskutovali a určitě budeme diskutovat i to, co nebylo tak aktuální v těch minulých letech, a to je především vyhláška 344, jsou to stavy nouze, jsou to odběrové stupně a jak vlastně celý tento mechanismus funguje nebo by fungoval v případě, že by bylo nutné ho použít. Určitě se během toho úvodního povídání a možná i potom v rámci diskuze dotkneme, jaké jsou dodávky nebo byly dodávky z Ruské federace, co ten dnešní stav dělá s dodávkami nejenom do České republiky, ale i v rámci celé Evropy. No a myslím si, že i v rámci toho povídání tady zůstane spousta otazníků, spousta výzev, které do budoucnosti zůstanou, protože určitě rokem nebo dnešní diskuzí ty výzvy nekončí. Je tady spousta věcí, které zůstává k řešení a budou nás zaměstnávat i v těch následujících měsících. Takže když bych se podíval a udělal krátký exkurs do možná nedávné historie, tak společnost Net4Gas, ale vůbec celá společnost a plynárenství jako takové se zabývalo bezpečností dodávek úplně z jiného pohledu, než to vnímáme dneska. Zabývali jsme se především tím, jak je zajištěna celková infrastruktura v České republice, jak jsou zajištěné podmínky pro bezpečnou a spolehlivou dodávku plynu v rámci České republiky. Bavili jsme se o tom, jaké jsou bezpečnostní dodávky především na těch přeshraničních bodech, v takový ten standard, to pravidlo N-1. A díky situaci na Ukrajině, díky vlastně snížením dodávek především ruského plynu se celý tady toto schéma, to, které tady bylo roky zažité, úplně mění a my v rámci vlastně těch strategických úvah a té bezpečnosti dodávek se nedíváme pouze na to, co se děje v České republice, ale z hlediska té strategie dodávek se musíme dívat hodně i za hranice České republiky a celkově se vlastně mění ten význam a celé to pojetí vnímání zabezpečení dodávek pro Českou republiku. V jakém slova smyslu, co tím mám na mysli, je to především o nových importních kapacitách do České republiky, což nesouvisí samozřejmě jenom s Českou republikou, ale s kapacitama v celé Evropské unii. Jsou to například ty takzvané LNG terminály.
je to o diverzifikaci zdrojů, je to o rozšíření určité vnitřní infrastruktury v rámci celé Evropy. Já se k tomu ještě dostanu za chvíli. Poté, co se ještě malinko zůstanu v té minulosti, i když velmi nedávné, v roce 2021, kdy ještě fungovalo takovéto v úzovkách standardní rozložení dodávek plynu v Evropě, velmi zjednodušeně, schematicky, takovéto tradiční uspořádání dodávek v Evropě, kdy Evropská unie a její spotřeba se pohybovala někde v úrovni zhruba těch 420 miliard kubíků plynu, kdy z vlastních zdrojů, vlastní těžbou jsme pokrývali zhruba 46 miliard a bylo nutno doplnit zhruba těch 367 miliard z jiných zdrojů. Ty jiné zdroje byly zhruba 155 miliard z Ruské federace, to je ta červená část, ta červená šipka. To fialové ze severu, to je ten takzvaný norský plyn. Tam v zásadě fungovaly dvě větve, 81 miliard přibližně teklo do Evropy nebo do té evropské pevninské části, zhruba 33 miliard do UK. To světle modré, jakoby ze západu, to je zásobování LNG do různých terminálů, které do té doby po Evropě byly. Zase rozděleno na nějaké zhruba dvě větve, 67 Evropa nebo pevnina, 19 UK. A dole na jihu žlutá část, Alžírsko, v pravé dolní části 9 miliard zhruba někde z oblasti Azerbajdžánu. Takový byl nějaký standardní vzorec dodávek plynu, který se plus minus neměnil a který fungoval prakticky do toho roku 2021. Tohle bylo nějaké základní schéma, které plus minus zásobovalo roky Evropu bez nějakých zásadnějších problémů. Tak jak jsme zmínili, nebo jak jsem již zmínil, rok 2022, začátek roku 2022, totálně začínal přemalovávat tu mapu nebo ty pojmy spojené s bezpečnostní dodávek, čili přestává tady platit to schéma, které jsem popsal na začátku, přestává tady platit ta mapa, kterou jsem zmínil před chvílí, a na to nějakým způsobem Evropská komise začíná reagovat, začínají se hledat nové cesty, jakým způsobem při těch rizicích a při postupném změně těch toků, které v Evropě v průběhu roku postupně nastávaly, je možné zajistit zásobování Evropy z hlediska dodávek plynu. Evropská komise postupně reagovala zvýšením bezpečnosti dodávek právě s velkým rizikem na konflikt na Ukrajině, s velkým rizikem na dodávky z Ruska a jejím postupným snižováním, jako například vydáním toho takzvaného plánu Repower EU, kdy existují nějaká takzvaná krátkodobá řešení nebo takzvaná středně dlouhodobější řešení, ať je to postupné naplňování zásobníků, které v průběhu roku nastalo účinnosti. To znamená minimálně 80% naplněno zásobníků od 1. roku 2022. Ta povinnost se od příštího roku zvýší, takže od stejného data bude potřeba minimálně 90%. Zavedla se určitá dobrovolná, povinné snížení spotřeby zemního plynu o 15%. Ty dlouhodobější řešení znamenají postupné snižování náhrada dodávek z toho jednoho zdroje z východu a postupné rychlejší přechody na nízkoemisní
hospodářství celé Evropské unie. To znamená, to je ten vlastně trojúhelník vpravo, kdy jeden z těch pilířů je i přechod na ty takzvané zelené plyny, mezi které patří například vodík, a urychlení vlastně těch přechodných technologií nebo přechodu na tyto typy technologie, zkracování veškerých těchto termínů a spoustu aktivit, které jsou spojené na úpravu soustav v rámci Evropské unie, těch stávajících, tak, aby umožnili ať už postupné směsi zemního plynu a vodíku ve velmi krátkých časových horizontech a vytváření 100% vodíkových koridorů v rámci Evropy. V daleko dřívějších časových horizontech hovoří se o roku 2030 v posledních době a také změny veškerých pravidel regulatorních a právních rámců dříve, než jsme si mysleli ještě před rokem. Čili to jsou kroky, které se v současné době v rámci Evropy dějí, které se samozřejmě dějí i v České republice. I Česká republika v tomto, včetně společnosti Net4Gas, pracují velmi intenzivně na tom, abychom byli schopni do naší soustavy, přepravní soustavy, postupně umožnit směsi zemního plynu. Pracujeme na tom na různých iniciativách, ať je to European Hydrogen Backbone, což je iniciativa 31 přepravců v rámci Evropy, vytvoření 5 základních koridorů po Evropě. Myslím si, že to bude samostatné téma, takže nebudu brát vítr z plachet kolegům. Pracujeme s kolegy z Ukrajiny, ze Slovenska, z Německa na určitém vytvoření koridoru na přepravu 100% vodíku z Ukrajiny do Německa. A vlastně už, jak zaznělo, někdy v roce 2030 umožnění takovéhoto koridoru tak, aby byl plně funkční, plně připraven a umožnil vlastně plně adoptovat takovouto soustavu pro přepravu určitého množství 100% vodíku. Čili tady dochází k poměrně značnému urychlení těchto iniciativ právě v rámci REPower EU. A je to jedna z velkých iniciativ, které v tom letošním roce vstoupily v účinnost a které se postupně daří uvést do život nejenom v České republice, ale v rámci celé Evropské unie. To, co je vlastně v tom letošním roce jiné i oproti těm předchozím letům, tady mám konkrétně vytažený graf vtláčení v České republice do zásobníků. Ono by to bylo velmi podobné, když bychom si podívali na podobná schémata i v rámci celé Evropy, tak je vtláčení do zásobníků v České republice. Ono, pokud bychom se podívali k dnešnímu dni, tak máme tam dole údaj k dnešnímu ránu 3 miliardy 52 milionů kubíků plynu je v zásobnicích v České republice. To je jeden poměrně podstatný údaj, je to nějakých 88,29% naplněnosti českých zásobníků. Ale když byste se podívali i podrobně na to schéma, tak vlastně začátek nebo první polovina září v roce 2021, tak tam bylo necelých 2,5 miliardy. A když bychom se podívali na stejné období v letošním roce, tak je tam zhruba o těch 500 milionů kubíků plynu víc v těch zásobnících, čili i tam určitý časový posun v rámci toho urychleného vtláčení plynu v tom letošním roce. Je to vidět v průběhu celého roku, kdy díky i iniciativám státu se podařilo navtláčet poměrně významné množství plynu daleko dříve než v těch minulých letech nebo než v tom roce například 2021. Čili i to je určitý příspěvek do bezpečnosti dodávek pro tu letošní zimu. Zase ještě se k tomu dostanu podrobněji v tom dalším povídání. Co
to, co doposavat zaznělo, může znamenat pro tu letošní zimní sezónu. Tady ty různobarevné křivky nenaznačují úplně nějaká přesná čísla, čemž je možná trošku určitá nejistota, ale ona ta nejistota je vlastně pořád i v té zimní sezóně, která zatím je stále před námi, která zatím pořád nějakým způsobem teprve je na začátku. Ty křivky v zásadě znázorňují taková ta padající zleva doprava dolů. To jsou křivky naplněnosti nahoře vlevo našich zásobníků, to znamená ty 3 miliardy a něco k dnešnímu dni v zásobnících. Taková ta zubatá křivka zleva doprava, která se uprostřed zvyšuje různě a pak zase napravo klesá. To jsou simulace spotřeb. A takové ty 3 rovné tečkované čáry, to jsou přímky, které znázorňují nutnost doplnit ještě nějaký plyn v průběhu té zimní sezóny. Celý ten graf je vlastně v tou svislou osou nalevo a napravo v zásadě zarámovan do začátku a konce zimní sezóny. Ty scénáře vlastně červený, modrý, šedý jsou prakticky takové, že ta šedá je prakticky, a to je vidět vlastně v tom zubatém scénáři, to je jakoby taková ta nejhorší možná zima, která za posledních 10 let nastala, čili to je vlastně takové ty nejvyšší teploty, které znamenají nejvyšší spotřebu během zimy. Ten modrý, světle modrý scénář znamená to, co je dneska aktuální, to, co se dneska aktuálně děje, že je potřeba nejenom zabezpečit dostatečné zásoby v zásobnících, ale také je potřeba přispět i určitým snížením celkové spotřeby plynu, čili diskuze alespoň o těch 15% snížené spotřeby, čili to je ten nejnižší scénář, ta nejnižší spotřeba, ten modrý graf a ta červená křivka, která je někde uprostřed mezi modrou a šedou, v zásadě indikuje průměrnou spotřebu za roky 17 až 21. Čili to je spotřeba, kterou jsme měli za posledních 5 let v zimní sezóně, čili někdy od toho října do konce března, do začátku dubna. Čili když si toto zkombinujete, tak v zásadě to, co je pod křivkou nebo pod tou padající křivkou zásobníků, tak vždycky znamená, že tam, kde ještě nám nepokrývá to, co je v zimní sezóně pod tím z hlediska časové osy, která je na vodorovné lince, musíme ještě doplnit někde z nějakých jiných zdrojů. To nestačíme vyzásobit ze zásobníků, čili 3 miliardy nám nestačí vykrýt ze zásobníků po celou zimní sezónu, jelikož spotřeba mezi říjnem a koncem března je zhruba v České republice bez nějakých úspor kolem 5,5 miliard, čili potřebujeme ještě doplnit z nějakých jiných zdrojů a to můžou být například to, co bylo v těch minulých týdnech také poměrně často v médiích prezentováno, například nově dohodnutý skapalněný nebo terminál na skapalněný zemní plyn v Emshafenu a dlouhodobý 5letý kontrakt. Čili potřebujeme ještě nějaký pravidelné dodávky, které doplní pro tu letošní zimní sezónu to, co máme v zásobnicích. Pak tam samozřejmě budou hrát roli ještě ty parametry zimy, parametry úspor a parametry toho, co se podaří ještě doplnit kromě zásobníků pro tu spotřebu. Tak, jak je to tady naznačeno, samozřejmě za splnění těch určitých předpokladů, ty grafy dávají určitý předpoklad pro to, aby ta letošní zimní sezóna mohla za určitých předpokladů být vyzásobená. To znamená, že ty scénáře, které byly někdy na jaře, kdy se nevědělo, jestli budou dostatečné dodávky, kdy budou přerušeny dodávky z Ruska,
kdy se hodně diskutovaly stavy nouze, kdy se hodně diskutovalo, zda bude nutné přistoupit k regulacím, kdy se hodně diskutovalo to, že bude nutno nasadit odběrové stupně a regulovat především průmysl, což samozřejmě byly ty velmi černé scénáře, které doufejme, že se ve finále nenaplní. Tak to byly velmi intenzivní diskuze, které v tom letošním roce oproti zase tomu, co dříve bylo, vedly k diskuzím nad vyhláškou 344 a nejenom nad ní, ale samozřejmě nad celou legislativou, které vedly k tomu, aby se vyjasnily veškeré postupy, jakým způsobem se v rámci případných nutných zajištění toho, co je cílem vlastně takovýchto stavů nouze, to znamená zajistit především zásobování zemním plynem pro kritickou infrastrukturu a domácnosti, to znamená pro chráněné zákazníky, jakým způsobem by se v takových případech postupovalo. Tím, že jsme před chvíličkou se tady bavili o tom, že ta letošní zima vchází do toho počátečního objemu času s velmi dobrým stavem zásob v zásobnících, že tady máme určité nasmlouvané objemy plynu pro skapalněný zemní plyn, dává určitý předpoklad. Také znamená, že my budeme z té letošní zimy nějakým způsobem vystupovat, to znamená nějakým způsobem ta zima zanechá stopy, to znamená, že v zásobnících bude nějakým způsobem zřejmě poměrně nízká úroveň plynu. Bude samozřejmě záležet zase na tom, jaká zima bude. Bude záležet na tom, kolik se v mezidobí podaří přivést do České republiky plynu z těch jiných zdrojů přes plynovody. A to samozřejmě otvírá další diskuze, co bude následovat v roce 2023, pokud nebude možno dovést žádný další plyn, například z Ruska, tak jak vlastně postupně ty dodávky z Ruska klesají. Protože když se podíváme na ten dnešní stav, tak prakticky od 31. je nula z hlediska Nord Streamu 1. Přes Polsko, přes Jamal prakticky více než rok neteče nic. Přes Ukrajinu se využívá zhruba 20% té nasmlouvané kapacity a zhruba 30 milionů kubíků teče přes Turecko, přes Bulharsko do Evropy. Čili ty kapacity jsou jednak omezeny a jednak se ty, které ještě jsou funkční, tak se nevyužívají. To znamená, když bych si vzal podobný obrázek, jak na začátku jsem popisoval to, co bylo v roce 2021 a vezmu si nějaký výhled, teoretický výhled na rok 2023 a vzal bych si tu Evropu nebo Evropskou unii, kde jestli si uvědomíte, že rok 2021 byla spotřeba 420 miliard kubíků, tak tady ji ponížím o těch 15%, neboli 360 kubíků teoretická spotřeba v roce 2023. Z desetiletého plánu výroba Evropy 40 miliard, tak zhruba vychází, že 300 miliard je možno pokrýt spotřebu z jiných zdrojů. Pořád tam vychází přibližně nějakých 20 miliard, které budou chybět především v těch regionech střední východní Evropy, čili pořád ještě je potřeba pracovat na tom, aby z nějakých dalších zdrojů se podařilo zabezpečit dodávky do Evropy, do Evropské unie. To už ten model pracuje prakticky s navýšenými dodávkami z Norska. Tam je asi 14-15 miliard už navýšená ta kapacita oproti tomu roku 2021. Pracuje se také s nějakým předpokladem, že pokud si vezmeme, že UK je zásobováno z Norska, z LNG, má nějakou vlastní těžbu, tak je tam určitý přebytek někde na úrovni 18, cca 20 miliard, které by bylo možno případně zásobovat Evropu. Takže i tohle se počítá do té možné spotřeby, kterou by Evropa mohla využívat.
140 miliard oproti 67, které byly v roce 2021, se počítá z terminálu LNG, což je taky poměrně už velké využití. Plus ty křížky v té mapě značí určitá kritická místa v plynovodech po Evropě, to znamená, jsou pořád určitá úzká hrdla v Evropě, kde je potřeba také ještě napnout úsilí. Čili to jsou ty diskuze, které se v minulosti vedly, že nejenom zdroje, terminály LNG, nejenom komodita, ale i po Evropě je ještě potřeba na plynovodech odstranit určitá místa, tak aby především z té západní Evropy do východní Evropy z terminálu LNG bylo možno dopravit plyn především do té střední a východní Evropy. Co z toho závěrem vyplývá? My jako Net4Gas z hlediska pohledu České republiky a naší soustavy jsme připraveni, můžeme přepravovat plyn přes Českou republiku z hlediska toho transportu, ať už z hlediska směru zleva doprava, ta soustava je na to připravená, to znamená, ať už to bude norský plyn, LNG terminály, jsme schopni bez problému naší soustavu využít, i když z největší pravděpodobností ten hlavní zdroj bude Německo, to znamená vstupní bod na Lanžotě zřejmě z dnešního pohledu může mít nižší využití, ale ty kapacity jsou tam dostatečné také. A je otázka, co je dneska platné, jestli to nebude zítra úplně jinak. V dnešní době se hodně diskutuje o tom, aby se obnovily diskuze a obnovilo se diskuze na propojení směrem do Polska, kde se předpokládá stavba dalších LNG terminálů. My jsme na to připraveni a v současné době dokončujeme to, co by posílilo vlastně tu linii směrem na Polsko a dokončíme do konce roku Moravia Capacity Extension, to znamená to posílení vlastně kapacit na severní Moravu, případně do Polska. Jak jsem na začátku zmiňoval, zůstává tady samozřejmě stále spoustu otázek na příští rok, na ty další roky, to znamená, kolik nám vlastně zůstane plynu v zásobnících pro tu sezónu nebo pro rok 2023, což znamená, s jakým prakticky základem půjdeme už i pro zimní sezónu roku 2023-2024. Jak rychle a jaké kapacity budou moci vznikat v té oblasti, která může znamenat zásobování pro Českou republiku, což jsou především ty terminály pro zkapalněný zemní plyn, to znamená Německo, Polsko, ale i samozřejmě Belgie, Holandsko. Jak rychle se bude dařit odstraňovat ty existující úzká místa v plynárenských soustavách, především v západní Evropě. No a možná, že je tady spoustu dalších otazníků, které tady nezazněly, které určitě zazní v těch dalších diskuzích, nebo možná v té, která právě zřejmě Martine začíná. Děkuji za pozornost, dámy a pánové. Já děkuji Radkovi Benčíkovi za velmi podrobnou a fundovanou prezentaci. Samotného mě napadá spousta otázek, ale nechme si otázky na diskuzi až nakonec. Naši posluchači, diváci by měli mít odkaz na Slido na to, aby pokládali svoje otázky digitálně. Tak prosím připravte, pokládejte a na konci v té diskuzní části je budeme řešit. Já jsem si tady poznamenal jako jeden z úhelných kamenů celé té věci je diverzifikace. Diverzifikace kapacitní a komoditní v těch obou pólech téhleté věci, jedna bez druhé nepřinese výsledek, ale k tomu se určitě vrátíme. Radek Benčík v té své prezentaci zmínil i jednu věc, a to jsou možný stav nouze, možné regulační stupně, možné omezení v těch našich systémech. Možná, že to bude jedním z témat pro Petra Koutného, který by nám měl tu chvíli okomentovat to, co tady od Radka viděl a eventuálně říct některý svůj názor na věc. Za mě opravdu by mě asi zajímalo, co by znamenalo omezení nebo přerušení dodávek pro distributora, pro plynárenskou soustavu, pro koncový odběratele. Tak Martine, děkuji za otázku. Já pevně věřím, že k této situaci nedojde.
Já si myslím, že prezentace Radka byla celkem optimistická a pro mě je důležitý, že vlastně rok, už měsíc do České republiky neteče ruský plyn. Už měsíc jsme schopni fungovat úplně bez ruského plynu dodávkami buď to z Norska, anebo z LNG terminálu, což je prostě informace, kterou jsme ještě před měsícem neměli a nevěděli jsme, jestli je to vůbec možný tohleto. Teďka k tomu, jak se bude chovat distributor. Já věřím pevně, že jsme v Gaznetu připravili takovou situaci a budeme postupovat přesně podle legislativy, která je aktuálně v České republice platná, a to podle vyhlášky o stavech nouze, která přesně říká, kdy v krizové situaci máme se jak chovat a koho případně máme odpojovat. Jak už jsem řekl, pevně doufám, že k tomuto vůbec nedojde. Naše role distributora je daná pevně legislativou, to znamená, my nemáme žádný vliv na to, kolik plynu do České republiky teče, jak je zásobována, toto je povinností obchodníků. My se budeme chovat podle pokynů nadřazeného TSO, které bude případně vyhlašovat regulační stupně, a samozřejmě podle toho budeme konat vzhledem k našim zákazníkům. Budeme je o této situaci informovat a budeme dohlížet na to, že případné podmínky těch jednotlivých regulačních stupňů budou plněny. Já si teda z toho beru to, že se startem topné sezóny je de facto největší distributor v České republice na sezónu připraven. Co se týče dostatku plynu, je optimista, ale jak správně říkáš, není to úplně v rukách distributora tahle věc. Není to vůbec v rukách distributora, si upřímně řekněme. Legislativa. Pracovali jsme v posledních týdnech, spíš měsících, na úpravách legislativy. Posouvá se tedy i legislativa o stavu nouze. Dotkne se ta poslední změna legislativy ještě topné sezóny 22-23? Já doufám, že ano. Je to o novele vyhlášky o stavech nouze, která je aktuálně v projednávání. Gaznet se účastní novelizace této vyhlášky velmi intenzivně. Připravujeme proto připomínky a podklady. Chceme, aby tato vyhláška byla platná k dnešnímu datu, to znamená, aby obsahovala ty výzvy, které přináší aktuální situace ve spojení s ukrajinsko-ruskou krizí. Mimo to, kromě toho, že chceme, aby vlastně ty postupy tam byly platné a byly funkční, tak se snažíme taky o to, aby byli ochráněni velcí průmysloví zákazníci, kteří můžou nastat poměrně velké škody v rámci odstavných technologií. Některé technologie potřebují určitou dobu pro řízený odstavení, tak aby ta technologie do budoucna byla zprovoznitelná, a takovéto klauzule, takovéto úpravy teďka do této vyhlášky vnášíme. Gestorem této vyhlášky je Ministerstvo průmyslu a obchodu. Vítám tady pana ředitele Zaplatílka, který tady dneska zastoupí náměstka Reného Nedělu. Ptal jsem se teď Petra Koutného na novelizaci vyhlášky 344. Co vy na to? Budeme ji mít k tomu v brzkých dnech k dispozici? Tak nezáleží to pouze na nás, ale i na projednávání potom jednak připomínek, které jsme dostali do pátku v rámci mezirezortního připomínkového řízení, a tam musím konstatovat, že řada připomínkových míst prosazuje přidání dalších subjektů do těch posledních kategorií D a F, takže bude dost komplikované to s nimi projednat, a pak nás čeká ještě projednání v komisí legislativní rady vlády, ale my se budeme snažit a vyvineme maximální úsilí, aby ta vyhláška začala platit co nejdříve. Abychom si rozuměli, to zatřídění některých zákazníků nově do kategorií, v kterých doposavad zatřídění nebyly, to už ale do letošní zimy nestihneme. Pravděpodobně ne, i když i takové snahy na vypuštění některých přechodných ustanovení jsme v rámci těch připomínek obdrželi. Teď se tedy vrátím trochu k tématu. Vidíme nějaká celoevropská řešení pro letošní zimu, pro překlenutí téhleté těžké doby?
Tak prakticky je tady snaha o ty společné nákupy, ale to si myslím, že je asi běh na delší trať než na tu letošní zimu. Ale myslím si, že určitá snaha nebo určité řešení v rámci Evropy tady je, i když asi nikoliv pokrývající všechna rizika, ale je to především ta možnost navýšení dovozu LNG do Evropy, která je poměrně významná a týká se i nás. Týká se nás v první řadě tím, že se podařilo vlastně společnosti ČEZ ve spolupráci se státem zajistit v Emshafenu ty 3 miliardy kapacity ročně v plovoucím terminálu na dobu 5 let a už tam doplul prvních z těch zásilek zkapalněného zemního plynu určeného pro tuzemský trh, ale i to, že se připravují ještě na tuto zimu další plovoucí terminály, z nichž některé jsou v dobrém dosahu naší infrastruktury, zejména se to týká toho terminálu, který by měl být zbudován v Lubminu, to znamená s přímou návazností na plynovody Opal a Ugal. Druhá část toho celoevropského řešení je v rámci i přijaté evropské legislativy, když teď zatím na dobrovolné bázi, je toto šetření plynu, kde vlastně se státy zavázaly, že by měly v období od srpna do konce března příštího roku ušetřit minimálně 15% spotřeby, což by mělo také se promítnout do bezpečnosti na letošních zimu. U nás zatím vychází, když se podíváme, máme spíše data za to první pololetí, že ta spotřeba je poměrně výrazně nižší v prvním půlroce, než byla ve stejnou dobu loňského roku. A jako ten hlavní stimul tam vidíme především ceny plynu, ale není to stimul jediný. Je tam i určitý podnět pro stát, aby nějakým způsobem stimuloval, ať už formou různých informačních a komunikačních kampaní a podobně zákazníky, aby šetřili obecně energii, v tomto případě s plynem, a nebo přecházeli na úspornější řešení. Poslední asi z těch celoevropských řešení, které bych vzpomenul, je také dáno legislativou a je to ten požadavek, aby do 1. listopadu letošního roku v členských zemích byly využity kapacity zásobníků, které jsou na jejich území minimálně na 80%. Za Českou republiku jsme toto vlastně splnili už k 1. srpnu a v současné době jsme nad tímto požadavkem. Nejsem si jistý, vidím tam prezentaci. Máte něco připravené? Mám tam pár obrázků, ale nechtěl bych to, můžu to když tak v rychlosti přejet, pokud by Pojďme se na to podívat. Tak pojďme. Děkuji. Čili jenom tady je ukázka toho, jak tekl ruský plyn do Evropy. Vidíte, že i po tom 24. únoru ty toky se příliš nezměnily, ale od května a června tam byly problémy, které vyvrcholily koncem srpna letošního roku zastavením dodávek přes Nord Stream 1 a že v současné době vidíte, že funguje jenom vlastně ten ukrajinský tranzit přes stanici Sudža a nepřímo potom dodávky přes Turecko. Tady jsem jenom chtěl ukázat tok plynu do Německa a z Německa, na kterém jsme závislí, čili vidíme,
že do Německa vstupuje zejména norský plyn, pak plyn z Belgie a Holandska, což jsou vlastně zejména asi terminály LNG, a v posledních 3 týdnech také plyn ze Švýcarska, což podle některých informací může být ruský plyn dopravený právě přes Černé moře do Evropy. Pokud jde o alternativní dodávky plynu, tak jenom bych zopakoval, že stát vlastně zprivatizoval odvětví před 20 lety, tudíž nemá žádného svého obchodníka, ale jeho snahou bylo a je otevřít pro obchodníky nové zdroje plynu, což by mělo být prostřednictvím politických jednání, na které by pak měly navázat ty komerční subjekty. Takto se jednalo se Spojenými státy, jednalo se s Ománem, s Katarem, s Azerbajdžánem a připravuje se i podrobnější jednání s Alžírskem. Tady jenom zmíním ten Emshaven, kde prakticky se kapacita vyprodala ještě před otevřením terminálu a první loď určená pro český trh tam doplula zhruba 10 dní po otevření zmíněného terminálu. Zde je obrázek, jak vlastně ten terminál vypadá, je složen ze dvou plavidel, jedno uskladňovací, druhé vlastně převádějící ten zkapalněný plyn opět do plynné fáze. Tady jsem si dovolil vypůjčit si od kolegů z EGU Brno takový přehled nových LNG kapacit, které jsou nějakým způsobem v dosahu naší plynárenské soustavy. Zejména zajímají ty kapacity ve Spolkové republice Německo a z nich jsem zmínil právě zejména ten Lubmin, který by měl být jeden z těch plovoucích terminálů hotový již v prosinci a měl by být připraven k provozu. Na to, jak jsem zmiňoval, navazuje plynárenská infrastruktura přímo na české hranice, čili i z hlediska logistiky by to bylo pro nás výhodné. My jsme se zaměřovali na uskladňování plynu, poněvadž je to asi nejistější zdroj zde v zemi, která nemá vlastní terminály ani vlastní významnější zdroje plynu. V současné době prakticky jsou zásobníky naplněny z 88–89%. Vzpomenul bych, že v průběhu května, června proběhlo 20 aukcí na uskladňování plynu, kde jsme připláceli obchodníkům na to, aby se ten vlastně záporný profit zlepšil a oni uskladňovali plyn. Myslím, že se to podařilo, ten záměr zhruba okolo 635 milionů se takto uskladnilo a jsou na ně uzavřené ze strany Netforgazu s příslušnými obchodníky smlouvy. Zmínil bych i poprvé v historii zřízenou státní hmotnou rezervu v plynu, zhruba 230 milionů kubíků. Měla by posloužit zejména v té poslední fázi, to znamená v 9. respektive 10. stupni, pokud by byl případně vyhlášen. A konečně bych vzpomenul i legislativní řešení, to znamená tu zavedení principu UJOLY do naší legislativy. Prakticky už takto bylo odebráno zhruba okolo 3 terawatt-hodin nevyužité uskladňovací kapacity. Zmínil bych i nové kompetence Ministerstva průmyslu a obchodu při stavu nouze v plynárenství. Z nichž asi nejvýznamnější je možnost omezit nebo přerušit spotřebu plynu nebo změnu dodávky plynu pro určité zákazníky mimo obecný předpis, to znamená mimo vyhlášku o stavech nouze. To znamená, vyhláška zasahuje ty zákazníky plošně. Tady je možné cílit prakticky na určité konkrétní subjekty. Další významných ustanovení je omezit vlastně přepravu nebo plynu do sousedních států. Neplatí to pro mezinárodní tranzit a přepravu plynu v rámci mezinárodních pomocí,
ale znamenalo by to, že prakticky by se ten plyn, který je uskladněný v zásobnících, měl za takovéhoto stavu uplatnit na tuzemském trhu a de facto k tomu přibývá ještě nebo kompetence při mimořádném stavu nouze, které by mělo ministerstvo na základě doporučení Net4Gazu vyhlašovat, tak by tam přibyla ještě kompetence nařídit i nuceně těžbu plynu ze zásobníků, samozřejmě za úhradu. To je asi z mé strany ve zkratce z hlediska těch kroků států při přípravě na letošní zimu. Děkuji. Děkuji. Znova připomenu posluchačům, že je k dispozici slajdu, aby položili svoje otázky, které potom probereme na konci toho našeho sezení. A teď se zeptám Lubora Veleby, RV Gastorič. Zásobníky se tady skloňovaly mnohokrát za tu půl hodinku, co sedíme. A já jsem si tady při tom napsal jeden citát, a je to citát právě Lubora Veleby. Zásobníky potvrzují svoji nezastupitelnou roli v zajištění bezpečnosti. Roli jejíž hodnotu energetické burzy běžně neoceňují. A to je zajímavá myšlenka. Tak. Ano, a to je pěkný citát, děkuju, ano. Já jako provozovatel zásobníků v první řadě chci říct, že jsem rád, že zásobníky potvrzují svoji klíčovou roli při zajišťování bezpečnosti dodávek. A v letošním roce pro nás možná bylo zvláštní to, že se mnohem méně mluvilo o poskytování flexibility, tak jak tomu bylo dřív na liberalizovaném trhu, kde hodnotu zásobníků zjednodušeně řečeno určují ceny plynu na burzách a více se hovořilo o bezpečnosti dodávek. A zásobníky plynu jakoby najednou měly novou, možná bych měl spíš říkat staronovou hodnotu, která slouží k zajištění bezpečnosti dodávek. To je diskuze, která se odehrává, myslím, ve většině evropských zemí. V České republice v letošním roce, když se budu dívat jenom na to, co se odehrálo, tak bych chtěl potvrdit, že stát vlastně učinil několik proaktivních kroků a myslím si, že všechny měly pozitivní dopad na bezpečnost dodávky. Poprvé v historii stát pořídil strategickou rezervu plynu nebo státní hmotné rezervy, podobně jako v ropě. To tady to se málo ví, mnoho let to tady nebylo. Ale stát se také rozhodl, že bude motivovat obchodníky, kteří už mají sjednanou kapacitu v zásobnících, aby tu kapacitu využili a uložili plyn. Takže se konaly aukce, na základě kterých stát platil, nebo asi ještě i platí, obchodníkům za to, že vtlačili plyn a že ho tam drží v zásobníku do nějakého termínu v zimě. Už jsme všechno zaplatili. Už jste všechno zaplatili. A další zajímavá věc z našeho pohledu, co je také novinka, je to, že jsme letos začali odebírat skladovací kapacitu obchodníkům, kteří ji měli rezervovanou, ale nevyužívali dostatečně. To bylo určitě opatření, které směřovalo hlavně proti chování společnosti Gazprom, ale určitě za nás RWE můžu říct, že to postihlo několik obchodníků v České republice. Hned od 1. srpna jsme nějakou kapacitu odebírali a nabízeli na trhu tak, aby se využila. No a když to shrnu, tak si myslím před zimou velmi dobrý výsledek. Jenom za RWE Gas Storage máme k dnešnímu dni uskladněno nějakých 27 terawatt hodin, což je 96% naší kapacity, čili za nás jako provozovatele na zimu připravení jsme. Ten princip use it or lose it, který nám letos pomohl
k těm procentům zcela určitě. Nebojí se to obchodníci pro období příště nastávající? Byl bych opatrný s rezervací, kdyby byl na straně obchodní. Já jsem opatrný se slovem bojí. Přemýšlím, jaký jiný lepší vymyslím. Je to určitě opatření, který znamená omezení nakládání s tou skladovací kapacitou. Jo? Čili najednou už nejsme v tom 100% liberálním prostředí, kde si s tím každý obchodník mohl dělat, když to jenom trošku přiženu, co chce. Tak najednou to užití je svázané nějakými pravidly a pak to má i dopad do hodnoty, jakou ten obchodník je schopen připsat takové skladovací službě. Pokud ji oceňuje zase na základě těch principů, jak jsme se dívali vždycky na poskytování flexibility na liberálním trhu, nějaký rozdíl cen na burzách, nejspíš cen s budoucí dodávkou, tak pak to určitě znamená nějaké omezení pro obchodníky a tím pádem snížení hodnoty zásobníků. Proto tam právě musí nastoupit ten další rozměr bezpečnosti dodávek. Zmínili jsme tady, že tuhle roli zásobníků de facto energetické burzy běžně neoceňují. Dá se vůbec vymyslet konstrukce, která by tohle zařídila a neznamenala nějaký výrazný regulatorní zásah? Myslím si, že ne. Že tím, když říkáme bezpečnost dodávek, že de facto říkáme, znamená to nějaký zásah, nějaké omezení, nějakou regulaci. To si myslím, že tak je. Kdybych to zkusil trošku rozvinout, tak existují názory, existuje teorie, že ty ceny, které vidíme na burzách, odrážejí i bezpečnost dodávek. Ale bojím se, že teď v posledním roce, když se díváme na data z burz, tak ty to absolutně nepotvrzují, tady ten názor, jo, že vidíme dneska, když se podíváme na ceny futures, plyn s dodávkou v budoucích letech, tak plyn v zimě je levnější než plyn v létě. To je pro provozovatele zásobníků cenový signál, že hodnota je záporná, měli bychom odstavit, případně zavřít kapacity. To je evidentní, že to není teď to správné řešení. Takže si myslím, že opravdu to burzy, tak jak jsou dnes nastavené, tuto cenovou informaci nedokážou odhalit. Je pravda, že názor, že jsme v těch posledních víc než 5 letech nakupovali energie v zásadě jenom na základě ceny a bezpečnost v tu chvíli nebyla v té kalkulaci, v těch našich vůbec myšlenkách a obchodech obsažená, tak to, že se dneska odráží v těch vysokých cenách. Já si nejsem jistý, jestli to tak skutečně je, ale na tom, že ta bezpečnost tu chvíli dostala na frak právě tím, že ceny v té energetice byly tak nízké, že se málo investovalo, na tom se shodují prakticky všichni. Já bych tedy teďka přistoupil k otázkám, které vidíme na monitoru, které tady přistály od posluchačů a jsou tady 2, které zcela určitě jdou za Radkem Benčíkem. A to, jestli Netforgas pracuje na tom, aby byla urychlena dostavba plynovodu Moravia 2. etapy a propojovacího plynovodu do Polska Štork 2. A druhá související, jestli nám plynovod Moravia umožní dopravit do ČR více plynu po dokončení polského LNG terminálu, možná i po připojení Baltic Pipe. Já bych možná začal ze široka, ale odpovím na tu otázku. Možná nevíte, nebo možná, abych vyjasnil,
Net4gas sám o sobě se nemůže rozhodnout o tom, že postaví nějaký plynovod. My jsme firma, která je regulovaná, to znamená, podléháme určitým pravidlům, který stanovil Energetický regulační úřad. A jedním z nich je, jakým způsobem můžeme nebo nemůžeme v zásadě stavět podobné projekty. To znamená, jakákoliv investice tohoto typu nezáleží na tom, že se Net4gas rozhodne a něco postaví. Záleží na určitých pravidlech, to znamená na nějaké poptávce, na nějakém zadání někoho. A to je vlastně i součást jakéhokoliv propojení směrem na Polsko. V tomto případě konkrétně je to spojeno s nějakou bezpečností dodávek, které je požadavkem, řekněme, v tuhle chvíli nějakým, řekněme, politickým. Je tady přání zabezpečit nebo zvýšit bezpečnost dodávek formou přímého napojení na terminály LNG v Polsku, což je pořád ještě jakoby málo. A to, co se v tuto chvíli řeší, je v zásadě diskuze Ministerstva průmyslu a obchodu a Energetického regulačního úřadu, jakým způsobem zabezpečit to, že pokud by k takovéto realizaci došlo, jakým způsobem dojde k financování takovéhoto typu projektu. Protože pak existuje jiná možnost, že půjde do standardní aukce evropských kapacit, což se děje běžně, což je zase jiný způsob. A tam buď to bude poptávka po té kapacitě, nebo nebude poptávka po té kapacitě. Čili jenom předesílám, že to není rozhodnutí Net4gas, že tam jsou striktně pravidla, jakým způsobem je možné, aby projekt vznikl a na základě jakých pravidel vzniká a jakým způsobem je potom zabezpečeno jeho financování. Čili pokud dojde k takovéto dohodě a je to naprosto legitimní, že je tady požadavek na zvýšení bezpečnosti dodávek do České republiky, pokud se najde řešení spolu s Energetickým regulačním úřadem, jakým způsobem náklady tohoto projektu do budoucna budou pokryty, tak pak do toho vstupuje společnost Net4gas, která zajistí realizaci tohoto projektu a je potom na nás, abychom už potom dělali ty kroky realizační. My jsme schopni takovýto typ projektu zhruba během 1 roku postavit. To, co úplně neovlivníme, jsou potom procesy, které jsou spojené s majetkoprávním vypořádáním a se společným povolením, to znamená povolením na výstavbu takovéhoto projektu. Ale řekněme, že když by došlo v letošním roce k rozhodnutí, tak někdy v roce 25-26 si myslím, že by tento plynovod mohl stát. Nezáleží jenom vzhledem k tomu, že se tady, a tím už budu odpovídat i na tu druhou otázku, jaké množství plynu by mohlo z LNG terminálu. Vzhledem k tomu, že se jedná o propoj do Polska, tak samozřejmě záleží i o navazujících kapacitách, nejenom na tom, že si tady postavíme něco v Česku bez ohledu na to, co se děje v Polsku. Tak samozřejmě musí tam být určité navazující kapacity, což se zase, to je druhá větev těch diskuzí, které se dneska vedou, těch technických diskuzí, a řeší se ty kapacity, které mohou být do úrovně 5 miliard kubíků plynu ročně. Čili to odpovídám v zásadě na tu druhou část té otázky, že to může být až do tohoto objemu kapacita toho budoucího propojení směrem na Polsko. Ona tam ještě třetí otázka, která s tím taky souvisí, a není to zbytečná investice, když k nám můžeme polský plyn dopravit přes Slovensko jejich novým slovensko-polským propojem a dále přes Lanžhot? Určitě legitimní otázka nebo legitimní úvaha. Já ji rozšířím. Ono je určitě možno i vést tu cestu na západ přes plynovod Jamal a přes německý EUGAL například a do Česka. Ale zase je to o nějakém rozhodnutí o zvýšení bezpečnosti dodávek, které v tomto případě chce nebo udělal stát, který chce mít přímé propojení s polským trhem, s přímé napojení na LNG terminály, což je naprosto legitimní. Čili pokud je tam takovýto bezpečnostní požadavek,
tak samozřejmě je to legitimní. Pokud zase dojde k takovémuto zadání a k takovémuto požadavku a dojde k odsouhlasení té cesty o úhradě těch nákladů, tak samozřejmě není to potom rozhodnutí, jak už jsem avizoval, Net4Gas nerozhoduje o tom, jestli tato investice se má uskutečnit, nemá se uskutečnit. My jsme potom jenom ten realizátor, který takovýto projekt na základě ať už aukce nebo takovéhoto rozhodnutí požadavku státu realizuje. Ale těch cest samozřejmě může existovat víc. Je to potom samozřejmě cesta, která je přes více států, pak je to o tom zvážení zase těch bezpečnostních nebo rizik, které jsou spojeny, naprosto legitimní úvaha. No, pro pana ředitele Zaplatílka se hned zeptám, předpokládám, že kdyby o tom český stát uvažoval, že ten tork 2 opravdu potřebujeme, že by se ucházel o evropskou podporu. Děláme to prakticky dělá. Není to proces jednoduchý, protože ten plynovod i na té evropské úrovni nemá jenom přátelé, ale de facto podklady a veškeré podrobnosti byly na stranu Evropské komise předány a jako určitá forma podpory, poněvadž tam byla i z jejich strany žádost nějakým způsobem dokladovat, že je to snaha i obou vlád, tak je připraven společný dopis těchto vlád, které tady podporují výstavbu plynovodu z České republiky do Polska, čili takzvaného česko-polského přeshraničního připojení. Já bych jenom připomněl, že to propojení není určeno jenom pro ty LNG nebo pro plyn z těch LNG terminálů. Tam bych se vrátil k tomu přehledu, co jsem ukazoval v té krátké prezentaci, že prakticky terminály v Gdaňsku by měly být hotovy v letech 26 a 27, pokud by byly ty 2 terminály, takže by to časově odpovídalo, ale počítá se již s možností využití plynu, ať už z Dánska nebo z Norska prostřednictvím Baltic Pipeu. Jinak pokud je o to slovenské propojení, tak tam máme informace, nevím, jestli jsou správné či nikoliv, ale že ta kapacita, která by nás nějakým způsobem mohla uspokojit, tak tam volná není. I to je jeden z důvodů, proč je takový zájem na tom česko-polském plynovém propojení. Když už máte slovo, tak tady jedna otázka, která padne na vás a nezávidím vám ji. No vidíte poslední vývoj situace na trzích s energiemi a reakci státních, myšleno evropských autorit jako předzvěst přechodu k deliberizaci trhu s plynem elektřinou? No je to dotaz poměrně složitý, ale vidíme stále více a více těch restrikcí, které do toho liberálního prostředí vstupují. Je to logické, že v době, kdy je v první řadě sledována bezpečnost těch dodávek, že k tomu dochází. Jestli to bude trvalejší trend, nebo je to trend pouze krátkodobí po toto období, které můžeme nazvat určitým způsobem krizové, i když věřme a věřím i společně s panem ředitelem Koutným, že to, co říkal, že snad nás žádná krize tuto zimu nečeká, ale je to určité krizové období už jenom z toho důvodu, že se uvažuje o tom, že by taková situace mohla nastat. Tak jestli bude trvat 2-3 roky a potom se ten trend vrátí k té obecné liberalizaci, nebo tyto trendy určitých zásahů budou pokračovat, je asi otázkou. Je fakt, že určitým takovým trendem nebo ukázkou toho, že to spěje k určité deliberalizaci, aspoň z toho krátkodobého hlediska, je i v letošním roce v rámci novely energetického zákona schválená pravomoc energetického regulačního úřadu regulovat uskladňování plynu. ERU to může a nemusí využít, ale tato
tato pravomoc tam dána je. Vy jste zmínil i jednu z úvah, kterou tady měl Petr Koutný, a to dneska neteče žádný ruský plyn do Evropy, Evropa to zvládá. Je to zejména, když se podíváme právě na tu mapku THE, která tam byla v prezentaci, je to zejména proto, že do toho německého prostoru teče plyn, ten potrubní plyn z Norska a potom patrně LNG plyn z Belgie a z Nizozemí. A my jsme saturováni natolik dostatečně, že dokonce vtláčíme. A vtláčíme docela dost v těch posledních dnech, jak jsem se díval. Ale ta spotřeba České republiky je zatím 15 milionů kubíků denně. Ve chvíli, až se nám dostane přes 30 milionů, možná na 40 milionů, bude ještě vůbec možné ty dodávky z Norska navýšit? Nejsou tam už kapacitně na hraně? Tuhle informaci jsem zatím nikde neviděl. 1403 gigawatt hodin denně tam bylo pro teď na té mapce. Jsou schopni oni jít nahoru ještě? Petře? Já myslím, že Norsko dneska běží naplno a je to o tom rozdělení těžby plynu z zásobníků a tom přítoku do jednotlivých států. Možná trošku tě opravím v té informaci, že neteče ruský plyn do Evropy, on pořád do Evropy teče přes Velké Kapušany a Ukrajinu, kde teče zhruba 630 milionů kubíků denně zatím nepřerušeně. Do toho prostoru, do německého prostoru THE Nord Streamem teče 0. To se opravují. Takže tam by mě ještě zajímala skutečně ta mezní kapacita té norské linky, protože zase z těch grafů Radka Benčíka vyplývalo, že se zásobníky a kombinací nějaké přeshraniční dodávky jsme schopni skoro dožít jara. Možná ne úplně, proto říkám skoro, ale tam se počítalo podle mě s dodávkou rozhodně zhruba někde mezi těmi 12-15 miliony kubíků denně jako minimum. To je přeshraniční, myslím. Samozřejmě bude záležet na tom, jaká ta zima bude. Samozřejmě bude záležet na té spotřebě, zda a jak se bude dařit naplňovat ty úspory. Já myslím, že na tohle se strašně těžko odpovídá. Já to spíš asi vidím na to LNG, než na ten norský. Spíš bych asi viděl to, co říká Petr, ale je to otázka asi na obchodníka. Spíš to, co říká Petr, že ten norský plyn je asi na té své kapacitě už. Z 3,5 miliardy kubíků, které máme zasmlouvané v Emshafenu, to je výborná věc. Skutečně to je na 40% roční spotřeby, ale jak je to zase s těmi denními maximy? Ta pro nás budou v zimě určující. Tam máme představu, kolik z téhleté porce, kterou v Holandsku budeme mít uloženou, k nám denně dokážeme dostat? Ty detaily neznáme, prakticky jsou k dispozici, nebo zajišťuje to společnost ČEZ. Stát jí určitým způsobem pomáhal tu kapacitu získat a má i určité smluvní ujednání, které ho opravňuje k obci na nákup jak toho plynu, tak té kapacity i té přepravní kapacity směrem do České republiky, ale ty maxima zatím aspoň my je k dispozici nemáme. Já tady, když už mám slovo, vidím, že mi tady přišlo i upřesnění, že plyn do Švýcarska teče převážně z Francie, čili že ta informace, kterou jsem měl, že by pocházel z Turecka a byl to původem ruský plyn, tak že se nezakládá na pravdě, tak pokud tomu tak skutečně je, tak je to určitým způsobem pozitivní zpráva, poněvadž jsme asi zaznamenali v posledních dnech i určité negativní informace směrem k plynovodu Stream, že je tam složité pro firmu, která je registrovaná v Nizozemí, provádět pravidelnou údržbu, takže pokud ten plyn pochází opravdu z jiných zdrojů, tak je to pro nás jako pro trh, který odebírá 99% své spotřeby z německého prostoru, pozitivní zpráva. Tahle zpráva by ovšem znamenala, že už jsme vyřešili ten problém odorizovaného plynu v přepravě ve Francii. Je to tak? Jsme už v Německu, ve Švýcarsku schopni brát ten přepravní odorizovaný plyn z Francie?
Taky pro mě by to byla novinka. Pak je tady otázka pro Lubora Velebu, to je zase za 10 bodů. A myslím tu druhou, jak provozovatel zásobníku plynu ocení zmiňovaný faktor bezpečnost dodávek, když to burzy nedělají? Neocení. Tak to nebylo tak složitý. A dokonce si myslím, že by se o to neměl pokoušet, protože to je hodnota, kterou by měl hledat někdo jiný. Je to spíš koncept nějakého společenského dobra. Určitě stát má spoustu zkušeností s tím, jak reguluje cenu přepravy a distribuce. Takže bych odpověď směřoval spíš tímhle směrem. To nás čeká ještě spousta práce, než tyhle věci vymyslíme. A další otázka pro Lubora Velebu. Ovlivní norský plyn s vyšším spalným teplem skladovací kapacity? Nebo jsou ještě nějaké další změny, které by pro zásobník z toho faktu, že máme norský plyn na místo ruského, v trubkách měli? Mohli by. Zatím zkušenost, jakou máme během té omezené doby, je, že vidíme změnu ve složení plynu. Možná to Radek potvrdí na přepravě, ale ta změna ještě není tak významná, že by to nějak dopadalo na provoz zásobníků. Pokud by například se výrazně snížilo spalné teplo, tak ano, sníží se kapacita zásobníků vyjádřená v energetických jednotkách. To by bohužel nastalo. Zatím z té omezené zkušenosti ta změna není tak výrazná. Tak tady nám odpověděl jeden z kolegů, kterého máme na drátě, že ano, odorizovaný plyn z Francie už je možné částečně posílat do Německa. To je dobrá zpráva, protože doposavat skutečně na těch přeshraničních bodech do Německa stále figurovala 0. A tohle by, ono to už bylo avizováno poměrně nedávno. Vypadá to tedy, že už to je na světě. Je tady i zdroj té informace, takže děkujeme. Interakce funguje oběma směry. Díky moc. Já tedy se zeptám do pléna, mám tady ještě pár otázek, který jsem si tady vyhodil. Tak uvidíme vůbec ještě někdy ruský plyn v našich plynovodech? To je dobrá otázka. No. Já myslím, že samozřejmě ukáže to čas všechno. Obecně si myslím, že vždycky, ať se to týká jakéhokoliv zdroje, jakékoliv suroviny, tak vždycky by mělo platit do budoucna, že čím více těch zdrojů je, tak tím ta bezpečnost dodávek je větší. Samozřejmě teď je to období, kde asi se velmi těžko bude diskutovat na to, jestli tahle cesta je správná nebo není správná. Asi to vidění spíš bude relativně jednostranná, ale do budoucna si myslím, že těch zdrojů, pokud bude, nebo čím víc zdrojů bude, tím ta bezpečnost dodávek může být větší. Vím, že ty samozřejmě představy o budoucnosti jsou tady relativně možná bez zemního plynu, ale z mého pohledu pořád platí to, že zemní plyn tady je, neobejdeme se bez něj ještě dlouhá léta. Takže já bych ten závěr úplně ještě nedělal takový, že to bude bez nějakého zdroje, který dneska využíváme. V tom dopoledním bloku, kde jsme měli připojené kolegy z Evropy, tak se tam hovořilo o tom, že s LNG kontrakty je potřeba pracovat jako s kontrakty dlouhodobými, horizontem 15 až 20 let. A pro mě to byla sympatická informace. Byla určitě. Ještě k tomu Nord Streamu. Ona je v tom trochu technického taky. Je vůbec možné ta havarovaná potrubí opravit, dát to do pořádku? Nedostali jsme se náhodou do bodu zlomu, kdy už to ani nepůjde? To asi ale my nemůžeme vědět.
si myslím, že technicky je možný ty plynovody opravit, pokud byly poškozeny opravdu externě, akorát to bude trvat poměrně dlouhou dobu a je potřeba ty práce zahájit co nejrychleji, aby právě korozivní prostředí té mořské vody ty plynovody nepoškodily nenávratně. Umíme si představit, jak dostat mořskou vodu ze zaplaveného plynovodu případně? Čistícím pístem, inspekčním pístem nebo vlakem takovýchto pístů, které vlastně se používají při čištění plynovodu, tak je možné z něho dostat i tu vodu. Jakékoliv jiné látky. Teď to přišlo. To je druhý díl otázek na pana ředitele Zaplatílka. Nepřišel čas na znárodnění plynárenství v České republice? Jsou zahraniční vlastníci distribuční tranzitní sítě schopni garantovat spolehlivost dodávek plynu? Tak já možná bych začal tím, že asi nemůžeme hovořit ani v úvahách o znárodněních, když asi vím, co tím autor dotazu myslel. Myslel spíš na změnu vlastnictví, na státní vlastnictví. To není možné udělat znárodněním, ale maximálně nějakým odkupem akcí. Pokud je o tu druhou otázku, tak jestli jsou zahraniční vlastníci distribuční a tranzitní sítě schopni garantovat spolehlivost dodávek plynu, oni vlastně dodávky plynu nezajišťují. Oni zajišťují pouze jejich přepravu a distribuci. Já dostávám občas i otázky, jestli je možné se na ně spolehnout při vyhlašování stavu nouze. Není důvod v rámci té spolupráce, kterou máme dlouhé řady let, to jakkoliv zpochybňovat. A pokud je o to ne znárodnění, ale vlastnictví státu z hlediska plynárenství, tak prakticky pokud jde o ty plynovody, ať už tranzitní či distribuční, tak v tuto chvíli je asi diskutabilní, co by to státu pozitivního v tuto chvíli přineslo, a ty náklady asi by nebyly úplně malé, když si vezmeme, za kolik tyto společnosti byly privatizovány jednak v tom roce 2002. Tady bych znova připomněl, že ten příjem státu za tuzemské plynárenství byl tenkrát a je do dneška největším historickým příjmem z českého státu v rámci privatizace. To bylo zhruba těch 130 miliard korun. A když si vezmeme jenom Net4Gas, když jej prodávalo RWE, tak ta částka byla zhruba třetinu z toho celkového inkasa českého státu. Takže je otázka, jestli, i kdyby takové názory byly, jestli ten stát by měl vůbec finanční zdroje toto zrealizovat. Já si myslím, že vlastnictví těch distribučních ani tranzitních sítí nemá žádný dopad do spolehlivosti dodávek plynu v modelu trhu s plynem. Z dodávky jsou odpovědní obchodníci. A za bezpečnost, myslím, tou fyzickou bezpečnost plynovodu, to bych rád za celé plynárenství chtěl ujistit, že o tu se staráme stále pořád v první řadě. Prostě tak je. Můžu, Martine, ještě použít tady tu otázku? Ona to byla vlastně dobrá otázka. Že je důležité pochopit různé role v plynárenství, kdo je za co zodpovědný. A nás teď něco podobného čeká vlastně i s výhledem ne na tuto zimu, ale na tu další. To už bude pomalu čas, aby jsme se na ní začali připravovat. A co se týče zásobníků plynu, tak tam z našeho pohledu bude hodně jiná situace než letos. Letos byl úkol, kapacita veškerá je rezervovaná. Jak zajistíme, aby obchodníci, kteří mají tu kapacitu rezervovanou, tak aby ji využili a aby opravdu uložili plyn. Proběhly tady ty opatření, o kterých jsme mluvili,
vlastně to zafungovalo, zásobníky jsou před zimou plné. A příští rok je situace jiná v tom, že z celkové kapacity zásobníků v Česku je teď rezervováno třeba polovina. A ta druhá polovina se dnes vůbec neví, kdo ji bude používat, jestli ji bude někdo používat, tím pádem se neví, kdo bude vtláčet, tím pádem nemá žádný obchodník povinnost tam vtláčet. A to evropské nařízení, myslím, že i Radek ho tam měl na tom slajdu, které zavádí povinnost naplnit zásobníky na 80 a později na 90%. Tu povinnost ukládá členským státům a nejde dál do detailu. Čili nás ještě čeká teď ten krok, aby jsme si řekli, jak s tím v Česku naložíme pro příští zimu, tady s tou povinností naplnit zásobníky. To je jedna jakoby, z věcí, které ještě nemáme vyřešené s výhledem na další zimu. Mě z toho cítit možná potřeba pro další doregulaci. Říkám to nerad, ale nedovedu si představit, jak bychom to řešili jinak. A možná se nepromítá se právě tam ta jistá opatrnost obchodníků z toho principu ujali? Určitě je to jakoby jeden z těch důvodů, souhlasím. Jo. Tak tady nám ještě kolega poslal jednu aktuální informaci, která patrně bude dost čerstvá. Gazprom se měl vyjádřit, že jedna linka Nord Streamu 2 zůstala nepoškozena a může případně posílat plyn. Myslím si, že to poslední otázka, zda je to náhoda s vykřičníkem, s otazníkem, tak to, že je otázka naprosto na místě. Nevím. Mosty nebyly spáleny docela, zdá se. Tak, páni, nechtěl bych si osobovat právo na nějaké závěrečné slovo. Dostali jsme se až na konec naší debaty ohledně bezpečnosti a spolehlivosti dodávek plynu, kde jsme se zejména soustředili na tu letošní zimu. Dotkli jsme se té příští. Radku, je něco, co bys k bezpečnosti ještě dodal? Já myslím, že to, co jsme tady povídali a to, co vlastně tento rok všichni asi cítíme, děláme, je zřejmé, že ta situace se velmi výrazně změnila a že pořád vlastně je tady velká nejistota a máme před sebou spoustu otazníků a máme pořád před sebou spoustu kroků, které musíme udělat proto, abychom minimálně zabezpečili prostředí pro to, my jako přepravce, tedy jako distribuce, aby i to další období umožnilo zásobovat. Je tady samozřejmě spoustu otazníků, kterých zdrojů to bude, zda těch zdrojů bude dostatek a ty otazníky jsou asi především ty krátkodobé a střednědobé. Pevně věříme, že z nějakých dlouhodobější perspektivy tyhle otázky padnou pod stůl a že všechno to, co ta nejistota přinesla, nebo ten rok letošní, které nejistoty přinesl, takže překonáme, ale samozřejmě těch nejistot, které rok 2022 přinesl, je tady spousta. Je zřejmé, že rokem 2022 a ukončením, a věřím, že úspěšným zakončením zimní sezóny 2022-2023 to neskončí a že naopak, jak před chvíli i Lubor naznačil, prostě ty práce v roce 2023 a příprava na příští zimní sezónu budou možná ještě daleko těžší a možná budou daleko intenzivnější. Petře? Z té dnešní diskuze mi utkvěly v hlavě dvě slova. A to je bezpečnost zásobování, což je teda samo o sobě dvě slova, a diverzifikace. Takže cestou určitě je dodávky zemního plynu diverzifikovat. Je to i technická záležitost, to znamená najít ty správné trasy, LNG terminály a výrobny bioplynu a další věci. Tím to můžeme docílit, je to záležitost obchodnická, to znamená, obchodníci by se měli snažit ten plyn sehnat někde jinde než v Rusku. Já osobně si myslím, že
Ruský plyn by se úplně zavrhovat neměli. Je možný, že ve formě LNG k nám putuje i dneska. To znamená, oni ho skapalní přes někoho přeprodají a ten nám to předá semka do Evropy jako LNG s nějakým nedefinovaným původem. Nicméně já doufám, že se situace v Rusku jednoho dne uklidní, že tam bude nastavena nějaká normální situace, válka na Ukrajině skončí a plyn z Ruska by zase do budoucna mohl být jednoho dne součástí toho bezpečnostního mixu plynu, který chceme dostat do střední Evropy. Ředitel Zaplatílek. Já myslím, že většina toho už byla tady řečena, bezpečnost, diverzifikace. Já bych možná ještě vzpomenul jednu věc, kterou jsme tady nezmínili. V případě, že by skutečně nastala ta krizová situace a museli se regulovat dodávky plynu jednotlivým zákazníkům, tak v rámci změny legislativy tam bylo umožněno obchodníkům, poněvadž ten plyn, který budou schánět, tak bude logicky dražší, tak bez ohledu na uzavřené smlouvy zvýšit po tu dobu cenu plynu. Čili myslím si, že pokud by ta situace nastala, a všichni si přejeme, aby nenastala, tak že ta opatření budou nejenom restriktivní z hlediska toho využívání jednotlivých regulačních stupňů, ale že k tomu snížení spotřeby přistoupí z těch cenových důvodů i samotní ti zákazníci. Bore? Já bych jenom zopakoval, pojďme zajistit, že zásobníky budou plné i před další zimou. To bude velký úkol. Já tedy vám moc děkuji za diskuzi. Jenom krátké shrnutí, do diverzifikace určitě patří i biometan v tom střednědobém horizontu. Dodal bych i vodík. Vodík už spíš v tom dlouhodobém, ale jak vodíkem, tak biometanem se budou zabývat zítřejší sezení Podzimní plynárenské konference. A co se trhu týče, tak tím se bude zabývat sezení, které bude následovat přímo po tom našem. A bude to velmi zajímavé, poněvadž mají se pánové bavit o metamorfózách obchodu s plynem, ale oni se nemohou nedotknout ani o postavení obchodníka v současné situaci. Takže otázky, které my jsme tady neotvírali, nebyly opomenuty, ale přijdou na řadu v těch následujících seancích. Děkuji za pozornost a hezký zbytek odpoledne. Děkujeme. Děkujeme.
MND, Moravské naftové doly, vás vítají na podzimní plynárenské konferenci. Aktivity skupiny MND navazují na více než 100letou tradici těžby plynu a ropy u nás. S těžbou plynu se začalo v České republice kolem roku 1910, kdy kbelský občan objevil na svém pozemku hořlavé plyny. O 9 let později již vzniká na starém toku řeky Moravy první průzkumný vrt, který dosahuje hloubky 217 metrů. V poválečném období dochází u nás ke sjednocení všech existujících ropných rafinerií a vrtů. Moravské naftové doly vznikají v roce 1969. V roce 1982 vyvrtali MND v obci Jablůnka doposud nejhlubší vrt u nás, a to do hloubky 6502 metrů. Od 90. let MND postupně vytvářejí skupinu společností se širokým záběrem činností od průzkumu ložisek po jejich navrtání, těžbu, skladování plynu a obchod. Od roku 2014 nabízejí energie napřímo odběratelům z řad domácností a dnes dodávají energie více než 250 000 zákazníků. MND své aktivity dále rozvíjejí o využití nových technologií. U vytěžených vrtů mapujeme potenciál ve vztahu k využití geotermální energie. Prověřujeme možnosti výroby zeleného vodíku v našich provozech. Rozšiřujeme naše energetické zdroje o slunce a vítr. Připravujeme ukládání CO2 do horninových struktur. V Anglii se podílíme na budování výkonné geotermální elektrárny pro botanickou zahradu. MND. Energie pro dnešek a budoucí generace. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Je mojí povinností přivítat vás u posledního bloku prvního dne podzimní plynárenské konference a uvítal bych vás u již tradičního kulatého stolu na téma obchodování s plynem a trading up. Je zároveň milou povinností a mi potěšením, že můžu přivítat již tradiční diskutující na toto téma s jednou drobnou výjimkou. Takže hned začnu od své levé ruky Daniel Pexter, EP Commodities, Martin Pich, nováček v našem týmu z MND, Zbyněk Pokorný, RVE, Gas Storage, Michal Pech, RV Supply and Trading a zástupce dodavatelů koncovým zákazníkům, vlastně Martin také, Jiří Mlynář ze společnosti E.ON Energie. Název dnešního kulatého stolu se jmenuje Metamorfózy obchodování s plynem nebo obchodu s plynem. A já, když jsem s kolegy řešil, nebo když jsme řešili, co by mělo být obsahem a na konci i formou dnešního kulatého stolu, tak samozřejmě ty témata se sami o sobě nabízejí. Nicméně dostali jsme se k definici samotného slova metamorfózy, což znamená nic jiného než přeměna. Nicméně ta přeměna může být k lepšímu a může být k horšímu. A o tom, jestli jsme se dostali k lepšímu, o tom mám své osobní pochybnosti. A jak hodně jsme se dostali k horšímu, o tom se budeme dneska dalších 90 minut bavit v 5 příspěvcích a budeme se bavit nejenom o obchodování s plynem, o tom, co dneska trápí obchodníky, co trápí dodavatele, ale pokusíme se podívat i na tu problematiku, kde jsme dneska, co byly ty příčiny a nejenom ty příčiny třeba rok nebo 2 roky staré, ale řekněme do 70. let, do ropné krize, bude o tom hodně mluvit Dan. Bude o tom mluvit i v té perspektivě cross commodities businessu, jak si jednotlivé komodity mezi sebou ovlivňují a co vlastně
sklízíme dneska to, co jsme posledních 20-30 let v uvozovkách zaseli. Nicméně, aby to téma, které samo o sobě je poměrně dost dramatické, bychom ho na začátek trošku odlehčili, tak my jsme si připravili krátký sestřih z kulatého stolu z loňského roku a v tom necelým 3minutovém videu uvidíte ty hlavní myšlenky, hlavní poselství z loňského roku a cílem toho videa, prosím, není ani to, aby jsme ukázali, jestli jsme se hodně mýlili nebo málo mýlili, jestli jsme trefili cenové trendy nebo co se bude dít, ale v podstatě spíš jenom ukázat to, že ta stávající situace je neuvěřitelně složitá, neuvěřitelně komplikovaná a to, co se nám zdálo loni jako možná nedotknutelné tabu, letos už tabu není a Bůh ví, co bude za měsíc a dneska se v zásadě nedá ani předvídat, co bude zítra. Takže já bych poprosil režii o krátké video a pak se pustíme do 5 příspěvků. Klasický disclaimer, který říkám na každé konferenci, kam půjde cena, nevím. Kdybych to věděl, tak už tady nejsem. Buďme rádi, že ten terminál tady je. A je tam vidět obdobný průběh, jako na tom grafu předtím, kdy jsme zaznamenali minulý týden i tady v Čechách velmi vysoké ceny. Rusko stále pro nás hlavní dodavatel. Tak vidíte, že ty zásobníky jsou opravdu důležitý. Čímž chci říct, že asi není úplně nutné se obávat, že by bylo málo plynu minimálně u nás v zásobníku. Dokonce ještě pořád skákají jako pominutý. A když si do toho podíváte, kdy tam prostě naši zákazníci si říkají, OK, tak já to teďka radši vytěžím, pak to třeba levněji navtláčím, nebo jo, prostě zatím mohlo stát cokoliv. Myslím, že poprvé v historii za posledních 10 let jsme se dostali do situace ve 3 nebo ve 4 zemích do early warning, že vlastně hrozilo i řekněme, omezování dodávek. Je vidět, že šediny přibývají, ale na druhou stranu přináší opravdu úplně jiné zážitky a rozšiřuje nám výrazně obzory toho, co jsme ani před rokem si nedokázali představit. A to je ta jako druhá část vůbec o tom forwardovém trhu, kreditním riziku, zajištěnosti a to je něco, o čem ještě určitě v následujících měsících hodně uslyšíme. Ochota nabízet je, nicméně i ten trader, pokud má dát nějakou cenovou nabídku, tak potřebuje tušit, kde ten trh je. Kal 22 v tuhletu chvíli obchoduje za nějakých 40-42 euro, což je vlastně cena násobně vyšší, než byla kdykoliv historicky předtím. Za skupinu RV můžu potvrdit, že kontrakty dlouhodobé jsme měli, máme a mít budeme, protože je to základ. Máme široké portfolio, ale dlouhodobé kontrakty v něm hrají velkou roli. Co je důležité, aby tady zaznělo, je to, že přes takovéto výkyvy na trhu to neznamená, že je ohrožena bezpečnost dodávek k tomu a nedojde, že by někdo měl být přerušován. A teď se mluvím obecně. Bude to těžký. Bude to těžký. Samozřejmě, abych Zbyňkovi zaplatil maximálně spread a to je všechno, takže... Za to může trh? Myslím, že určitě. Může za to globální trh? Chtěli jsme mít jeden větší trh, chtěli jsme mít konkurenci, chtěli jsme mít tržní podmínky. A... Ten trend je strašně silný, to znamená, já jsem takovýhle bullish trend nikdy nezažil, aby trval také dlouho. A může to tak být, ale... Tady není nedostatek plynu. Plyn z dlouhodobých dodávek a tak dál. To, co je možná zajímavý... Já si myslím, že se v některých dnech, pokud bude skutečně zima, podíváme ještě na významně vyšší čísla. Pokud bude dlouhá, chladná, tak v prvním kvartálu příštího roku ty výše by měly být ještě tam, kde jsme je neviděli. Já typuji 116,50 euro. Já nechci úplně o úrovni mluvit, ale myslím si, že to riziko je velké v souvislosti s počasím, čili opravdu pokud prostě uhodí zima, bude potřeba pro výrobu elektřiny, tak jakoby tam není žádný limit, který bychom nemohli překonat. Není to úplně jako nejoptimističtější závěr, ale pro mě ten optimistický závěr je v tom, že jste se všichni shodli na tom, že plynu je dost a ty zimy se obávat nemusíme. Já nevím, kde bych úplně jako začal, protože ten konec byl takový, že plynu je dost, obávat se nemusíme. Loňskou zimu jsme přežili a přežili jsme ji, já si myslím, že docela dobře. Nejenom z toho titulu, že nebyla úplně tak studená, ale sice byla dlouhá, ale měli jsme plné zásobníky, všichni obchodníci se chovali na konci, řekl bych, velmi řádně s péčí
tak, jak by se měly chovat. Nicméně ta kulisa letošní diskuze nebo dnešní diskuze je samozřejmě úplně jiná než před rokem. To, co jsme si mysleli, že nastane, bude možná nějaké obchodní taktiky. Dneska je ta situace úplně jiná. Dane, poprosím tě o tvůj příspěvek a pojďme na to, co nás čeká tuto zimu. Pojďme na to. Já děkuju, že můžu dělat první příspěvek. Já jsem si udělal takový 4 krátké bloky. Kolegové se vždycky smějou, že mám nejvíc slajdů, tak je to zase tak. Mám opravdu hodně slajdů, ale to nevadí, já to zkrátím. Teďka v poslední době hrozně často čtu ve časopisech, který považuji relativně seriózní, proč vlastně je to drahý, ten plyn, elektrika. To může růst, může za to Green Deal. Tak já jsem se trošku snažil tady to nějak jako malinko nastrukturovat, proč vlastně jsme tam, kde jsme a proč je to tak drahý. Z dlouhodobého hlediska je to určitě to, co vidíte na grafu. Od nějakých konce 60. začátku 70. let si prostě vytváříme permanentně závislost na ruském plynu. Píkuje to někde kolem 200 milionů kubíků ročně a ta závislost prostě tady je. Jakákoliv závislost je špatná, ale my jsme si tady relativně jakoby slušně budovali několik dekád. A on to samozřejmě má ještě svůj jakoby historický kontext, protože v roce 70, když byla první ropná krize, tak prostě ten plyn dostal šanci do energetického mixu a je to začátek toho vstupu ruského plynu do Evropy. První úplně začátek je samozřejmě Groningen, ale ty Rusové byly druhý. Ale my jsme si tady vybudovali nějakou relativně silnou závislost. Ne vždycky to tak bylo. Vždycky v roce 97 byl pokus ty věci diverzifikovat, uzavřel se norský kontrakt na 20 let. A takže v nějakém okamžiku některým vládám bylo jasný, že to není dobrý. A podařil se norský kontrakt, ale ve finále máme to, co máme. Prostě ta závislost tady je a my se ji teďka snažíme horko těžko zbavit. A druhá část toho bloku je nějaký střednědobý horizont, což je jakoby phase out, je to Green Deal a jsou to věci spojené se změnou energetického mixu. Já obecně nejsem ani zastánce, ani nepřítel Green Dealu. A je problém, že tam je tam určitě technologický gap, prostě nejsme schopni skladovat elektrickou energii. A rychle jsme relativně měnili to portfolio a tu strukturu těch elektráren a chybělo tam něco zezadu. Chyběly tam skladování elektriky, využití vodíků. A dopadlo to, jak tak dopadlo. Když se podívám na ten graf, tak ten graf tam nahoře, a ta černá nebo šedivá část, to je uhlí a lignit. Vypadalo to, že to všechno půjde pryč, ale teďka je tam takový zobáček zpátky. A jsme rádi, že se to vrací a je to v provozu a funguje to. My třeba jako skupina máme jednu uhelku v Německu, černou uhelku, a kromě ještě lignitu. Tu jsme teďka s velkou slávou vrátili do provozu. Poslední 2 měsíce ji provozujeme a všichni jsou rádi, že ty zdroje ještě jsou. Samozřejmě je to problém, protože ty zdroje nejsou udržovaný, všichni čekali, že se to odstaví a není to úplně jednoduchý. A ne úplně všichni ty černouhelné zdroje vrátili. A už z toho důvodu, jak jsem říkal, ty zdroje jsou neudržovaný a je to dost peněz, který je potřeba do toho vložit. Ale ta struktura se prostě relativně rychle změnila, já mám na to další graf. Ta struktura se relativně rychle změnila a změnila se právě k těm ozetům, takže tady vidíme brutální nárůst windu a soláru a pokles těch stabilních zdrojů, který vytvářejí tu stabilitu té soustavy, hnědý černý uhlí, hňuky. A samozřejmě v nějakém okamžiku se zdálo, že to je jako logický, že to je jako všechno super, že když teda nebude svítit a nebude foukat, tak se teda postaví paroplyny, ty se teda postavily, těch je spoustu. No ale teďka se řeší teda jako, co s nima, že jo? Když nebude plyn, tak asi to těžko bude stabilizovat soustavu. A tady je celkový instalovaný výkon v Německu a je vidět, že toho výkonu je hodně, ale ty grafy jsou zavádějící. Toho stabilního výkonu je málo a toho nestabilního jako významně přibylo. Takže to je ten technologický gap, ale i obchodní gap, protože asi bychom si řekli, když se něčeho vyrábí víc, tak to bude levnější. Problém je, že to tak není. No. Samozřejmě to vytváří volatilitu na trhu. Už jenom samo o sobě, kdybychom neřešili plyn, tak by tohleto
znamenalo brutální volatilitu na trhu a to, co se odehrálo s plynem, to, co mě tomu nepomáhá. Tady je ještě další graf na to téma. Tady ty horní dva grafy ukazují relativně rychlou změnu toho energetického mixu. A ten graf napravo ukazuje, že opravdu, když přestane foukat a svítit, tak se ten energetický mix nebo ty zdroje, tak se relativně rychle musí prostě jako změnit. Jo. Takže to bilancují ty paroplyny, ale jak říkám, ty paroplyny v nějakém okamžiku můžou být spíš jako pro nás jako do budoucna nebo v příštích měsících relativně velká zátěž. No a tady ten graf bych jako asi nazval konec večírku. To je takový graf, který ukazuje cenu kalu v Německu. A tady vidíme, že ty ceny se pohybovaly od roku 2002 někde mezi 20 a 60 eurama za megawatt-hodinu. Takže jsme si to období toho levné elektriky, levných energií docela užili. Což samozřejmě způsobilo všem výrobcům relativně jakoby velký problémy. Za tady ty peníze se nedají stavět nové elektrárny, to je úplně jasný. A ten systém se relativně jako brutálně podinvestoval a nebylo ani jako co stavět. Upřímně řečeno, stavily se OZEty, to je jasný, všichni chtěli stavět OZEty, to byl takový šlágr. A pak se stavili CCGT, jasně, všichni si myslí, že plynu bude dost a že to CCGT bilancuje, ale žádný další zdroje z té principu konvenční moc nestavili. Takže jsme si tady udělali večírek končí a večírek končí tím pravým grafem. Kál kolem 500 euro, ale ty ceny byly i 1000 euro. Nebylo jich moc, bylo to pár tradeů, ale samozřejmě cena německého kalu 1000 euro za megawatt-hodinu je prostě jako nevídaná. Ale tak jsme se k tomu dostali sami tím, že jsme si tady spotřebovali energie a nikdo neřešil, co bude dál. Tak, z krátkodobého hlediska je to jasný, relativně velký problémy ve Francii, relativně málo hydra. To je relativně známá věc. Co se týče těch francouzských nuků, to je docela zajímavý, zase se vrátíme do roku 73. Ropná krize ve Francii, velký problémy a Francie se v principu přes noc rozhodla vybudovat kontingent 170 reaktorů. Nebyla na to žádná veřejná diskuze, žádná odborná diskuze. Říká se tomu Messnerův plán, nebo ještě někdo to možná zná jakoby pod pojmem ve Francii nemáme ropu, ale máme dobré nápady. Takže ty dobré nápady skutečně se staly. Ve Francii se postavilo něco kolem 60 reaktorů, z původních plánových 170. No a Francie měla plán, že tu zemi přeelektrizujou. To se asi podařilo. Francie v současnosti jednoznačně má nejlevnější elektriku v Evropě, to si můžeme říct. Má jeden velký problém, vyrábí relativně hodně bejzů, ale málo píků, protože ty reaktory samozřejmě jako jsou typický bejzový zdroj. No a v současnosti už je to tak, že ty zdroje, které jsou prostě do provozu někde jakoby 70. let, no tak je jim aktuálně 50 let, no tak je to trošku problém. Pro nás jako 50 let to je jako krásný věk, že jo? Ale na ty verky to už takový šlágr není, no, ty už prostě jsou starý. Tak jo, té kapacity ve Francii je relativně málo, opravdu ty zdroje jsou odstavený, já nejsem technik, takže nemůžu říct, jestli to, jakým stavu jsou ty zdroje, ale když vidíte tu modrou čáru na tom levém grafu, tak ta availabilita je skutečně jakoby brachbídná a Francie ještě zažije určitě jakoby horkou Q4, já si myslím, že to bude ještě jako hodně zajímavý. Snad ta čára se vrátí někde do nějakého běžného bandu, bylo by to potřeba. Když ne, bude to problém. Určitě ta Francie může vytvářet relativně jakoby nepříjemný situace na spotovém trhu. Napravo je to jasný, hydra je málo, je sucho. Tohle to jsou takový nepocitový čísla, ale spíš čísla jako tvrdý. Celý Balkán to je hydro v principu a všechny západní konvenční elektrárny od jádra až po uhlí prostě vodu potřebují. Bez té vody se prostě to nedá vyrobit. Tak to je konec prvního bloku. Já mám tady takový jakoby další krátký blok. Když jsme si tady řekli takový jako Saturnin uvádění jakoby nepravd na pravou míru,
Tak tady to je takový graf, který, protože často zase články vyvážíme do Německa levnou elektriku a kupujeme drahou a Němcům nedáme elektriku a takovéhle věci. Tak jo, tak pojďme se podívat na ty čísla, jako jsou reálné, jako jsou ve skutečnosti. Česká republika dováží elektriku z Polska a z Německa a vyváží do Rakouska a na Slovensko a své Slovenska pravděpodobně teče dál do Maďarska. A co se týče té bilance s Německem, tak to je ten graf lehce, prostředku lehce napravo a tam je vidět, že my skutečně víc dovážíme z Německa, než vyvážíme a dovážíme většinou píky a vyvážíme většinou off-píky. Takže proto ty ceny jsou takový, jaký jsou. Když pak někdo ukáže nějakou průměrnou cenu, za co prodáváme do Německa, tak z toho prostě je vidět, že to prodáváme hrozně levně, ale prodáváme off-píky, no, takže prostě je to tak, no. Takže to je taková, jakoby, zase až vidíte nějaký články tady na to téma, tak si vzpomeňte na ty moje grafy, že to je potřeba vždycky trošku se na to podívat z pohledu nějakým jako širšího kontextu. Ropa je docela zajímavý graf právě z pohledu toho, že je trošku bokem od toho, co se tady děje v Evropě. A všechny ty grafy, které vidíme, povolenka, elektrika, plyn, to je fajn, ale ty jsou hrozně indokrinovaný tou situací, která je v Evropě. A ta ropa je taková trošku jako od toho jako odtržená a žije si svým jakoby velkým globálním životem. A tady vidíme relativně jako zajímavý bearish trend. Teďka ta ropa někde byla před pár měsícema 120, šla někde k 85, dneska byla 88. Ale když bychom se opravdu dočkali toho, že já jsem se koukal na ten graf, udělal jsem si nějakou technickou analýzu, kdyby ten trend vydržel a prošli jsme někde přes $70 za barel, tak máme krásně našlápnuto někde jako ještě významně níž, k 50. Když se to od té 70 odrazí, tak samozřejmě se to bude pohybovat nějakým bandu, já nevím, $70-90 za barel. Ale ta ropa to vnímá nějak asi jako trošku jinak. Tam ten graf trošku ukazuje, že začíná pokles ekonomický, nechci říkat recese. Něco je způsobený eurodolarem, ale ta ropa to prostě vidí, takže že je konec večírku a že bude hůř. Tak jo. A je to takový zajímavý graf, já jsem si ho nechal od kolegů udělat, protože se zase jako píše, že je konec průmyslu v Evropě, no tak to můžu potvrdit, že to je pravda. Jo. Protože když se podíváte na ty grafy, tak ten průmysl, který je energeticky náročný, klidně může jít do Ameriky, protože v Americe plyn stojí na velkou obchodním trhu nějakých 25 € za megawatt-hodinu a elektrika někde jako kolem 80. No a ty evropské čísla jsou holt prostě někde jinde, jo. Takže teďka v současnosti teda máme v Evropě to, co jsme si tady budovali ty dekády. A je to tady drahý a ten průmysl to pravděpodobně nechci být teda jako malovat čerta na zeď, ale pravděpodobně ten to asi nepřežije. Ty, co jsou opravdu energeticky náročný, ty průmysly. No a tohle to je takový zase jako zajímavý graf, který vlastně říká, že v té Evropě to úplně tak špatný není. UK už Evropa není, ale je to tam významně levnější. A na spotu to je někde kolem 100 €, to znamená, jakoby spotový plyn v UK je o 100 € levnější. Tady to je křivka, tohle to je frontmans, to znamená někde kolem 70 €. Ty křivky se potom v rámci nějakých jako zimních období se běhnou dohromady, to je pravda. Ale je tady vidět, že ten přístup k tomu byl prostě jiný. V UK, když zjistili, že už jako Continental Shelf už nemá ten výkon, co má, tak postupně vybudovali relativně jako velkou síť LNG terminálů, tak na nic nečekali, chápali, že závislost je blbost, no tak teďka asi, i když ta Evropa jim dává za uši s těma cenama, tak pořád jsou na tom významně líp než my. LNG, krátký zase blok na LNG. To LNG je jako opravdu zajímavý, to já mě vždycky jako rád jako přednášet o LNG, protože to bylo když jsem začínal v energetice, tak to byl opravdu jakoby malinký trh a byl to jako atlantický a pacifický a jako ty lodě jezdily z bodu A do bodu B, takový ty odvážnější třeba jeli do bodu C, ale těch bylo málo. A byl to opravdu jakoby takový lokální trh. Během pár desítek let nebo 20 let se z toho stalo opravdu jako globální, ale jako brutálně globální trh s obratem prostě 500 miliard kubíků. A
to optimalizace a ty věci kolem LNG jsou fantastický. Jo. To znamená, ten trh během 20 let udělal jako obrovský skok. A můžeme být rádi, že to takhle dopadlo, že opravdu je tam, kde je. A teď nás to tady zachraňuje. Teda. A co se týče produkční části, nebo kde se vůbec produkuje LNG, Katar, to je jasný, to je stálice po desítky let. Katar má docela dobrý umístění, je to kousek do Japonska, kousek do Evropy, tak jako na půli cesty, takže to je prostě typicky historická jednička, teď už teda možná ne, ale vždycky to byla jakoby významný producent. Pak teda je Austrálie, ta hodně zabrala v poslední době. Pro Evropu a Austrálie je jako trošku krapítek teda z ruky, no. To můžu říct, že nečekám, že nějaký jako LNG přijede z Austrálie do Evropy, to by jako trvalo relativně hodně dní, než by to licenzovalo. A pak Amerika z 0 na 100. To je prostě jako úžasný. A zase potřeba se podívat na ten kontext historický. V Americe byl zákaz vývozu uhlovodíků, pak se to zrušilo, postavily se terminály, takže od té doby tady ty grafy jsou takový, jaký jsou. Na spotřebitelské straně je to jasný, Japonsko, celá Asie, to je obrovský spotřebitel LNG a pak samozřejmě Evropa. Ta Evropa je relativně jakoby pro ty výrobce zajímavá, je to pořád ještě jako bohatý kontinent. Vůbec bych se jako tady z toho pohledu nepodceňoval. Těch výrobců, kteří chtějí dodávat do Evropy, to jsou skoro všichni a máme co nabídnout a oni nám taky teda aktuálně. No. Tohle to jsou nějaký grafy z Evropy. Tady je asi vidět, že v principu všecko běží v Evropě na maximum. Všechny dovozy jedou na maximum, všechny terminály jsou vytížený. Aktuálně jsme vlastně v situaci v té, že nejsou sloty v terminálech, že už ty sloty mají relativně obrovskou hodnotu, takže se do Evropy dodává LNG s discountem a slotů je málo. A jak všechno, co jde, tak opravdu běží. A při těch cenách samozřejmě ty producenti rádi do Evropy dodají. Tam ty dva grafy napravo, ty jsou zajímavý, ale ty jenom potvrzují to, že to prostě jede historicky na maxima. Nejenom sendout, ale i inventory, tak ty jsou prostě na historických jakoby maximech. Takže opravdu víc toho už do Evropy přitýct nemůže. Teče toho hodně. Tamhle dole jsou potom nějaký nový projekty na LNG, staví se to hodně. Já můžu třeba za sebe říct, že pro mě jakoby osobně Emshaven fantastický, aby se takhle rychle postavili 2 FSRU, prostě to je jako naprosto neuvěřitelný a vidět, že když je vůle a chuť, tak to funguje. A když se vezmete, jak se stavěl dlouho Krk, já když jsem nastoupil do Transgazu, to už je dlouho, před 20 lety, tak už na projekt Krk se dal prach. A tady to FSRU si ty 2 FMH se postavili během pár měsíců. Jo. Všechny ty projekty, které jsou tady napsané, ať už je to v baltské oblasti, ať už je to v Německu, už je tam jedno Itálie, je tam Řecko, je tam Švinogušče, je tam upgrade gateu. To se všechno pravděpodobně postaví, nebo většina z toho se postaví a ty kapacity bude jich víc, bude to dobrý. To samozřejmě, čím víc je kapacit, tím líp pro nás. Tak jo, a já mám vlastně poslední blok. Který jako říká, jak to dopadne, nebo se snaží říct, jak to dopadne. Takových bloků tady asi pravděpodobně bude víc a nejenom jakoby v rámci našeho panelu, ale i v ostatních panelech. My máme samozřejmě nějaký jako model panevropský, ty věci se snažíme nějak jako sledovat. Takže ten výstup toho našeho modelu je takovej, že pokud bude průměrná nebo mírná zima, tak je to dobrý, tak za splnění ostatních předpokladů to projedeme. Když bude zima, tak to nedáme. A teďka, když teda bude mírná zima, to nalevo, to modrý, to je UK, to je relativně pro nás to důležitý, ono to jako nevypadá, ale my přece jenom z UK třeba v Q4 dostáváme relativně hodně plynu přes interkonektor, přes BBL-ko. A to UK, kdyby nefungovalo, tak si klidně můžeme říct, že to bude pro nás velký problém. Zatím to funguje, ale UK má, ta struktura toho trhu je problematická. Tam prostě relativně hodně CCGT, přestane foukat, nepovede nějaká jaderka a oni prostě obrovským swingem začnou spotřebovávat plyn a sem se nedostane vůbec nic. Takže to je pro nás taková jakoby riziková část toho biznesu a ty ostatní věci
Ty předpoklady toho modelu jsou takový, že prostě LNG pojede, Rusko je totálně vypnutý, v tom našem modelu je 0. Norsko pojede na plnej CRS, bude demand destruction, pojede Afrika a domácí výroba v Evropě bude stejná. Co se týče demand destruction, teď jsem viděl nějaký čísla z Evropské unie, tady ze spoda to jsou naše grafy, našich kolegů analytiků. A my tam se snažíme z toho dávat pryč ty domácnosti, necháváme tam jenom power industry. A je to zajímavý. Mě teda překvapilo, že Německo a Holandsko už aktuálně mají relativně významný jako demand destruction. Většině Česká republika, což mě trošku zaráží. Ale tady ta splnění té podmínky už nastalo. Skutečně jakoby k demand destruction došlo a pravděpodobně ještě dojde. Tak jo. Poslední slide. Když to všechno dobře dopadne, tak ty zásobníky v Evropě skončí někde mezi 0 a 20%. A to je ten levý graf. Ten pravý graf je zajímavý. V UK ty zásobníky se nevytěžejí. V UK vypadá, že, ale to je historická věc, to zase jako, takže v UK zásobníky prostě skončí někde mezi 60 a 70% naplněnosti. A ten poslední graf v principu ukazuje, že i když bude velká zima, tak ten interkonektor nám druhý půlce Q1 nebude pomáhat, ale snad už to dáme. Takže já doufám, že to přežijeme, ale bude to jízda. Dane, děkuju. Já jsem se tady udělal celou řadu poznámek. Na diskuzi bude čas ještě po zbylých příspěvcích. Nicméně, jak to vidí Martin Pich z MND, podobnou situaci? Dobrý den, dámy a pánové. Já navážu na Dana. Dívám se na to trošku detailnějším pohledem, protože ten krásný přehled z různých komunit nám Dan už dal. Pojďme se na to podívat, co to znamená, jak se změnil trh za posledních 6-7 měsíců na straně obchodníka. Dovolil jsem si tady udělat velice jednoduché příklady, aby bylo vidět, čemu vlastně ten obchodník čelí. Jsou tady dvě tabulky. Ta první je, když se obchoduje bilaterálně, to znamená dva obchodníci mezi sebou nebo výrobce a obchodník. Co to vlastně znamená? Mám tam plyn a elektřinu, 10 MW ročního produktu, což je pro obchodníka opravdu velmi malý objem. A tu první tabulku můžete chápat jako pohled, řekněme, nějakého typického výrobce, který prodával ať už plyn nebo elektřinu na forwardech, hedžoval si svoji výrobu v těch cenách, které jsme viděli před rokem a půl, 20 euro plyn, 70 euro elektřina. A dneska, když ty ceny se dostaly v plynu na 200 euro a elektřina šla na 500, tak co to vlastně v tom vztahu bilaterálním znamená? To znamená, že ten, který prodává, tak najednou tam vzniká v té vazbě kupující a prodávající obrovská expozice. A zejména z pohledu kupujícího, v momentě, kdyby ten dodávající šel do bankrotu, tak on tu dodávku v té levné ceně nemá a musí si ji koupit na trhu, což vyjadřuje ten poslední sloupec, který vyjadřuje expozici kupujícího na prodávajícího. A při těchto malých objemech je to v součtu nějakých 53 milionů euro. A to vlastně zapříčinilo tady ten obrovský nárůst cen, jak mezi sebou firmy obchodují, že ty expozice dramaticky narostly. A ten trh v podstatě zamrznul, protože ty obchodní linky, které mezi sebou máme, jakožto obchodníci, tak se vyčerpaly. Kdysi nám stačilo pro obchodování velkých objemů nějaká kreditní linka, ale dneska nám to stačí třeba jenom na 20% objemu toho, co jsme kdysi obchodovali. To znamená, že už nejsme schopni na trhu nakoupit nebo prodat, protože už není s kým. Takhle se to děje mezi všemi obchodníky na trhu a znamenalo to, že objemy na bilaterálním trhu dramaticky klesly a naopak všichni se museli přeorientovat na burzu, protože tam ty kreditní linky jsou vykompenzovány zase cashem. To znamená, že na burzách nám objemy rostou a pojďme si říct, co to znamená z pohledu cache, protože burza je náročnější. Stejný příklad,
plyn a elektřina, stejné ceny. V momentě, kdy obchodník něco zobchoduje na burze, tak je vystaven dvojím initial marginům. Což jsou platby, které musí obchodník burze zaplatit nebo dostane podle toho, jak se vyvíjejí ceny. Initial margin slouží k tomu, aby si burza pokryla v každém okamžiku riziko defaultu. Jo, ten systém je nastaven tak, že kdyby jakákoliv společnost, která obchoduje na burze, dneska zkrachovala, tak díky těm initial marginům tam neexistuje v podstatě obchodní riziko a burza je schopná ty pozice z trhu nakoupit a nemá tam dodatečné náklady. To znamená, initial margin je hodnota, kterou musí obchodník skládat, je to nějaká finanční jistina, kterou dostane obchodník zpátky. Ty koeficienty, které burza počítá, se odvíjejí od volatility a odvíjejí se od absolutní hodnoty ceny. Čím vyšší je volatilita a cena, tím vyšší je initial margin. Potom je variation margin, ten je velice dynamický a ten záleží na pohybu cen. To znamená, když já jsem koupil prodal jsem elektřinu za 70 € a dneska je 500, tak já musím té burze namaržovat v tomhle případě 37 milionů euro, abych té burze dokryl riziko možného mojeho defaultu. To znamená, že ta expozice, kterou jsem měl v prvním případě vůči protistranám, tak já musím v keši dorovnat burze. A jak je vidět na dvou malých obchodech, já musím najednou zaplatit dohromady 53 plus 22 milionů euro, což je 70 milionů euro v keši. A to jsou všechny ty komentáře, které jste mohli vidět různě v novinách, kolik ČEZ musel namaržovat, kolik EP muselo namaržovat, kolik velcí obchodníci, to jsou řády stovek milionů a miliardy eur. To nám všechno výrazným způsobem zdražuje zajištění komodity pro jednak koncové dodavatele a jednak pro samotnou optimalizaci toho portfolia, které máme. Teď, když ceny klesají, samozřejmě, tak je to příznivější, ty margin cally se vracejí, cashově se to vrací. Na druhou stranu, vemte si, že existují obchodníci, kteří museli nakupovat i v těch vysokých cenách a dodávat to koncovým odběratelům. Tak ti naopak, pokud to kupovali na burzách, tak při klesajících cenách musí té burze namaržovat. Jo? To znamená, zase to vstupuje do toho cash flow. Ta situace teda vůbec nezmizí, když ceny klesnou. Pro někoho bude lepší, zejména pro výrobce, ale pro obchodníky to bude znamenat zase nějaké riziko. Všichni obchodníci se samozřejmě snaží držet si ty pozice na burzách co nejvíce vyrovnány. Nicméně není to jednoduché, protože, jak jsem zmínil na začátku, na těch bilaterálních kontraktech ty objemy jsou velmi malé. Takže my si musíme počkat, až dojde k takzvanému settlementu, komodita půjde do delivery, to riziko nám zmizí a ten trh se trošku uklidní. To riziko dramaticky poklesne na konci zimy, jo, kdy tam jsou ty kontrakty, které byly uzavřeny v minulých letech v nízkých cenách, tak už budou v delivery a začne se otevírat více i bilaterální obchodování. Tak aby toho nebylo málo, že je to cashově velmi náročné, tak samozřejmě banky v té situaci, ve které trh je, jsou velmi opatrné. Že mají problémy úvěrovat. Úrokové sazby rostou. A teďkom si vemte, že to, co nám stačilo v minulosti na vtláčení plynu do zásobníku, abychom to profinancovali, tak dneska potřebujeme 10násobek té hodnoty. Takže pro 1 terawatt-hodinu jako příklad najednou potřebujete 200 milionů euro, zatímco loni a předloni jsme potřebovali 10násobně méně. To jsou tak obrovské částky, že i pro větší společnosti je poměrně náročné si to financování zajistit. Samozřejmě, že jsme v nějaké extrémní situaci, všichni jsme se snažili zásobit před rizikem nedodávek z Ruska, což se teda stalo. A jak je vidět, tak se firmám podařilo peníze sehnat a profinancovat si ty zásobníky. Ale i tak to znamená obrovské zvýšení nákladů. Pojďme se podívat, jak už tady Dan zmínil, jak se trh změnil. Tohle je graf, který ukazuje za posledních 6 měsíců, jak se změnily toky.
Procházíme poměrně nelehkým obdobím. Na druhou stranu Evropa zareagovala extrémně dobře. Toky z Ruska dramaticky klesly, toky ze západu do Německa, zejména region Německo, Česko, Slovensko, který je vystaven nejvíce poklesu ruských toků, tak dokázal navýšit toky z Norska, z Holandska, to znamená v podstatě LNG. Snížily se toky do Itálie, které bere více plynu z Azerbajdžánu a z Afriky. To jsou všechno velmi důležité kroky, které nastaly. A jak Dan zmínil, kdybychom měli trošku lepší infrastrukturu, která by byla schopná přijímat LNG, tak jsme na tom ještě výrazně lépe. Bohužel tam ještě nejsme. Měli jsme taky i velké štěstí v tom, že Asie měla poměrně dobrý průběh loňské zimy. Byla trošku teplejší, to znamená, jejich spotřeba byla nižší. Měli i poměrně dobrý průběh léta, měli tam dobré hydro a musíme taky poděkovat čínské vládě, které má velmi přísné covidová opatření, takže i celková spotřeba je tam nižší. Takže i ta potřeba Asie je v porovnání s loňským rokem výrazně nižší, takže i proto to LNG je poměrně safe teď v Evropě minimálně do konce roku. Co je velké pozitivum, a to možná nebylo zmíněno, nebo se tak nezmiňuje, je, že dochází nejenom k navyšování importních kapacit LNG, ale dochází i k velmi rychlému zlepšení jiných propojů. Tady bych zmínil Francie, Německo, která teď by mělo zvýšit objemy zhruba o 100 GWh za den, což se zdá poměrně malý objem, ale v tom kontextu sem přiteče 100, sem 100, tak to hraje opravdu velkou roli. No a otevírá se nám brána, respektive kolegům ze Slovenska, polsko-slovenský propoj, který v tom našem regionu nám taky pomůže. Od roku 2025 už to vypadá výrazně lépe a kolegové o tom určitě budou hovořit, tak to přeskočím. No a to, co zmiňoval Dan, my máme Evropu v podstatě cenově rozpojenou, tak jak byla velmi spojitá v minulosti cenově. Tak region, který je spojen velmi významně s ruskými toky, tak je na úrovni, tohle je teda z konce září, day-ahead, v tomto případě 197 až 200 euro. Zatímco země, které jsou čistě na LNG, tak už jsou o 100 euro níž. To nám jenom ukazuje to, kdybychom měli krásně tu infrastrukturu ready, no tak jsme taky o 100 euro níž. Bohužel tam nejsme. Je třeba ale chápat, že ta situace takhle nebude trvat pořád. Já jsem teda trošku větší optimista než Dan a budu to demonstrovat na bilancích. Tady ta bilance je udělána z pohledu zásob zásobníků. Já jsem to ukazoval před nějakým týdnem na EGU v Brně. Ono se ten graf v podstatě moc nezměnil. Ta modrá spodní čerchovaná čára nám ukazuje, jak by vypadaly stavy zásob v případě, kdyby spotřeba neklesla. A tam je krásně vidět, že už v půlce ledna, v únoru, bychom se dostali na nulové hodnoty. To znamená, že by v tom systému ten plyn chyběl. Naštěstí, samozřejmě z pohledu bilancí, ne z pohledu spotřebitelů, spotřeba reagovala dobře na ty cenové šoky a snížila se zejména v průmyslu. Takže my počítáme v tom modelu velmi podobné hodnoty při 20% poklesu spotřeby v letošním roce a v příštím roce budeme schopni natlačit plyn do zásobníku tak, abychom byli téměř na 100%, což nám ukazuje zase ta žlutá čárkovaná čára. Tady bych rád zmínil, že my potřebujeme opravdu, aby ta spotřeba zůstala nižší i v tom příštím roce, protože jinak nebudeme schopni ty zásobníky naplnit. Tato bilance nám ukazuje ještě teda toky přes Ukrajinu, zatímco tento graf nám ukazuje ukrajinské toky už nulové. Myslím si, že tam nevyhnutelně míříme v řádu týdnů. Tak v tom případě to taky zvládneme. Nicméně musí více šetřit potom zejména Rakousko. V případě, že by se vypnul i Turkstream, tak potom i balkánské země. Určitě to bude mít dopad i na region Německo, Česko, Slovensko, ale i to jsme schopni zvládnout. My teda v těch našich výhledech
spotřeby jsme dost pesimističtí ve smyslu, že předpokládáme pokles spotřeby větší než je 20% v tom našem regionu. Ať už je to průmysl, který už dneska ukazuje poměrně velkou negativní deltu, tak i domácnosti předpokládáme, že budou významným způsobem klesat. Jestliže ERU ukazuje, když tak mě kolegové opraví, nějakých 5%, tak my si myslíme, že v zimě by to mohlo ukázat až 10% hodnoty, možná větší, protože zejména na vesnicích, kdo může, tak přejde na jiná paliva, než je plyn. Takže proto si myslíme, že Evropa to zvládne poměrně dobře. Tady je třeba zmínit, a podtrhnul bych to, co zmínil v obecné rovině Dan. Budeme ale velmi citliví na spotřebu, budeme citliví na výpadek infrastruktury LNG a budeme citliví na UK, tam já jsem teda trošku větší optimista, budeme tam méně citliví než na tu LNG infrastrukturu a musíme si dávat na spotřebu v Asii. V této chvíli je Evropa pořád dramaticky nad asijskýma cenama, takže v této chvíli tam je prostor, kam klesat. A co je třeba říct, jsem i optimista z pohledu cenového vývoje, protože tím, že Rusko fakticky už tady máme jenom ukrajinské toky, tak ten vliv Ruska je už zanedbatelný na cenu. Tím, jak se budeme posouvat v čase a počasí nám bude přát, zatím to musíme opravdu zaklepat, nám počasí přeje výhledově na další 14 dní, tak to bude znamenat, že ten plyn v zásobnících bude přibývat velmi rychle a už ho potom nebude kam dávat, že bude to tlačit spotové ceny dolů. To už vidíme dneska. Ten rozdíl mezi spotovou cenou a forwardovou cenou je 20-30 euro. A tím, jak se budeme posouvat v čase, tak nám to bude tlačit i forwardovou cenu níž. Takže přejme si, aby ten začátek zimy nebyl chladný a uvidíme pokles cen určitě pod 100 euro. Tak, abych nechal prostor kolegům, že čas běží. Jak už jsem zmínil, my potřebujeme diverzifikovat toky. I v Brně jsem zmiňoval, že bychom se měli zamyslet trošku hlouběji a nesmíme být naprosto ideologičtí. My ty ruské toky v nějaké menší míře budeme potřebovat pro arbitráž. Jestli tam bude 30 MCM denně nebo 40, což jsou opravdu malinké objemy, ale i ty malé objemy nám dají poměrně dobrou páku na to, abychom dokázali tu cenu držet na poměrně nízkých úrovních. A jestliže dneska LNG vychází i při tom setupu, který máme na nějakých 80-90, tak si myslím, že dlouhodobě jsme schopni se pohybovat kolem 40-50. No, což si myslím, že je úroveň, který by i průmysl měl zvládnout. Určitě budeme potřebovat do budoucna je zamyslet se nad realističností plánu. Jestli bezhlavé opouštění konvenčních elektráren je správně, když tady nemáme technologické řešení. Teď nemluvím o tom, že za 15 let tady nebude žádné uhlí, to je naprosto v pořádku. Ale jestli to musí být tak rychle, jestli jsme schopni vybudovat akumulace různého typu v horizontu 10 let. Jestli k tomu budeme používat zásobníky na plyn, nebude tam příměs vodíků, nebo to budou nějaké jiné typy energií, budou tady baterie a podobně. To už je věc jiná, ale potřebujeme to sladit tak, abychom si nevytvářeli dodatečná rizika na straně bezpečnosti dodávek základní komodity, základní energie. V některých zemích už dneska běží, že když se staví obnovitelné zdroje, musí se k tomu postavit i nějaká akumulace, nějaké baterie. To je věc, kterou 100% musíme zavést v podstatě ve všech zemích. To nám pomůže dost významně vykrývat ty obrovské výkyvy cen a pomůže nám to vykrývat i stabilitu sítě. Takže já nejsem až takový pesimista, potřebujeme na druhou stranu být pořád opatrní a diverzifikovat a musíme překlenout zejména tento a příští rok. Děkuju. Martine, díky. Já si z těch dvou prezentací beru to, že je tady skutečně velmi úzká vazba výroba elektřiny, uskladňování elektřiny, spotřeba jiných komodit, včetně plynu. Já bych předtím, než dám slovo Zbyňkovi, zareagoval na to a souhlasím s Martinem s tím, že ten klíč k následující zimě je do značné míry na straně spotřeby. Nicméně se podíváte na statistiku posledních 14 dnů v září spotřeby, tak jsme skutečně
protože možná relativně v teplotně očištěných číslech možná, že spotřebováme míň, ale na konci to bude o té mase, o těch molekulách, jestli budeme nebo nebudeme mít. A ta spotřeba je nad 5letým průměrem. Bohužel se v polovině září ochladilo a možná ještě to propsání se do ty každodenní spotřeby, jak u toho průmyslu, tak případně u domácností, u malých podniků, nebylo tak. A stejný trend je úplně v Německu. To znamená, že přestože slýcháme, podívejte se, v Německu se šetří, v Německu se připravují víc na zimu, je to do značné míry pravda, ale co ukázala polovina září, ukázala to, že v podstatě ty domácnosti nebo ten rezidenční sektor na to ještě není asi pravděpodobně připravený. A něco se asi bude muset stát, aby to všichni spotřebitelé to volání po šetření vzali skutečně vážně. To, co bude klíčem, kromě toho, aby jsme tu zimu projeli, ať s větší nebo menší mírou optimismu, je samozřejmě to, že nám do České republiky pořád nějaký plyn bude dotýkat. Bez ohledu na to, jestli Nord Stream 1, 2 poteče, jakože nepoteče, co bude s Ukrajinou. Souhlasím s Martinem, že to je otázka dnů, možná týdnů. Tématu evropské solidarity se pravděpodobně dostaneme v té volné části, ale Zbyňku, vy držíte klíč, nebo respektive vaši zákazníci drží klíč k tomu úspěšnému projetí. Jak jsme na tom se zásobníkama? Loni jsme říkali, máme plynu v zásobníku hodně, někteří obchodníci spekulovali, letos probíhaly motivační aukce pro posílení, vtláčení. Jsme podle mě na jednom z historických čísel minimálně, co se týče vašeho zásobníku. Jak to vypadá, jaký je tvůj pohled na aktuální chování obchodníků? Dostaneme se určitě k tomu k zimě 23-24, která si myslím, že má něco ještě větší význam ve vztahu k tomu, jestli ano nebo ne. Tak teď už si všechno řekl, tak já nemusím říkat skoro nic. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Pokorný Zbyněk jméno mé. Já doufám, že budu trošku rychlejší než kolegové. Moje téma je malinko užší, řekl bych. A jsou to skutečně podzemní zásobníky plynu. Já tady už x let vždycky na začátek ukazuju takový graf, který má podtrhnout tu důležitost toho zásobníku pro celou plynárenskou soustavu. Letos udělám velkou změnu a ten graf neukážu. A to ne z toho důvodu, že by snad ta důležitost toho zásobníku byla menší, to je právě naopak, to už tady párkrát padlo, ale spíš z toho důvodu, že si myslím, že teďka už tak nějak jako všeobecně byl akceptován ten fakt, že prostě ten zásobník nenahraditelný je a že vlastně je tím jediným garantem té fyzické bezpečnosti dodávek plynu. A ono to jde trošku vidět i na tom, vlastně jak se Evropa či členské státy teďka na jaře a v létě snažili dělat všechno pro to, aby jsme před zimou ty zásobníky naplnili. Tak asi, a teďka teda doufám, že mi to v předchozím panelu Lubor Vyleba všechno nevystřílel, ale opakování je matka moudrosti. Tou nejdůležitější novou legislativou z pohledu tady toho celého je asi nařízení EU, přesněji řečeno nařízení Evropského parlamentu a rady, tuším, o povinné naplněnosti zásobníků před zimou a zároveň nějaké trajektorii neboli postupných milníků té naplněnosti, jak se dostat prostě na ten kýžený stav. Tak každý ten stát jde na to maličko jinak, jak ty své zásobníky před tou zimou naplní. V České republice jsme doposud využili, řekněme, těchto 3 nástrojů, které tady vidíte na tom mém prvním slajdu. Číslo 1, stát přes Správu státních hmotných rezerv si poprvé v historii České republiky letos zajistil nějaký plyn v zásobnících. Spoustu článků o tom bylo vydáno. Já to tady nechci dál komentovat, ani nevím vlastně, jestli to můžu komentovat, takže to přeskočíme a půjdeme rovnou na 2. To tady zmínil před chviličkou Michal. Zase stát, nebo potažmo teda Ministerstvo průmyslu a obchodu prostřednictvím Netforgazu a jednotlivých provozovatelů zásobníků plynu v období mezi květnem a červnem tohoto roku zorganizovali speciální aukce na zajištění uskladnění plynu a omezení dispozice s tímto plynem. Tady se nejednalo o aukce na nějakou dodatečnou skladovací kapacitu. Tohle byly aukce, které měly motivovat
už stávající obchodníky, který mají nějakou skladovací smlouvu k tomu, aby tam natlačili pokud možno relativně rychle více plynu, než by bývali možná udělali vzhledem k aktuálním tržním podmínkám. Že ministerstvo nějakým způsobem motivovalo k vtláčení. Existovaly dva typy těchto aukcí. Jeden, ten první typ, tomu jsme říkali, nebo se tomu oficiálně říkalo, aukce na nově vtláčený plyn. To znamená, že ten vítěz té aukce se zavázal k tomu, že do nějaké doby navtláčí plyn a nebude na něj moct šahat, nebo nějak jenom omezeně. Ten druhý typ té aukce spočíval v tom, že již natlačený plyn, nebo ten vítěz té aukce, že ten již natlačený plyn, že na něj zase opět, že s ním nebudeme moct disponovat. My jsme v RW Gas Storage těchto aukcí zorganizovali 14 celkem, 11 na ten nově vtláčený plyn, 3 na ten uzamknutý plyn. A podařilo se celkem, když to vezmu, tak zajistit, dejme tomu, kolem 5 terawatt-hodin plynu. Jak jsem zmínil, tyhle aukce probíhaly v období květen až červen. To z toho důvodu, že byl nouzový stav a vlastně celý to bylo organizované na základě nějakého krizového opatření. Takže v nejbližší době asi nemůžeme čekat, že by se to opakovalo. Uvidíme. Z mého pohledu to není špatný nástroj na to, jak nějakým způsobem motivovat ukladatele, aby ten plyn do toho zásobníku před zimou vtlačili. No a pak tam máme trojku, asi, řekněme, nejvýznamnější nástroj z pohledu obchodníka, vlastně z pohledu provozovatele zásobníku plynu, nebo minimálně ten s největším impaktem. Novela energetického zákona z června 2022 zavedla pro skladovací kapacitu princip UIOLY, tedy use it or lose it, který vlastně říká, že pokud nějaký ukladatel k nějakému datu nesplní ten předepsaný milník, o kterým jsem hovořil dříve, tak vlastně provozovatel zásobníku plynu mu ten rozdíl mezi tím, co tam má mít v tom zásobníku a co tam skutečně má, musí odebrat a tuto odebranou kapacitu poté dát do aukce s nulovou startovací cenou. To se děje. My jsme vlastně, už máme teďka za sebou 2, respektive 3 milníky. Ten první byl k 1. srpnu, ten další k 1. září a teďka vlastně předevčírem byl 3. milník. My jsme skutečně nějaké kapacity odebrali. Mezi námi bavíme se o nízkých jednotkách procent naší celkové kapacity, takže nic významného. Naši zákazníci jsou zodpovědní a opravdu vtláčí. Nicméně tyto aukce proběhly, já tam pak asi na konci mám i nějaký výsledek, tak se o něj s vámi rád podělím. Takže tohle se děje. No. A zároveň, to mám taky napsáno, vlastně tahle stejná novela toho energetiáku představila nebo otevřela jakési pomyslné 2měsíční okno, ve kterém nebo během kterého naši zákazníci, kteří mají smlouvu od roku 2023, tak od nich mohli beztrestně odstoupit. To není samozřejmě nic příjemného, když se vám něco takového stane. Nám se to stalo, akceptovali jsme to, protože nám nic jiného nezbylo. Takže to mě osobně trošku mrzí, že tady tohle bylo. Ono to okno už je zavřené, jinak bych to tady nezmínil, abych neponoukl ještě někoho jiného. Každopádně jako z toho pohledu toho obchodníka já to chápu, protože prostě tím, že se zavedly tady ty povinné milníky, tak samozřejmě ty podmínky pro to skladování se mu změnily, ta flexibilita toho, co s tím zásobníkem může dělat, se tím změnila, takže z pohledu toho obchodníka tomu chápu, že prostě to právo by mít měl. Tak. Tady je to, co jsem říkal předtím, tak je částečně zobrazeno tady. Já jsem vám na tomhle grafu chtěl jenom ukázat rychlost vtláčení, jak byla v posledních 10 letech. To, co tady vidíte, tak je vlastně denní změna stavu zásob, nějaká kumulativní změna stavu zásob v našem zásobníku.
s počátkem netradičním 17. nebo 16. 3. To je proto, že vlastně letos jsme se překlopili z fyzické těžby do fyzického vtláčení už tady k tomu datu 16. 3. a pak jsem na to napasoval i ty další roky. Jo, ta horní tlustá zelená čára, pro ty slepější z vás jsem tam udělal šipku k tomu, tak ta má vlastně, ta ukazuje, jak rychle se vtláčilo, zejména letos na jaře a začátkem léta. Vidíte, že to byl opravdu jako historický rekord a možná k tomu pomohly i ty opatření, které jsem zmínil před chvílí, ale hlavně bych řekl, to bych vyzdvihl, že to nebyly jenom ty opatření, ale vlastně, že naši zákazníci byli, teď, jak to říct, jako tak zodpovědní, že prostě sami tušili, že se ženeme do nějakého průšvihu, tak sami od sebe začali opravdu rychle vtláčet, aniž by ještě měli nějakou motivaci, protože se hod báli, co se bude dít a musím říct, že leckdy vtláčeli, i když to podle mě třeba nedávalo úplně obchodní smysl. Jo, takže za to jim patří velký dík. Ty další čáry já už komentovat nebudu, oni ukazují vlastně to stejné. Co ta první, vidíte, že každý rok je prostě jiný, ale to tak bylo vždycky. Co bych ještě řekl, že vlastně tady máme údaje k 39., ačkoliv ta osa X to úplně neříká, tak a vidíte, že ta zelená čára pořád tak nějak roste, to tady zmiňoval před chvilkou i Martin. My pořád vtláčíme a ještě doufáme, že chvilku vtláčet budeme. Momentálně jsme na nějakých 96% naplněnosti naší technické kapacity a říkám, doufám, že to ještě trošičku zvedne. Tak tohle je zásobník RWE a já bych u toho nechtěl jenom zůstat a trošku vybočím z ty modrozelené zóny. Tady vidíte zaplněnost zásobníků ve vybraných evropských zemích a pak ještě jednotlivé zásobníky nebo provozovatele zásobníků v České republice. Je to opět stav k 30. září, takže ta čísla jsou ještě mokrá, dá se říct. Zmiňoval jsem náš zásobník 96%, MND Energy Storage 91-92%. Moravia Gas Storage, tady to vypadá jako, že to je relativně tragédie. Nicméně oni kolegové z Morávky tu situaci výchozí neměli úplně jednoduchou s ohledem na to, kdo byl jejich hlavní zákazník. Pozitivní na tom je, že opravdu v těch posledních týdnech, možná měsících, se i do ty Morávky začalo celkem dost vtláčet a ta čísla rostou každý den, takže já věřím tomu, že tam ještě něco přiskočí. Šrafovaně tady mám SPP zásobník, nebo společnosti SPP Storage. Šrafovaně je to proto, možná pro ty z vás, kteří ten zásobník neznají, tedy to zásobník, který leží na území České republiky, nicméně fyzicky je zatím připojen pouze na slovenskou distribuci. Takže pak je otázka, jestli do Čech počítat nebo ne, abych ho tam radši nepočítal. Kdybychom tyhle všechny hodili do jednoho pytlíku, tak můžeme říct, že Česká republika je třeba nějaký zaplněnosti 90% plus minus. Když pak přeskočím do zahraničí, tak vidím podobná čísla i v těch ostatních zemích. Jo. Možná tam jde trošku níž Rakousko nebo Maďarsko, ale celkově ta Evropa je na nějakých 90%, dá se říct. Což je, si myslím, velice slušná zpráva, zejména pokud bych nebyl líný a doplnil tam i předchozí rok, tak tam jsme se pohybovali ke stejnému datu v některých zemích o dost níže. Já myslím, že tam zrovna Německo, Nizozemí bylo o dost níže, snad kromě Maďarska, ty na tom byly možná trošku líp. Zase takhle, je pravda, že i ten rok 2021 nebyl úplně standardní, tam už Rus moc nevtláčel, že to všichni víme, takže kdybychom se ale mrkli na zaplněnost v roce 2020, tak tam budeme asi trošku víc nebo výš než letos na nějakých 94-5%. Nicméně ta hlavní zpráva tady pro ten graf je to, že to nevypadá tak špatně, co se týče zaplněnosti zásobníků nikde v Evropě. Tak a potom velice přehledný, oblíbený přehled našich aukcí, které jsme konali pořádali od roku 2020. Je to spíš pro fajnšmekry, nicméně pro ty z vás, kteří to ještě neviděli, tak na té levé y ose tam vidíte nabízené a prodané množství, to znamená, když nějaký ten sloupeček má nějakou světlou část, tak znamená, že jsme tam něco neprodali. Na té pravé části, nebo ta pravá vertikální osa, ta ukazuje finální cenu v aukci, to jsou ty červené tečky, a pak relevantní summer winter spread v době konání aukce.
Summer Winter Spready tady řešit nebudeme, to už jsme řešili mockrát dříve, nebo na těch předchozích setkáních podzimních našich. To dělat nebudeme. Jediný, co bych tady možná v krátkosti zmínil, tak je, jako když se na tu zelenou čáru podíváte, tak vidíte, že tam padá pod tu černou, která tam jako symbolizuje nulu. Tak jsme se loni na podzim, asi myslím, že den po konání té konference jsme se poprvé podívali do minusových hodnot Summer Winter Spreadu, což pro nás provozovatele jako není dobrá zpráva úplně. Pak jsme se zase chvíliku nadechli nad hladinou, ale jen tak trošku. No a pak v únoru, v březnu, tam nám to prostě padlo tak nízko, že já jsem ten graf musel zaříznout, protože kdybych tam nechal celou tu stupnici, tak jako tam z toho vidíme ještě mnohem méně, než tam vidíme teď. Jo. Tak občas vidíte, že někde v létě tam něco naskočilo, nějaký ten spread, my jsme se pokusili tam něco prodat, něco se prodat povedlo, ale jak už tady padlo, jako ono v té době už jako s někým udělat nějaký, nebo si nějaký ten spread zahedžovat nebylo úplně jednoduchý, takže jako ne každý se té aukce mohl účastnit. A nemluvě o tom, kolik už v létě stálo natlačit ten plyn do toho zásobníku, takže to nám vlastně taky trošičku jako hodilo klacek pod nohy, co se týče nějakých prodejů. Ty poslední dva mini sloupečky, tam to je právě ta zmíněná odebraná kapacita nebo ta nevyužitá, kterou jsme nabídli na začátku srpna a na začátku září. Něco málo se prodalo za 0. Tak. Já jsem skončil, přeji vše dobré do letošní zimy. Zásobníky jsou téměř plné a připraveny sloužit. Díky. Já tady mám připravenou celou řadu dotazů, ale máme před sebou ještě dva příspěvky. Jdeme v čase, jak se bude zkracovat jejich délka, předpokládám. Michale, opět pohled největšího nebo stále největšího importéra plynu do České republiky? Tak dobré odpoledne. Já to skutečně vzhledem k času vezmu trošku rychleji. Nejen kvůli času, ale kvůli tomu, že některé slajdy už tady v průběhu konference byly. První pohled, co ovlivňuje střední Evropu. Přeprava z Ruska přes 3 hlavní plynovody, přes Nord Stream, přes Jamal, přes Kapušany, přes Ukrajinu k nám. Je tam vidět to, že výkyvy v létě občas byly opravky, maintenance za léto, takže nebylo nic neobvyklého. To, co se stalo letos v létě, že opravky byly, co je ale velká změna, je to, že ten plyn přes Nord Stream naběhl už jenom na chvíli, pak už nenaběhl vůbec, Jamal ukončený kvůli krizi také. A hlavně ten trend, který jsme si možná loni úplně tak neuvědomovali, ale ta situace, která nastala, tak už ten začátek té situace byl v loňském roce, kdy jsme to brali jenom jako určitý komerční výkyv a nikomu nedocházelo, že je zatím něco, co nemá s obchodem vůbec co dočinění. V tuto chvíli, jak už kolegové říkali, teče plyn pouze přes Ukrajinu a přes Turkstream. Otázka je, jak to bude dál, ale aspoň nějaký plyn se do Evropy dostane, což je dobrá zpráva zejména pro Slovensko a tu jižní větev. Na dalším slajdu jsem se podíval na už přímo Českou republiku, na pohled, co do republiky vtéká, co z ní vytéká a kolik zůstává v republice, kolik je čistý tok. Takže když se na to podíváme, co zůstává v České republice, jak je to prakticky to samé. Porovnání za prvních 9 měsíců letošního a loňského roku jsem přiteklo pouze o 3 teravaty plynu méně. Co je ale vidět, že výrazně klesla přeprava přes Českou republiku, což si asi Michale, ty za Netforgas o tom mohl vyprávět mnohem déle, ale jako tam je největší problém. Pro českou spotřebu plyn dotéká, ale výrazně méně teče přes Českou republiku, což souvisí zejména s tím Nord Streamem. To samé, ale detailně je na tomto slajdu, kdy vlastně je ukázáno, přes jaké body
výrazně klesnul ten objem, což je ten Brandov, kde ten pokles za prvních 9 měsíců je 130 terawatt. Samozřejmě přes White House do Německa vyteklo méně, přibližně o 100 terawatt. A historický tok ze Slovenska do Čech už pravidelně prakticky teče pouze ze západu na východ. Na to jsme před několika lety nebyli vůbec zvyklí. Neznamená to, že teče plyn pouze tak nebo tak. Je entry, exit. Tady na tom grafu jsou ukázány pouze výsledné hodnoty. V tabulce potom je možno nalézt detaily pro jednotlivé vstupy a výstupy a rok 2021-2022. Tento vrchní slide už jste viděli. Já jsem ho ukazoval loni, kdy jsme tady diskutovali v říjnu, jaký máme historické ceny, co se s tím stane. Bylo to vidět i v tom původním videu. Na tom spodním slajdu je to samé a modrá čára odděluje historii a budoucnost, takže se nás vůbec v tom říjnu minulého roku nemohlo napadnout, že se podíváme na ceny přes 300 euro. Významný nárůst začal už na konci roku 2021. Bylo to i tím, že Gazprom přes svou platformu přestal prodávat plyn. Opět vysvětlení bylo natláčení ruských zásobníků, vyšší ruská spotřeba, ale s tím, co se dělo následně, tak kdo ví, jak to bylo. Ke konci roku došlo k poklesu. Situace se uklidnila někde tam, kde jsme byli v době loňské plynárenské konference a obrovský nárůst a ten pík, který tam je se začátkem konfliktu na Ukrajině. I po prvotním šoku opět to částečně kleslo a od června tohoto roku s tím, jak Nord Stream vypnutý a jak chodily negativní zprávy, tak trh už reagoval výrazně nervózněji i s problémy likviditou některých obchodníků, nedodávkami přes Nord Stream a neplněním dlouhodobých kontraktů. To vedlo každá negativní zpráva k okamžité reakci směrem nahoru. Nyní se pohybujeme někde kolem day ahead 130-140 euro. Uvidíme, kam to půjdeme dál. Poslední slide je užší pohled, detailnější pohled na spotřebu v České republice. Z grafu je zřejmé, že spotřeba v každém měsíci je skutečně nižší, než byla ty předchozí 2 roky. To je zajímavé, vpravo na tom grafu, tak pořád i v letošním roce to denní maximum bylo skoro k 500 GWh, takže důležité je zachovat ten krátkodobý výkon, aby se ty špičky mohly pokrývat. Dneska ministr Síkela vyhlásil, že spotřeba poklesla o 18%. Uvidíme, jak to bude v zimě, s tím, až přijde dopad na domácnosti, průmysl, kam se posuneme. Protože podle toho se bude odvíjet i stav zásobníků. Ono se všechno propojuje, co říkali tady kolegové přede mnou. Tím bude uviset, kde skončíme se zásobníky na konci zimy. A hlavní problém bude, jak natlačit zásobníky pro příští zimu ve chvíli, kdyby skutečně z východu na západ neteklo vůbec nic. Teď dám prostor rychle Jirkovi, aby jsme ještě potom zvládli nějakou diskuzi. Děkuju. Mám to o něco rychlejší, o něco snazší. Jirko, poslední pohled dodavatele koncovým zákazníkům. Podotýkám, 1 ze 3 dodavatelů, dodavatele poslední instance. Pravděpodobně ožahavé téma na následující zimní období. Děkuji za možnost tady prezentovat svůj pohled. Pokusím se o nějakou krátkou syntézu toho, jak vlastně to dopadá na koncového dodavatele zákazníkům v České republice, co jsou ty reálné konsekvence, co vnímáme a zažíváme my anebo naši konkurenti. Základní
údaj vlastně je tedy to, co se děje s cenami. Prezentovali tady kolegové, já jsem chtěl jenom zdůraznit, že vlastně oproti začátku loňského roku se pohybujeme, nebo ty ceny jsou cirka zhruba 11násobně výš, což samo o sobě už je celkem jako velké číslo a poje se to i, jak tady kolegové ukazovali, vlastně v kreditní expozici, čili je to složitější dneska hledat protistranu. Projevuje se do toho vlastně velké kreditní riziko, výrazně vzrostla i cena financování a tady, co jsem si dovolil ukázat, je vlastně pohled, jak dneska vnímáme takhle indikativně expozici naší protistrany. Dřív samozřejmě to velké riziko bylo vždycky ta settlement část, čili to vypořádání, které bylo relativně velkou částí nebo největší částí té expozice, čili vy někomu zaplatí, nebo máte zaplatit za to, co prostě vám již dodal v minulosti, tak to je relativně velká část. Dneska vlastně ale to celé kreditní riziko je vlastně o replacement riziku, čili o tom, že když vám ta protistrana nedodá, vy budete muset jít na trh a schánět to množství energie, nicméně za násobně vyšší ceny, než za kolik jste původně uzavřeli tu dodávku. Čili toto je určitě něco, co ten trh zásadně omezilo a vnímáme to všichni. Další parametr, který se úplně změnil, není jenom ta úroveň, ale s tím spojená volatilita cen. Čili jestliže dneska jsme na 10násobně vyšších cenách nebo 11násobně, tak ta volatilita je ale zhruba ještě pořád vlastně vyšší. Čili vnímali jsme tady pohyby mezidenních cen v řádu desetin eura za megawatt hodinu. Dneska není výjimka 20, 15, 30 euro. Čili to je číslo, nebo zase parametr, který přímo a zásadně ovlivňuje rizika a existenci obchodníků, dodavatelů, protože vy potřebujete nějakým způsobem odhadovat rizika budoucích výkyvů cen ve svém portfoliu, protože ne všechny objemy znáte, víte a vstupuje to do různých výpočtů rizikových parametrů, přirážek a podobně. Další riziko, které je s tím spojené, je samozřejmě pohyb lokačních spreadů, čili ne všechno jste schopni zajistit v České republice. Máte nějaké kontrakty se zahraničím, nebo můžete je minimálně mít. Například tady je ukázka tedy spreadu mezi Českou republikou a Německem na zemním plynu, kde zase vidíme, že vlastně v minulosti to byla jakoby nuda, šeť, prostě bavili jsme se o 20 až 40 centech na megawatt hodině. Nyní, jak vidíte, prostě není výjimka 5 euro ani víc. A představte si, že jste v minulosti uzavřeli nějakou forwardovou smlouvu, která třeba umožňovala prostě dodávat za ceny spojené s Německem v České republice. Vy jste to ocenili za 20-40 centů, dneska reálně dodáváte za 5 euro, tak to je samozřejmě zásadní dopad do financí takového dodavatele. A i do budoucna dneska vlastně je těžké odhadovat a ocenit toto riziko, čili předpokládáme, uklidní se situace za rok, za dva, nebo naopak se ještě znásobí, zhorší, čili těžké, jak v této nejistotě vlastně pracovat s nějakými exaktními finančními kalkulacemi. Co je důsledkem těchto zvýšených rizik, a už to tady říkal přede mnou Martin vlastně, tak je větší obezřetnost obchodování, složitost nalézání protistrany, protože prostě málo obchodníků chce aktivně vstupovat do nějakého position takingu, čili brát na sebe nějaká rizika, tak jako v minulosti obchodníci byli vlastně tou likviditou trhu, zajišťovali, že ten trh aktivně funguje, že se najde protistrana pro hledajícího dodavatele. Dneska, když se podíváme na ten screen tady konkrétně třeba zejména v České republice, tak vlastně často vidíme, že spousta těch oblastí pro kotace je úplně prázdných, bez jakékoliv živé kotace a víme, že i nějaké navázání cen na Německo je dost problematické, protože aktivní kotace od protistran, s kterými můžete uzavřít obchody, prakticky neexistují a jakž tak se dá bavit o likviditě na TTF-ku, kde zase dneska, když si vezmete riziko lokačního spreadu ještě mezi Německem a Holandskem, tak je to opravdu těžké vzít to jako reálný proxy hedge pro zajišťování pozic v České republice. Čili nějaké krátké shrnutí, co mě z toho vyplývá, je prostě trh je v současnosti výrazně rizikovější a cítí to nejen obchodníci nebo dodavatelé, ale určitě to cítí anebo brzy pocítí i zákazníci.
ty ceny, tak jak se dneska pohybují, prostě jsou odřízlé od té historie. Je to vlastně nové nějaké paradigma. Nevíme, jestli přetrvá, jak dlouho a ovlivňují to zejména politické faktory. Obchodní rizika a kreditní rizika jsou takové velikosti, že můžeme být rádi, že do dneška vlastně nemáme tady zatím žádnou velký případ bankruptcy nebo prostě defaultování velkého obchodníka. Myslím si, že tady asi neškodí říci, že musíme být vděční Německu za přístup, který zaujalo vůči těm velkým dodavatelům do Německa, zejména tedy Uniperu, skupině Gazprom Germania a asi potenciálně do budoucna i VNG. Výhled na tuto zimu je relativně, jak jsme slyšeli, ne úplně negativní, tak v rámci možností pozitivní. Nejistota samozřejmě omezení zůstává a to, co je důležité, je, že ta diverzifikace opravdu funguje a v tomto pohledu zase se ta Evropa jaksi trochu zmobilizovala a je vidět, že když o něco jde, tak cesta se nakonec najde. Otázka je samozřejmě ta příští zima, ale zase je tam ještě nějaký čas na reakce a vidíme, jak rychle jsme schopni připojovat některé terminály, tak nezbývá, než doufat, že i tady to úsilí bude pokračovat. Za mě jenom myslím si, že i nadále, a to jsme slyšeli, flexibilita je potřebná nejenom na plynu, ale i v elektřině a plyn určitě nějakou roli i do budoucna prostě v nějakém střednědobém horizontu smysl dávat bude. Jde o to samozřejmě najít tedy náhradu cest a zdrojů mimo Rusko v tuto chvíli. Čert ví, jak to bude vypadat v budoucnu za 2, za 3 roky. Třeba i nějaké dodávky z Ruska opět budou dávat smysl. Za mě to důležité je jenom uvědomit si, že ten dopad na zákazníky vnímáme, vidíme, není to nárůst o desetiny nebo jemná procenta, je to nárůst v násobkách procent a v násobkách těch samotných původních cen, čili zákazníci už to vnímají, ne všechny to ještě zasahlo, pokud měli fixované ceny, zasáhne je to v budoucnosti, ale vidíme, že je to oblast, která i přitahuje spoustu pozornosti co do sociálního pohledu a tak dále, čili vidíme, že je zde snaha rozložit ty dodatečné náklady nejenom na samotné spotřebitele, ale i na nějaké energetické výrobce například, nebo i do státního rozpočtu, čili je to určitě živé téma, viz cenový strop v České republice, ale tady můžeme přejít pak do diskuze. Děkuji za pozornost. Fajn, Jirko, děkuju. Já bych jenom připomenul že můžete pokládat dotazy i přes aplikaci Slido, máme jich tady celou řadu. Já bych přece jenom, teď jsem si dělal celou řadu poznámek a máme necelých 11 minut. Já se zeptám Dana, Martina na jeden dotaz. To, co mi z té diskuze nebo z vašich příspěvků, vlastně ze všech příspěvků vyplývá, že celý léto tady slyšíme v podstatě stanoviska typu plynárenský trh funguje, byl pokles nabídky, trh zareagoval správně, vytvořila se nová rovnovážná cena, myslím, že pík byl 318 € na months aheadu. Funguje teda trh nebo nefunguje trh? Na jedné straně bych řekl, vidíme plné zásobníky, to znamená plynu, Dan říká, plynu je dost, pravděpodobně s LNG teče plynu hodně, maximalizují se kapacity, regasifikační kapacity, máme i vysoké inventory v LNG terminálech, stále nám teče plyn z Ukrajiny, stále teče plyn Tursímem, začne týct plyn Baltic Pipem, možná teoreticky slovensko-polským propem, tam bych měl jenom dotaz, nevím úplně, Martině, kde se tam veme ten plyn, ale možná víc. Funguje trh nebo nefunguje trh? Funguje. Martine. Funguje. Tržní principy fungují. Samozřejmě procházíme brutálním systémovým šokem. A bohužel ty ceny to reflektují. Ještě jeden doplňující dotaz. V historických diskuzích jsme se často bavili, že burza nebo organizovaný trh je v podstatě jakoby okrajový doplňkový trh jenom pro vybrané subjekty. Drtivá většina obchodů, jak těch krátkých, tak těch dlouhých, se realizovala na bilaterálních vztazích, na OTC trzích. Jestli jsem to správně pochopil, tak dneska se ta situace obrátila takže drtivá většina obchodů, minimálně v tom krátkodobém horizontu, je na organizovaný trh, to znamená na burze. Můžete potvrdit ten poměr, jaký je? Jestli to není úplně špatně položená otázka? No, na OTC se už asi dělá skutečně jenom procenta. Takže je to třeba 90:10. Já to vidím velmi podobně. Jirko, Michale, za vás? Tomu na něco dodat. A dá se předpokládat, že ty jsi to, Martin, naznačoval svojí prezentaci, že
poklesem cen, než se bude vlastně snižovat to riziko, až se bude snižovat ty peníze, které jsou dneska v těch pozicích vázaný, že se zase jakoby ta pomyslná vahkami přesune směrem k OTC, protože to obchodování je, pokud já vím, na konci levnější nebo méně náročné na zajišťování pozic. Je to méně náročnější na cash flow. Je spousta kontraktů, které vyprší teď během zimy. A ta expozice, která na trhu je ta největší, tak je primárně přes zimu. Takže tím, jak se budeme blížit ke konci Q1, tak výrazná část té expozice zmizí. Možná by mohl Dan komentovat, protože tam asi u těch výrobců je to ještě možná trochu jinak. No, ne, to asi tak říkám. Jo. No, to asi... Okay. Ještě, Dane, na tebe jeden dotaz. Ty jsi tam o tom mluvil, že se investuje do kapacit LNG, že je to asi ten správný trend. Jak vidíš ten pohled, řekněme, v horizontu 2025 plus v kombinaci řekněme, s tou indikovaným tlakem na snižování spotřeby plynu v Evropě. Nemůžeme se dostat do situace, kdy v podstatě teď probíhá jakási mobilizace investic a rychle se investuje Emshaven, skvělý příklad. Určitě se dočkáme připojení nových LNG terminálů ještě do konce letošního roku, zejména teda v Německu, což by pro nás mohla být velmi, velmi důležitá informace. Nemůže nastat jako situace na konci, že těch kapacit bude až příliš mnoho a vyměníme jednu závislost za druhou? Vyhánění čerta ďáblem. V principu musíme teďka nějaký kapacity vybudovat, abychom přežili 2-3 roky. Mm-hmm. A pak pravděpodobně to bude takovej... Já si myslím, že to, co se teďka děje, jako v principu první ropná krize nebo druhá ropná krize, dojde k zásadní změně energetiky. A bez toho to asi nebude fungovat. V návaznosti na to, Zbyňku, ty tvoje grafy byly pozitivní. Já jsem tam viděl jednu jako negativní, potenciálně negativní konotaci, když si ukazoval výsledky těch aukcí, tak na konci ta 8. 9. měsíc byly samý šedivý štrávky. Jaká je vlastně úroveň zasmluvnění na rok 2023-2024? A podotázka, protože bych očekával, že bude někde třeba na úrovni 50%, možná i méně, ale je tady to nařízení Evropské rady, které říká 1.11.2023 členský stát musí mít natlačeno 90%. Jak se to jako udělá? Já jsem rád, že nejsem ten, který to ve finále bude dělat. Protože abych tady připomněl, tak zásobník plynu samozřejmě, nebo my to natláčíme podle požadavku našich zákazníků. Každopádně jako úplně se nevyhnutý odpovědi na tu otázku, neboj. Máš pravdu, ten graf tam těch šedivých ukazuje celkem dost a samozřejmě není to jenom u nás, je to všude v Evropě. Souvisí to samozřejmě s tím spreadem. Taky už jsme takovýhle období zažili, kdy jsme nebyli schopni nic prodat. A jako není to úplně radostný období. Tak. Co se týče té prodanosti, to asi očekáváš, že ti neřeknu. Řekl bych, že nejsme prodáni ze 100%, ale nejsme ani jako úplně bez smluv. Já jsem už tady zmiňoval předtím, že někteří obchodníci nám jako ty smlouvy vypověděli. Naštěstí to bylo opravdu, těch obchodníků bylo strašně málo, který jako nám ty smlouvy vrátili. Takže my ještě jako máme relativně dost smluv na ten rok 2023-2024. Ale každopádně nejsme prodáni ze 100% a teďka se i snažíme prostě tu kapacitu dál aukčnit. A co se týče té naplněnosti toho, na těch 90% příští listopad, tak já si myslím, že tam prostě, jakože to nebude jednoduchý. Myslím si, že to všichni chceme, aby ty zásobníky před tou zimou byly plný. Já věřím tomu, že nějaký z těch nástrojů, co se zavedly teď, můžou fungovat i příští rok. Bavíme se tady o regulaci, bavíme se tady o nějakých motivačních nástrojích, který by ty obchodníky ponoukly k tomu, aby se toho plynu uložili víc. A možná tady navážu na ten, tady vidím rovnou jeden dotaz z publika. Budoucí negativní ceny za uskladnění, jako ve finále proč ne? Tam je pak jenom otázka, kdo nám to kompenzuje.
že my budeme někomu platit za to, že si u nás skladuje. Jo, já myslím, že to legislativa na konci umožňuje. A pak jenom otázka, kde se ty peníze vyberou. Samozřejmě, to říkám, naštěstí to není úplně můj úkol. A my budeme doufat, že ty peníze ve finále dostaneme. Takže to si myslím, ale jako, že je jako validní věc, to, že by se prostě, když ten stát chce, aby ty zásobníky byly plný, tak a ten trh to nezvládne, no tak se tam bude muset něco provést. Navážu dotazem na Michala, on to i v předchozích blocích v některých prezentacích zaznívalo. A mě to zaznívá i z těch vašich příspěvků, je, že letošní zima, ten pohled je lehce optimistický, plné zásobníky, jsme někde na přes 3 miliardy. Za předpokladu, řekněme, jakési evropské solidarity, někdo zmiňoval Německo, nějaký plyn v průběhu zimní sezóny pravděpodobně k nám poteče, nebo pevně doufáme, že k nám poteče. Nicméně zpátky těm zásobníkům, Michale. UJOLI je v podstatě jediný nástroj, jak se stát v tuhletu chvíli, nebo není to úplně jediný nástroj, ale je to ten nejjednodušší nástroj, řekl bych, z mého pohledu. Jak stát může někomu dát motivaci vtláčet? Může to být pro vás, pro skupinu RWE nebo pro RWE Supply and Trading něco, co by pro vás byla jako zajímavá obchodní příležitost na konci? Use it or lose it funguje. Už, jak říkal Zbyněk, proběhly 3 kroky, kdy se kapacita odebírala. Mně tam chybí ten krok B. Jedna věc je, že se někdo potrestá za to, že nenatlačil, odebere se mu zásobník, musí za něj pořád platit, ale musí se najít někdo, kdo si to i za tu nulu nebo za tu negativní cenu vezme a kdo to natlačí. A já si nemyslím, že ten nízký zájem o ty zásobníky za nulu, který ukázal Zbyněk, je tím, že by nechtěl nikdo vtláčet, ale ten náklad na to vtláčení je tak vysoký, že i když jsou pozitivní spready, tak si to spousta obchodníků na trhu nemůže dovolit. Takže jakoby ano, use it or lose it je určitě dobrá motivace. Věděli jsme, že i bez toho, než use it or lose it bylo zavedeno, tak spousta obchodníků samo vtláčelo, protože si všichni uvědomovali, že přijde problém, že se může ta situace na Ukrajině vyeskalovat a dobrovolně tláčeli bez use it or lose it, takže nyní ten dopad je menší a myslím si, že samotný pravidlo use it or lose it nic neřeší. Michale, ještě jeden dotaz na tebe z publika, z virtuálního publika. Dokážete prosím více přiblížit, jak RWE Supply and Trading jako největší dovozce plynu do ČR zajišťuje plyn do ČR, když již ruský kontrakt nefunguje? Já teď nevím, který ruský kontrakt je na mysli, protože plyn z Ruska, což bylo na tom mém grafu, pořád do Evropy teče jak přes Ukrajinu i během válečného konfliktu, teče i přes Turkstream, takže do Evropy Gazprom pořád plyn dodává. Jak dlouho, to je otázka. A co jsem ukázal taky na tom grafu, plyn ze západu, i když neteče Nord Stream a neteče Jamal, tak pořád do Čech teče a je dostatek plynu na natláčení. Ano, musí se nahrazovat jeden dodavatel jiným dodavatelem, ale takhle funguje diverzifikace. A já jsem rád, že si pustil na začátku to moje prohlášení, že skupina RWE má celou řadu kontraktů, nejsme vázaný pouze na jednom dodavateli a v tuto chvíli se ukazuje, že diverzifikace je ten klíč. Co trošku zavání ty dlouhodobé kontrakty, protože to si myslím, že je také cesta. Pořád, říkal jsem to loni, stojím si za tím teď, akorát ta dlouhodobost se asi posune někam jinam. Že v tuto chvíli si nikdo netroufne uzavřít kontrakt na 20 let jako dříve. Muselo by to být se státní pomocí, protože nikdo neví, jak se ten trh bude vyvíjet, jaké budou omezení a podobně. Já ještě mám jeden dotaz na Jirku, já se k tomu ještě vrátím, když nám utek čas. Já si myslím, že nám režie 2 minuty ještě dá. Jirko, jeden dotaz. Já jsem to zmiňoval na úvod. DPI. Vy jako E.ON Energie máte povinnost v případě selhání dodavatele na území distribuce E.ONu jak si nabídnout, nebo respektive nenabídnout, dodat elektřinu i plyn. Jak to v těch podmínkách, když ty grafy kolísají nahoru dolů, je zatím spoustu peněz, je zatím velmi omezená
Nabídka jako taková, ty jsi to ukazoval na tom grafu toho screenu, že vlastně pro český trh de facto nulová nabídka. A říkal si v tom videu, který zmínil Michal, že šediny přibývají, tak jdou šediny na to konto ještě po hlavě dál. Určitě. Já myslím, že hodně se v této oblasti letos změnilo i z pohledu toho, že jakoby DPI se stalo zájmem prostě i regulace, regulátora. Jsou tam dneska nějaké předfixované prostě postupy, regulované ceny a tak dál. Čili je to oblast, která podle mě od podzimu loňského roku přitáhla hodně pozornosti, protože bylo různé řešení různých dodavatelů, čili držet se fixní ceny, variabilní ceny a tak dál. Vím, že v tomhle ohledu vlastně nakonec se víceméně vzalo řešení EONu, tedy když jsme říkali, ta rizika jsou tak velká pro nás, že my nedokážeme férově jakoby ocenit ty dodávky do budoucna pro neznámý objem neznámého počtu zákazníků, které nám do DPI spadnou. A víte, že z DPI lze kdykoliv prakticky vyskočit s krátkou jakoby dobou oznámení. Takže přešlo se na variabilní vzorec, který se zohledňuje spotové ceny a myslím si, že to je jediné jakoby férové řešení. Jsem rád, že to tak došlo a samozřejmě teď je otázkou jenom, jestli ta cena, tak jak je stanovená, prostě zohledňuje dostatečná rizika, ale to si myslím, že nikdo v tuhle chvíli není schopen úplně říct a teprve budoucnost ukáže, jestli institut DPI bude ještě znovu aktivně využíván, nebo jestli se jedná už jenom o nějaké zbytky, co jaksi malé obchodníky a tak dál, to, co ten trh ještě jaksi nezvládl vyřešit dosud. A já v té souvislosti ještě zmíním zastropování cen. Ty jsi to částečně zmínil. Možná taková kacířská myšlenka nebo otázka. Nemůže zastropování cen u některých vybraných obchodníků víc ke změně, řekněme, jejich pořizovací strategie? Znamená, že v okamžiku, kdy na jedné straně to riziko mám ošetřené, řekněme, nějakou subvencí státu, nemůže nastat to, že stávající pozice, které mám nakoupené, prodám, protože když bude mít pravdu Martin, který tvrdí, že cena má spíš jakoby potenciál klesat, protože zásobníky se plní, když se podaří skutečně jako snižovat spotřebu, tak Evropa díky velkým dodávkám LNG může být v situaci, kdy je dlouhá. Ty ceny by před zimou mohly ještě klesnout. Nemůže tam být ta varianta, pak půjdu nakoupit na spot a tu deltu mezi tou cenou, kterou má jaksi zákazník garantovanou státem, si nechám. Rozumím. Tak zaprvé, myslím si, že když se podíváme do historie, tak jakýkoliv regulovaný trh samozřejmě vytváří nové motivace pro ty své hráče, čili tohle je určitě důležitý jaksi princip a řekl bych i zásadní nevýhoda té regulace, že prostě ty inteligentní subjekty hledají cesty, jak se tomu nejlépe přizpůsobit a je to potřeba mít i vždycky na mysli, když zvažuji, že něco začnu regulovat, tak prostě abych nespůsobil větší problém. Myslím si já obecně, že prostě jaksi nějaký trh s, řekl bych možná ex post sanací nebo příspěvkem by určitě byl za mě jednodušší a snáze obsluhovatelný, než to, k čemu se schyluje tady na té koncové zakepované ceně. A bylo to jedno z rizik, jakoby úprava nebo ad hoc úprava strategie, na kterou jsme upozorňovali, že samozřejmě můžou to být střelci. Měli jsme je tady v minulosti, kteří aktivně prostě své pozice rozpouští, když budou ceny, nebo když jsou nyní ceny vysoké a jak si budou spekulovat na to, že stát uhradí pak jakoukoliv variabilní cenu, která do budoucna třeba bude i nižší. To je asi jeden pohled. Druhý pohled ještě bych tam viděl v tom, že jestliže zavedu nějakou regulaci a pokud by tam že nastavila nějaký benchmark, bavíme se tady o nějaké indikativní ceně, co regulátor chce zveřejňovat, tak samozřejmě to může vést k tomu, že se zblíží ty zajišťovací strategie i těch dodavatelů mezi sebou, a což může vést vlastně k snížení míry konkurence a variability produktů na tom trhu a taky to určitě ten zákazník pocítí následně. Ale chápu, že současnou prioritou je asi prostě zakepování té ceny, která opravdu vylítla hodně vysoko. Díky. Poslední dva dotazy. Zbyňku, ať dáme ještě šanci ze slajda. Není žádné bezpečnostně provozní riziko u zásobníků? Přeci jen jsme na historických maximech. Přeci jen jsme na historických maximech z pohledu množství a rychlosti vtláčení. Mě zajímalo, kdo to psal, to byl nějaký geolog nebo ne. Každopádně odpověď byla stejná. Není, protože my vlastně sice vtláčíme rychle,
ale vtláčíme samozřejmě podle kontraktu a každý ten náš kontrakt má nějaký vtláčecí křivky, který my ve firmě máme samozřejmě odsouhlasený všemi možnými techniky, geologii. Takže z tohohle pohledu bezpečnostně provozní riziko nehrozí, jakože by kvůli tomu něco explodovalo nebo jsme si pokazili zásobník, to ne. Jenom musíme být jako v téhle rychlosti jako opatrný, aby jsme třeba nějakým způsobem nějaký náš skladovací horizont, nechci říct poškodili, ale aby jsme prostě díky tomu nepřišli o část kapacity. Ale to my děláme, na to my máme oddělení, takže tady není potřeba se bát, že by se tím něco stalo. A poslední dotaz bude směřovat k Martinovi, protože zastupuje hostitelskou firmu letošní podzimní plynárenské konference, za což samozřejmě MND díky. Ty si ve své prezentaci ukazoval, že od roku 2025 by se Evropě mělo v oblasti plynárenství dýchat významně lépe. Co budou ty 1-2 nejdůležitější body od teďka do roku 2025 podle tvýho pohledu? No určitě je to dotáhnout LNG terminály v Německu. To je alfa omega. Pro příští rok snížení spotřeby. A v podstatě se zopakuju to, co jsem říkal na konci své prezentace. Potřebujeme významným způsobem zapracovat na akumulacích, na přetransformování a musíme revidovat strategické cíle. Jestli ten výhled v 10-15 letech zůstane tak, jak je. A myslím, že na EGU kolegové z ČEPSu ukazovali velmi krásnou prezentaci, jak by dopadla bilance v Německu, když by veškeré plány s obnovitelnými zdroji, tak jak jsou dneska nadraftovány, se staly realitou, že fakticky by nebylo možné tu síť uregulovat. Takže opravdu se třeba zamyslet nad tím celým komplexem, nejenom na plyn, na elektřinu, ale na celý komplex. Jestli opravdu ta cesta, tak jak je vydlážděná, jestli je správná, nebo na konci nás čeká nějaký větší problém, než máme dneska. Okay. Fajn. A já jsem se nakonec nepřipravil žádný summary, že si myslím, že bych letos přece jenom, kdyby i příští rok někoho napadlo to zase sestříhat, tak aby to nebylo tak vtipné, jako to bylo letos. A já bych zaprvé poděkoval za prezentace. Doufám, že si lidé nebo kolegové v publiku našli odpovědi na některé ze svých otázek, že samozřejmě, tak jsem říkal v úvodu, téma je naprosto extrémně složité, komplikované a nikdo neví, co bude zítra. Situace je před náma. Dlouhá zima, pevně doufáme, že ji přežijeme a že pokud dostaneme šanci se tady příští rok zase potkat, ať už virtuálně nebo fyzicky, takže budeme bilancovat obdobně, jako jsme bilancovali zimu 21-22, že jsme ji přežili a že to na konci všechno dobře dopadlo a jediný zákazník nebyl na dodávce krácen. Bude to šichta letos určitě. Díky moc, že jste přijali pozvání a budeme se těšit, nebo já osobně se budu těšit na někdy příště na další obdobné diskuze. Všem ostatním díky moc, hezké odpoledne a nezapomeňte se příště zítra v 9 hodin opět připojit na druhý den podzimní plynárenské konference. Naschledanou.